Tak, Petře, ahoj, jseš Ahoj, v rozhovoru. ahoj. Už to Vítám jede, tě. jo. Dobře. Už to jede, jo, jsme tam. Ty asi vidíš ten chat, jsi tam nechal otevřený, vidíš někde u toho, Jo, jak mám vidíš tady obraz, před takže sebou. když budou lidi něco psát, tak můžem se jim prostě věnovat a uslyšíš to. A, nebo teda oni jako uvidíš to a budeš jim moc odpovídat přímo, takže lidi klidně se ptejte, i přímo tady na Petra. Já jsem dole sestříhal, tak naskládal za sebou tak chronologicky nějak jako průřez tvojí tvorbou od začátku do konce, že to nám to tam bude připomínat v tom. Není to jakoby Petrův showreel, abyste lidi jenom věděli, je to spíš můj takový sestřih, prostě jak jsem to sebral z YouTube. A já bych chtěl začít, Petře, tím, že jako klasicky, jak si vlastně se, jak tě to vůbec napadlo, jak si vůbec začal s tím, že, protože já když ti představím, tak jsi YouTuber, který vlastně z mýho pohledu má tu tvorbu vlastně z většiny založenou, nebo prakticky jako hlavní části té tvorby jsou VFX filmečky, nebo postprodukční věcičky, takovýhle. A což mně přijde zvlášť v Česku, takový netradiční obsah, moc to lidí nedělá. Dneska možná lidi znají Michala Orsavu, ale to považuji za trošku jakoby jinou věc, než co děláš ty. A ať už ty tvoje vajny, nebo prostě vlastně všechny ty věci mají v sobě nějakou kamerovou nebo postprodukční filmařskou záležitost, tak jak tě tohle napadlo, jak ses tomu dostal a kde, jako, proč se to začal v tom roce 2010 jakoby dělat vlastně? To ani nevím, kdy jsem pravdě začal, vím, že jsem už se o tohle to zajímal dřív. Jako my jsme začali točit, když mi třeba bylo 14 let, někdy 2004 už. Ještě na kamarádovou kameru, která byla na VHSky, že jo, dřív. Akorát jsme pak měli problém ty videa dostat do kompu, prostě u nás na vesnici jsme přišli do Elektra s tím, že chceme z VHSka to dostat do počítače a ty nevěděli, co po nich chceme vůbec. A to byly vyloženě VHSky, nebo to byly mini DV kazety? Ještě VHSky, jo? To byly ještě VHSky, takže jsme stříhali jako náš první filmek. Jsme stříhali tím, že jsme měli připojenou kameru do VHSky a prostě to nahrávali na kazetu normální. Jo. To bylo hrozný, jako. Ono i ten film byl hrozný, to byl nějaký Matrix, kde jsme běhali po panelácích a bylo fakt hrozný. No a já už ani nevím, jako jak mě vždycky bavily filmy a chtěl jsem něco dělat kolem filmů. A ty jsi studoval co? Já jsem studoval grafika pro média. A to byla střední škola? To byla střední škola, no. Protože normálně ty lidi, když jako na té střední nějaký, jako dejme tomu umělecký nebo něco takového, stáří s tím zaměřením, tak oni pak jdou na někam na výšku, že jo? A logicky s tím, co tebe zajímalo, bych čekal, že bys zkusil jít na nějakou famu nebo prostě na něco takového. To tě nelákalo vůbec? Jako já jsem počítal s tím, že na výšku nepůjdu, mě se nechtělo do školy prostě, já jsem línej na tohle. A říkal jsem si, jako, že to, co budu potřebovat se naučím na internetu. A jako dneska, jestli chce někdo naučit to VFX, tak mu stačí prostě přístup na YouTube, kdy přijde na ty základy, tam je všechno. Jo, ale chápeš, že na té škole, v jako tom, já to chápu, no. Že ty lidský vazby a to, jak tě posouvají ty ostatní lidi, že to má taky svůj. Ale jasně, no. Já znám, i tady bylo už spoustu hostů, že jo, který taky si tou školou neprošlo a jeli praxí, jo, nebo tak, jak to říkáš ty. No a jak tě napadlo to dělat, jako tu tvorbu? Jak to říct vlastně? Takže ty, když jste dělali ten Matrix film třeba, tak tam už bylo taky nějaký triky? Nebo to ne, bylo ne, bez ne, triky? Ne, to ani nešlo, jasně. Víš co, to no. Prostě byla, to ani nevyšlo nikdy, protože mě to docela mrzí, já vím, že jsme měli část a potom druhou půlku, já bych to chtěl vidět, jako já vím, že to je hrozný, jo. Ale tu druhou půlku pak nějak přetočili nám, takže jsme z toho nic neměli nakonec. Já ani nejak jsem se dostal k těm efektům, já si pamatuju, když jsem dostal takový první kameru od našich, my koupili k Vánocům, když mi bylo nějak 16. A to byla jedna z těch prvních, co už měli harddisky, jo. Že už to prostě nemělo ty kazety. Ale ta kvalita byla prostě 800x600 v té době ještě. Stalo to nějakých 30 tisíc ta kamera, 800x600, 100 giga harddiska. Jo. No a to bylo, poprvé jsem na tom zkoušel, že jsem si ještě v Movie Makeru, jsem si típal prostě snímky, ty jsem tahal do Photoshopu a to jsem překresloval prostě ručně si tam nějaký světelný meč. Vypadalo to hrozně. A výstřely jsem si takhle dělal, to snad někde mám ještě na YouTube, ale vůbec nevím, kde to je, tyjo. Vím, že jsem o tom dělal taky video.
Já jsem našel jako vlastně tvý nejstarší videa na kanálu, tak je takový CGI prostě vrtulníku. Rotuje to tam taky dole pod tebou. Potom Jo. tam je laserový meč jeden, jenom takový jeden záběr. Tak Jo. možná je to už něco pozdějšího, ale je to vlastně asi formátově to samý. Jo, ale vypadá to tak 10x líp než tamto. Jo, tak Si to je prostě škoda, že to nemáš. představ červenou čáru ve Photoshopu, která je místo meče. Jo. A já jsem taky dělal svoje animace jako frame by frame ve Photoshopu ve vrstvách normálně. Jo, to jsem taky dělal stick figurky prostě, no. Takovou blbost, to si pamatuju ještě na praxi, že jsem to zkoušel tady tu věc. Hele, takže tam se asi nedobereme k tomu, prostě nějak jak to říct, asi k těm věcem, co, já si Hele, totiž... jako já si myslím, ono to začalo, když jsem se začal zajímat o grafiku přímo, takže jsem na základce dělal fotomontáže našich učitelů, prostě jako třeba ředitele jako Hellboye a takový hovadiny a všem se to jako líbilo a prostě mě to bavilo. A pak jsem se zajímal i o tu grafiku a z té grafiky to přišlo jakoby k tomu natáčení prostě. Takhle jakoby 2D grafika mě vůbec už nezajímá, nebaví a vím, že v ní nemám už přehled. Kdyby po mně chtěl někdo teď plagát nějaký hezký, tak to neudělám prostě. Jak to člověk dlouho nedělá, tak Tak v jsou zachodní, jo. Aftrek by se udělalo. No jako já v tom Photoshopu, jak vím, proč ho používám ještě dost, ale už nemám prostě, nemám na to udělat něco, co fakt bude vypadat hezky a nebude to na video. No. Tak je to jiná disciplína určitě. Já si takovým představit, že když prostě v nějakém věku děláte s partou kámošů prostě si filmečky, tak určitě tam, a to je vidět i z té tvorby do dneška, že jo, jako jedna z, my jsme to taky dělali, prostě první věc, co jsme tam vždycky chtěli mít, tak byly nějaký zbraně, výbuchy, střílení. Jasný, A když tohle chceš jako někde jako v nějakém věku v českých podmínkách třeba dělat, tak prostě ti nezbyde nic jiného, než to nějakým způsobem posprodukovat. A možná to byl i nějaký, víš, jako ta potřeba toho mít tam ty efekty, které jste nebyli schopni natočit v realitě, tě nejspíš dovedla jako k tomu se tomu věnovat jako víc a víc a prostě si s tím hrát. No, si umím představit, že to může takhle fungovat. Jako určitě na tom něco je, no. Protože já jsem se ten efekt učil vždycky, až když jsem ho potřeboval, no. To byl ten začátek, jako ze začátku si každý dělá ty testy, že jo, prostě testuje ty krátký, aby aspoň věděl ten základ. A potom prostě vím, že jsem řešil ty efekty, až když byly potřeba. Teď si nedokážu vybavit přesně co třeba, ale vím, že to tak bylo, no. Jo. Jinak já tady jenom odpovím do chatu, tam Kironet se ptal, jestli to je záznam nebo to, není to záznam, je to živě samozřejmě, Kironete, ty trolíš, že? Hele, a ty postprodukční věci zaberou prostě hrozně času, že? Takže ta kadence toho, jak ty můžeš vydávat ty videa, pokud je chceš mít založené ty postprodukci, jako nemůže to být každodenní vlogy nebo něco takového. Přijde mi, že v určitý době, když začal frčet ten Vine, tak jsi vlastně tímhle vytvořil určitý typ kontentu, který, i když i ty postprodukuješ, nebo jsou tam určitý triky, kamerové hříčky nebo něco, že ono to taky asi není jako práce na 5 minut. Ten, víš, jako mě zajímá prostě, kdy se stal nějaký zlom v rámci odběratelů? Kdy, jakoby, umím si představit, že jste, jak vzniknul YouTube, tak z těch VHS jste to začal dávat na YouTube, mělo to nějakou sledovanost, nevím jak velikou, předpokládám, že nějakou malou, a pak se to někdy mohlo zlomit, ne? Nebo to narůstalo celou dobu nějak plynule? Ale jako první rok, co jsem točil, já si pamatuju, jako já jsem přestěhoval do Liberce na školu a to jsem měl po maturitní, jakože jsem nešel nikam dál. A kam jsem stejně nechodil a dělal jsem hovno. Ale točili jsme, prostě začali jsme točit a trvalo to asi rok a půl, než jsme měli první 1000 odběratelů jako na tom kanále. To fakt nebylo sledování, to 1000 shlídnutí na videu bylo hodně tady. To YouTubeko začalo, ono vlastně, když jsem byl na střední nějak v 15, tak začalo YouTubeko. A já jsem si úplně říkal, hej, to je super, tam prostě si člověk může dát ty svoje, ty lidi to uvidějí, víš co, my jsme to dřív vypalovali na DVDčka, když jsme točili nějaký hovadiny, pouštěli jsme si to s kámošema jenom. Díky bohu, že už to neexistuje, jako. Ale takhle to bylo možnost dostat to mezi ty lidi. Já si třeba pamatuju začátky Smoše, nebo Freddyho Vonga a takovýhle. A to právě třeba Freddy, to je ono. Ty mě hrozně inspiroval v těch efektech, jak začínal. Jestli znáš, jako. Ne, to je český nebo zahraniční? Ne, to je, ježi, jak oni to teď mají, Rocket Jump kanál.
To neznám vůbec. Corridor Digital, to ti nic neříká. Oni dělali jakoby prostě takový efektový videa, pak začali dělat na styl her jakoby videa taky takhle. A to je docela profláký kanál jakoby s těma videama, co mají. Hele, já jsem teď viděl shodou okolností před nedávnem od Agraela, on se koukal na nějakou animaci, kde byly jako YouTubeový kanály, jak se za nějakou dobu od minulosti do dneška předháněli v té sledovanosti. A byl tam podle mě ten Corridor Digital, který chvilkama byl mezi top 10 prostě kanálama. A to, on něco zmiňoval, že to byly CGI filmečky, takže podle mě to je tohleto. A já to neznám, jo? Já se jako v tom zahraničním YouTube vůbec neorientuju. Jasný. A navíc jsem taky k tomu YouTube přišel třeba někdy jako divák, až třeba před třema, čtyřma rokama zpět, jo. Že vlastně tam mám takovou velkou díru, když jsem ani ten český YouTube vůbec neregistroval, takže to já to... Ale jasně, takže jsi měl nějaký zahraniční vlastně věci, kdy jsi viděl, že jim to funguje, že to má i sledovanost a zároveň to bylo něco, co ti bylo blízký, co jsi chtěl třeba dělat. To může být ono. No, jako teď, jak to běží dole, tak je vidět, že dřív jsme fakt jakoby točili spíš ty filmečky, teď je to málo kdy. A bych se k tomu chtěl vrátit, abych chtěl dělat zase takovýhle, teď tam běžely ty herní logiky zrovna, co jsem viděl, jak s tím BVPčkem, tak něco podobného bych rád zase dělal. Jako teď tam fakt byly takový videa, který jsou o ničem prostě, no. Ale tak to PUBG v realitě a tady ty věci, to mně přijde, že to je taky podobný jako ty... To jo, ale jakoby to PUBG bylo jednou za rok něco takového. No jasně, no tak je to náročný, že to udělat. Jednou za rok, no a ty lidi mě pak chtějí sežrat, když to mám půl roku v kompu. Což samozřejmě to nedělám celou dobu, ale zabralo to třeba měsíc času. A já si tam vždycky přidám něco, co nakonec ani nevypadá třeba nějak extra dobře, ale chci to tam mít a zabere to 3 dny navíc. To, jako to intro tam, co je s tím letadlem, tak to prostě jsem si tady animoval ty postavy přes to mix samo a trvalo to asi 2 nebo 3 dny, než to bylo tak, jak to vypadá. Já to bylo to, na co jsem se neobratně snažil ptát na začátku, víš, s tím, jako, s tou jak je to náročný, že prostě mně přijde, že to je věc, kterou prostě si jen tak někdo jako nevybere, když by si říkal, chci něco dávat na YouTube, nějaký content, si něco sdílet, tak je to vlastně ta jedna z těch nejvíc pracných cest, jo. Jasný, no, tohle jsou takový videa spíš pro radost. Než že člověk čeká, že na tom vydělá, víš co. Protože stíhat tohleto dělat měsíčně, to by... Kdyby to bylo zjednodušení, nebyly tam ty efekty, jenom pár výstřelů, tak se to dá, jako, ale... No ale kde se teda... Tam to je hodně, tak... Když to, jako... Když ten content není takhle... jak to říct, jakože to, jak ty jsi řekl, že se na tom... Jakože to nemůže dělat s tím, že bys na tom chtěl vydělat, tak kde se vzalo těch 200... nebo víc jako odběratelů, co máš teďkon prostě, tak to někde... Já třeba, co ještě bych já, kdybych na to koukal jako obsahově, tak u těch věcí je to pro mě to CGI, VFX, dejme tomu, ale plus je tam vždycky, já to teď nazvu a to se doufám neurazíš, jako trošku jako fekální humor, jo, jako z mýho pohledu, že to tam je všude tím prosáklý, přijde mi, že to je něco, co ti jako je přirozený pro tebe. A myslím si, že tohle to je stránka, která může boostovat to vlastně mainstreamový publikum, víš, jako k tomu kontentu. No jako čím větší to je fekál, tím víc to dává views. No, je taky... jako my jsme to i zkoušeli, čím větší hovadina to je, tím víc lidí se na to koukne kolikrát. My jsme udělali prostě úplně debilní video, který dalo 160 tisíc a pak nějaký stream jsme se fakt dlouho dělali a dalo to míň. Rozumím. Protože já když jsem si tady někdy v pátek stříhal ten tvůj jakoby reel, nebo prostě ten sestřih a připravoval jsem si ty věci, tak jsem to dělal na streamu. A přišli jako nějaký diváci, kteří měli na tebe jako dopředu dotazy, jo, mě tam pokládali, abych se tě zeptal, jo. A já jenom přečtu, nemusíš na ně odpovídat, jo, ale okay. To jenom odkazuje k tomu fekálnímu humoru, že prostě ty dotazy jsou, já tak budu číst, jak mě přišli, jo. Jsou hovna ve videích opravdu hovna? Proč tak často prdíš? Pak jeden divák se ptal, proč si odebral odběru jeho kanálu, ale on je tady s náma a on se tě zeptá ještě potom. Proč jsi se vysral na streamu potom, co dostal partnera, když ho tak hrozně hantil? A proč jsi zprostý, no, takovýhle věci, jo, takže to je jako určitě něco, co u tebe lidi taky jakoby vnímají prostě, no, jako, nebo že, co to charakterizuje, víš, jsem chtěl jako říct. To jako nepřišlo mi, že ty hovna na videích vypadají až tak reálně, aby to někdo považoval za reálný. A no. Ježiš, ale to byla fakt jako jedna doba, kdy jsme tam fakt měli nějaký fekály. Jo. Ty lidi to vám furt připomínají, jako, v tom videu nejsou hovna, ale aspoň je tam nějaký kamšot, takže like, víš co, takovýhle, já říkám, Ježíš Maria. Ale
ty vajny to asi hypely nejvíc, jako no, když se o tom bavíme. Ty vajny? Hmm. Potom ten YouTube se postupně rozjížděl, my jsme i točili debilní keci dvě, ty nám taky hodně to zvedli v té době, to prostě vylítlo. A já nevím, postupně prostě ty vajny, no. Ono to dávalo hrozný čísla předtím. To taky souvisí s tím, že jsi to asi vydával jako ve větší periodicitě, že jo? Ono jako to jde jednou ruku v ruce. No hlavně ono je fakt taky, že já jsem strašně zlenivěl, jak jsme dělali víc ty vajny. Protože víš co, to máš sahočku třeba natočený, pokud tam nejsou efekty, tak za 10 minut se střihaný a je to na netu, no. A to je hrozně divný, že říkáš, že jsi zlenivěl. V nějakém tvým ásku si říkal, kdy jste řešili s tátou, jako co vás sere, 10 věcí, co vás serou, tak si tam říkal, že nesnášíš maskování snímek po snímku. To je jako kdyby ty si vybereš disciplínu, kterou jako děláš, na který je to trošku jako založený, ale zároveň o sebe vnímáš jako někoho, kdo je línej? To mi vůbec nejde dohromady. Já jsem línej. Jako to vím. Ne, jako teď už nemaskuju, pokud to jde, tak tam dávám ten, jak se to jmenuje. Ten ořez, víš co, ruční, automatický, ježiš, teď mi vypadl ten název úplně. To já ti neporadím, protože já jsem zase, to se mi tady furt lidi smějou všichni. Já jsem jako taková stará škola, že já všechno jedu frame po frameu, ručně, cestuju si to prostě. Ty vole. A jako samozřejmě používám nějaký, jako taky jsem tam nějaký vestavený pluginy, co v těch afterch mám, ale já mám i takovou uchylku, že jedu jako na hodně starým setupu, víš, že mám starý aplikace, updateuju co nejméně, když mě svět donutí, jakože už fakt není zbytí. Takže já jsem zase takový, jako co si to tady... Jako kdyby jsme byli jako v rámci kulturistické terminologie, a to vím, že s tím má zkušenost, tak to chci zmínit, tak je to jako, že jedu ty těžké váhy, víš, jako ty železa, tak, žádný jako, jedu nohy, jo, leg day, prostě všechno. No. A k tomu takhle oslým úzkem na to skočím, protože vedle tady ty tvý tvorby na tom YouTube, tak já z toho, co jsem, i tě, ještě než jsem vůbec začal dělat tady ty rozhovory, co tady děláme, jo? Tak já jsem měl takový dynamický období, kdy na tom YouTube sleduju určitou skupinu věcí a snažím se jako přijít na to, jak to funguje tou mechanikou, jo, na tom YouTube, co se týče diváků a vůbec všeho, ty komunity a tak. A v jednu dobu jsem si sjížděl všechny jako tady ty fitness jako český kanály, jo. A to mě vlastně přivedlo k tomu, dojel jsem to jakoby někam ke Svagliftu, k těmhle věcem, a tam se vlastně objevoval ty za kamerou, jestli to chápu správně. To je vlastně pro tebe, to je práce, ne? Nebo to už nejsou tvoje filmečky nějaký, a tohle jsou nějaký pracovní spolupráce. A já se chci trošku dostat k tomu, co tě jakoby živí, víš? Protože nepředpokládám, že žiješ jenom z YouTube prostě, jo, nebo tak. Ale tohle jsou taky tohle je práce, no, vyloženě. Protože jako zase, jako to YouTubeko by mě uživilo, kdybych točil víc na něj. Ale jako já spíš točím, když se mi fakt chce, abych to za sebe nenutil. Když nemám náladu, tak nebudu točit a spíš si vezmu nějakou práci mimo to. Že jakoby třeba střihám i nějaký věci mimo. Když někdo chce nějaký efekt, tak dám efekty. Teď jsem dělal efekty na nějaký, že to byla nějaká aplikace na stavby, prostě jak jsme tam dělali, jak se staví most jakoby skicou. Mm-hmm. Jako vizualizace jsem... nějaký a tak. To bylo jako, tady se natočilo v údolí, prostě lidi, jak tam koukají. A já jsem tam pak dodělával od toho, od grafika jsem měl most, který jsem tam pak jako animoval, že se část po části staví. Jako nevypadalo to zase tak hezky, ale... Protože my jsme tam chtěli ještě ten finální most, jako aby nějak byl hezký, ale to prostě bylo nakreslený, takže to prostě nevypadalo. Já nevím, jestli to... Někde je ani, ale nevypadalo to zase tak hezky, no, ale zákazník byl spokojený, takže... A jak se k tobě tyhle jako zakázky jakoby dostávají? Protože umím si představit, že... známý jenom, jako... Jo. Že třeba u toho, u těch věcí pro Pavlise a tak si umím představit, že prostě děláš na YouTube, on si to všimne, že tady je šikovný kluk, co dělá efektový věci, nebo něco takového, a vlastně možná jste se znali osobně, to nevím. Já jsem si říkal, že tam to vzniklo organicky, ale umím... Chtěl jsem se tě zeptat, víš, jak, jako, protože taky někdy jsi mluvil o tom, že bys, jako, nebo mám to, je to tak, chápu to správně, že směřuješ někam k tomu, aby ta filmařina bylo to, co bys v životě normálně jakoby dělal. Jako ten YouTube, já ho beru jako jednu z adekvátních nějakých možností, kde něco jako filmařinu taky dělat, ale jestli je správně, že jako i pokukuješ po té, víš, jako po filmu vyloženě, po televizi, nebo po seriálech, po takovýhle, víš, po tvorbě tohohle typu. Jako taky by mě to zajímalo, ale nějak
nevím, jako nějak se do toho asi neženu. Neženeš se do toho. Jako kdyby byla ta možnost, tak by mi to nevadilo. Teď třeba se natáčí jeden film, kam jim asi budu dělat jakoby vizualizaci efekty, no. Druhoválečný film, kde budou chtít prostě výstřely, výbuchy, tak doufám, že to nedopadne nějak špatně, ale... Teď mám těch záběrů dost, já nevím, jestli jsi to viděl, já jsem řešil, že jsem dostal od Action VFX těch shoty, což je úplně super, prostě jsou tak hezký efekty. A s tím se to dělá samo, no. Mám to tady připravený, až se budeme třeba o tom bavit konkrétně, tak to tam ukážeme. To, protože to s tím jsou, já chci trošku jak tady probrat, jak tvoříš jakoby pipeline tvojí a vůbec jako, jak to máš z tý hlediska toho tvorby. Takže na to se dostaneme. Jo, takže to máš opravdu tak. To možná souvisí s tou leností, jak o tom mluvíš, že vlastně, jo, když to přijde, tak se to jako schop, jako, protože třeba i Fety, když mluvil o vaší zkušenosti s tím, jak se to jmenuje, kontroverzní klip. Kontroverzní. Tak on tam říkal, první věc, co říkal, v jeho nějakým, když odpovídal divákům na dotazy k tomu, tak řekl, že jako super a že si přijel pozdě a že si zapomněl jako hudební přehrávač nebo něco takového. Jo, jo, já jsem totiž, ono měl vzít Pavlis, ten na to zapomněl, protože mu to měla připomenout přítelkyně, já jsem mu to nepřipomínal, takže za to můžu já. Ale potom přišel Dominik Zitka, nevím, jestli znáš Dominika. No, to nevadí, ten taky jakoby dělá vizualizaci a kameramana z Prahy právě. A tak ten nám jakoby dodes ten svůj reprák, který zase nebyl tak potřeba, no. Ale tyjo, ona byla zrovna fakt zácpa v té Praze, ještě jsme tam dobíhali nějakých 800 metrů s tou technikou a měli jsme v tom divadle nějakou hodinu na toto natočit, no. Že to bylo fakt hrozně narychlo ten klip, tyjo. Ale jako na ten čas dopad docela dobře, i když on to jakoby takhle přesně chtěl, on to nechtěl nějak složitý, on to chtěl co nejjednodušší, aby to nebylo prostě jak... Hele, mně se to moc líbí, jo. Mně to přijde prostě, že to je úplně akurátní. Líbí se mi i to, co on vysvětloval právě s tím, že nechtěl, aby... že mít tam nějaký prostě holky, auťáky, zlata, píčoviny tohohle typu. Jo, to... A vlastně mi ten setup tak, jak byl, přijde úplně v pohodě. A vlastně je to čistý tam, takže za mě je to určitě fajn. Jako na ten čas se mi to taky líbí, no. Prostě to nezabralo tolik a něco jsme vzali Ronina, sedm mesků, udělali dvakrát nájezd s Roninem, pak jsme to brali z ruky, třikrát a asi šestkrát jsme ho měli natočenýho, jak zpívá. Šestkrát, myslím, že maximálně, no. A pak jsem si ještě všimnul, já jsem se ptal na to, víš, jestli máš ty ambice jako překročit tu hranici toho YouTube někam jakoby k tomu, já to nechci říkat blbě, jo, ale jakoby do té profesionální oblasti, ale říkám to trošku v uvozovkách, tak protože jsem viděl, že jsi třeba zúčastnil 48 hodin projektu, což je takový filmařská soutěž, taková poloamatérská, můžou se tam potkávat profi týmy i s úplnýma amatérama. A je to, že jo, za těch 48 hodin na zadání udělat filmeček, natočit ho a odezdat ho. Jo, no. Tak to mně přijde, že jsou takový jako, víš, tady z těch střípků, nebo i občas někdy, když něco si zmínil, tak jsem tam měl pocit, že by se s tomu právě nebránil, ale chtěl jsem si ujasnit, jak moc za tím jdeš, nebo jak je to pro tebe důležitý, nebo není a tak. No. To je těžký, protože já sám nevím. 48 hodin, co jsme zkoušeli, tak jsme to jako fakt dělali, že jsme si to psali všechno až potom, co nám vybrali. To jsme pak zjistili, že spousta těch profesionálů dělá, že už má předpřipravený ty scénáře na to. A my jsme to prostě, že jako stihli jsme to fakt, že to tam ves asi, že dojel 20 minut před uzávěrkou s tím filmem do Prahy. A nedopadlo to ani moc dobře, bylo to takový... Nebyl to dobrý ten film, prostě nebyl dobrý. Prostě mi se nelíbilo ten výsledek, když na to teď koukám. Hele, já jsem si sám prošel taky něčím podobným ve Varech, na Fresh Film Festu třeba nebo tak. A udělal jsem vlastně to, co ty říkáš, že já jsem věděl, kde to budem natáčet, jo. Ty lokace jsem měl daný, to bylo tam, kde se odehrává prostě festival filmovej. A nikdy jsem tam nebyl. A věděl jsem jakože, takže jsem si měl představit, ale že to jsou nějaký asi místnosti. Bylo mi jasný, že tam budou toalety, takže jednu scénu jsem si jako v hlavě už připravil na záchodovou scénu, protože to jsem si říkal, ty tam budou určitě, to je jako jistý. A, to musí být záchodová scéna. No a vlastně jsem měl připravený jakoby nějakou kostru určitý pointy a bylo mi úplně jedno, co mi jde za zadání, protože jsem to na to jako kdyby potom nalepil, víš, což je trošku podvod samozřejmě, no. Že si to zjednoduší, že už to máš trošku vystavenou kostru.
A pak vlastně přijde téma, ty ho na to jenom jako nalepíš velice jednoduše. No. Takže to jsem trošku podváděl, zašvédoval jsem to. Hele, a ty ještě jako, než přejdem k nějakým konkrétním ukázkám, že já bych chtěl už to přepnout do layoutu, kdyby jsme si ukazovali nějaké věci, tak se musím zeptat na takovou věc. Tady se děje na tom YouTube, že mění se podmínky. Já jsem to předtím pojmenoval, že máš tu tvorbu založenou trošku na tom jako nekorektním prostě, nebo dejme tomu fekálním humoru nebo tak. A to teď může být docela problém, ne? Nemáš ty problémy se strajkama nebo s takovýhle věcma, jak se vůbec na tady to tváříš, jo? A ještě promiň, než odpovíš, tak my jsme dostali host od Spacemana. Díky za hosta lidi, co jste přišli, tak probíhá tady rozhovor s Peterem Brunerem a.k.a. Evilem Benderem, určitě většina z vás znáte. Když dáte vykřičník host, tak vám vyjedou jeho linky na jeho kanály a tak, i na jeho herní kanál a tak, takže tam si dejte odběry, nebo pokud to tam nemáte. A jo, to jsem jenom chtěl zareagovat na ten host. Jasně. A promiň, Petře, ten dotaz byl, jak vnímáš tady tu změnu na tom YouTube, jestli se to dotýká nějaké tvorby a toho humoru, který máš rád? Protože já mám trošku pocit, že kdybys to neměl rád, tak to tam neděláš, i přesto, že to má ty zhlédnutí, že jo. Já myslím, že ti to musí sedět, jo, nějakým způsobem. Jo, tak jako my si děláme srandu fakt z hovadin. Nejlepší, jakoby, ono, jako to YouTube, co teď dělá, je fakt hrozný, no. Předtím to bylo prostě krásně volný, tam se nic neřešilo. Ale jako vyloženě se nebojím, že bych měl dostat strike za sprostou mluvu. Tam mi to spíš demonetizujou, já to jako ty videa stejně necenzuruju, prostě nevím, jako prostě, já vím, že mluvím jako prase prostě, ale jsou to jenom slova, jako víš co je. Ty děti se k tomu sice možná dostanou, ale já jsem tak nejsou tam jenom slova, jo, jako já můžu, jako když, já jsem třeba otec, jo, mám prostě 6letýho kluka a když bych to bral jako z toho rodičovského pohledu, tak tam jsou i věci jako ustřelená hlava v detailu, pěkně jasně, vidět, já teď myslím tu vulgaritu, jo, jako zvlášť. To... Ta krev samozřejmě, já si myslím, že to tak nebudu hrotit, když je to jako scéna. Jo. Než kdyby jsme se tam prostě mlátili do krve, jako bych není to vlastně rád. Vlog, že jo, je to, vždycky jsou to přesně, přiznané inscenace, přesně. Takže... Že jako... Já myslím, že jsem tohle i řešil, jako že se to tak nehrotí, pokud to není vlog, kde tam jakoby někoho chceš šikanovat, nadávat mu prostě, jako kdybych tam jako mlátil na ksich, tak asi to tam neprojde. Vím, že těm klučinům, jak oni se jmenovali, Went Wrong, to byli mladí kluci, a ty točili prostě něco jako raka, krvavý bitky, víš co, řezali se tam ruce, bylo to jako sketchový, ale YouTube jim prostě zabanoval ten kanál za to. Já myslím, že tam byl faktor hlavní to, že byli tak mladý prostě, no. Já se snažím tam tu krev necpat nějak extrémně moc, jako i v tom PUBG, OK, ty hlavy tam lítají, no. I v tom Jose Cooking, co jsme točili, to jestli jsi viděl, tak tam jsem vyloženě udělal díry do té hlavy prostě jim. To tady mám někde, no. To tam někde. A to se právě řešilo, když to běželo v tom kině, no, tam jsem musel mít cenzurovanou verzi. A i ty rodiče, jakoby to tam řešili, že to je moc na ty děcka, některé věci. Ale nebylo to jenom kvůli mně, myslím, že Kerry se tam podřezávala ruce, takže to taky jako řešili, že to je moc. A říkám, jako víš co, to je ale náš styl, jako, tak to nějak, já nevím, jak to udělat prostě. Cenzurujem ty nadávky, tu krev taky, ale ten styl prostě toho humoru, abych to zase neměnil kvůli tomu, abych tam točil něco, co by muselo být vložené korektní, mě štvalo, no. Jako teď to YouTubeko, zatím to u mě tolik neřeší, a jediný strike, co jsem měl, že jsem dostal za asi 4 roky starý video s tím, že jsem tam měl odkaz na to, kde se dají stahovat videa z YouTube, protože to byla nějaká soutěž. A tak jsem to dostal za to, že jsem měl odkaz na stahování prostě videí z YouTube. Za nic jiného jsem neměl, no. Jako nějaký videa jsem odmazával, který jsem měl od 18 pro jistotu. Třeba video, kde jsme četli nějakou fanfikci, co nás byla napsaná. A ono to bylo udělané, že jsme to jako i přetáčeli, já jsem to čet a přetáčeli jsme to a bylo to až moc sexuální prostě, kámoš tady byl převlíklej za holku, namakeupovaný s fousama, no. Tak to jsem radši smazal, ještě pár videí jsem smazal, kde jsme řešili jako fakt nějaký prasárny ze života a takovýhle, kde to bylo fakt sprostý, tak to jsem dával pryč radši. Ale i nějaký vajny jsem promazával, no, to si pamatuju. To okay. Fakt bylo už jako přehnaný. Ale jako jinak mám asi 40, možná 4 stránky videí mám bez monetizace, no, na tomhle. Plus jsem ještě promazával herní videa. Se 90% herních videí jsem smazal.
protože jsem nevěděl, co jsme tam říkali a nechtěl bych, aby... Rozumím. Aby tam padlo nějaký špatný slovo. Na N. Všichni, no jasný. Což kamarád říká dost často, takže to jsem radši odmazal, protože jako nebudu projíždět zase ty stovky hodin herních videí, jenom bych zkontroloval, když na to stejně skoro nikdo nekoukal, no. Hele Petře, já se omlouvám. Já musím asi, já zkusím vypnout to video, co ti posílám přes Skype ode mě. Že mě uvidíš i taky ve zpoždění, protože lidi píšou, že se to trošku seká. Já jo, u sebe vidím, že CPU mi běží na trošku víc, ale já ho uvidíme, jo, tak to vypínám. Ale pro diváky se nic nemění. A uvidíme, jestli se to tím změní. Podle mě ne, ale tak uvidíme. Hele, a mám poslední otázku takovou. A to já asi přepnu do toho rozhovoru layoutu a položím ti v rozhovoru layoutu a pak se když tak probereme nějakýma konkrétníma věcma, jo. Mm-hmm. Takže přepínám. Tak. A ta otázka, která je trošku nepříjemná, jo. Nejdřív se ti zeptám. Ty máš ponětí, co je tvoje jakoby divácká, jak to říct, jakoby věkový složení tvých diváků? Koukáš na tady ty statistiky a tak? Jako koukám na to, ale nemůžu to vědět přesně, že jo? Každý si dá od 18 účet, aby se mohl dívat na všechno. Jo, jasně. Ale v tom průměru vím, že třeba 30% snad je 24 až 30. Mhm, takže nejsou to děti. Jako asi tam taky budou děti z větší části, ale nedokážu to posoudit. A z těch komentářů a z nějaký jako v ozovkách komunity, protože já se chci zeptat na to otvírání těch caseů, jo. Protože jakoby, když bych neřešil ten fekální humor, který mně vlastně přijde, že to je prostě jako určitá forma a hotovo. Prostě a je jasný, že ty, víš co, to je, já souhlasím s tím, co jsi říkal. Není to nic extra, prostě je to... Podle mě to není tak jako špatný, ale ty casey u nich mám jako takový, že jsem si říkal, jako jak k tomuhle se postavit, protože já to beru jako gambling a ve chvíli, když bys měl tu dětskou část toho publika, tak by mě to, hele, dneska prostě lidi už nemají jako komu co na tom YouTube vyčítat, jak vymazali Mikey Pána a všechny tady ty vyložené špíny. To je dobře, ty vole, no, no jasně, no, ale tak teď to postihlo jako Taryho, že jo, tak má svoje vroubky nebo tak, ale ono jako až zmizí Tary. Jako Tary dostává až moc velký rekty za to, co udělal, podle mě, nevím, jako no, hele, já tomuhle trošku směřuju, víš, že jako ono za chvilku, až se vybijou i tady ty, jako kdyby, co ti teď třeba přijdou, že už jsme na ně moc přísní, no, tak jasný. Možná přijdou ale na řadu lidi. Psali i ně, asi nějaký dítě mi tam psalo, jako že bych měl dostat strike za tu krev u toho PUBG videa. Mm-hmm. Jakože já se bojím, že za chvíli budou řešit všechno a nevím, co tam budem dělat. Asi tam budem sedět před bílou zdí a jenom povídat pohádky, tyjo. Já tady mezi náma pouštím to rozbalování těch caseů, jo. A jenom je pěkný, prostě to je vlastně placená spolupráce s těma stránkama a ty to nepovažuješ v tom gamblingu aspektu, nebo jaký k tomu máš jenom vztah? Nemusíme je se jako, tom je pitvat. To gamble prostě, je to skrytý gamble tohle, no. A to jako nic jiného není, víš co, prostě jsou tam sice skiny, ale ty lidi stejně tam gamblej, no. A máš to prostě jako součást té monetizace takhle, toho, Já, sorry, ne, nepověz to. Ne, jenom mě zajímalo, jestli to je, protože jako ty vlastně i asi hraješ, ne? Trošku gamblíš taky, nebo jak to je s tebou? Hele, já jsem dřív streamoval často, já jsem streamoval denně. Bylo v té době, když jsem dělal ty viny, protože já jsem měl partnerství ze zahraničí, kde jsem měl prostě stejný peníze za ty viny, nebo ještě lepší než teď, když mám český partnerství za 10-minutový videa. Takže to hrozně vydělávalo ty viny. A potom mi to zrušili, takže jsem musel začít točit i normální videa. Mm-hmm. No a prostě, já jsem streamoval v té době a otvíral jsem ty bedny tady ty přímo ve hře. Jasně. Takže jsem tam jako prostě, hráč, jsem pak zjistil, že jsem třeba za rok tam nechal přes 100 000 na tomhletom, jo. Možná ještě dřív, prostě protože jsem tam hodil si 20 babek, že si vezmu klíče, otevřu bedny. A prostě jsem otvíral furt bedny, otvíral jak magor, mě to prostě jako bavilo. Jako by ten, prostě jsem tomu celkem propadl, dejme tomu, nebo jsem to prostě otvíral, protože ty lidi to taky chtěli vidět. No a potom vlastně začaly vznikat tyhle ty stránky. A to my jsme hráli přímo ruletu ruskou na streamech. Že nám ten majitel dal třeba 900 euro na hraní, aby jsme to streamovali. A my jsme to takhle hráli, s Agrelem jsme to i takhle hráli, ještě pár lidí to takhle mělo. A to pak přestalo, protože Valve jako jim to zatrhlo tohleto, oni to pak stejně jako obešli. Myslím, že to obešli tím stylem, že jsou udělali tyhle ty stránky, jakože si to kupuješ. No jasně. Či já jsem mu psal jako, že to je gamble a on ten
ty týpci, co jsem to s nima řešil, tak oni jako to není gamble, to je jako prostě shop, to je e-shop, víš co? Říkám, no jasný, e-shop, jak. Ale jako já to těm lidem netajím u těch videí. Já to tam prostě jim řeknu, že jako dřív jsem říkal, první video si pátu nebo druhý, že jsem říkal, jako, že se to vyplatí víc, než si to kupovat v té hře přímo. Čemuž jako věřím i teď, protože tam je šance, že ti něco padne dobrýho, není moc velká, no. Ale je to prostě gamble, no, a lidi by to neměli vůbec hrát. Ale ty, co nám to zadávají, neumějí česky, takže si to můžem říkat, co chcem. OK, já jsem chtěl to jenom, protože víš co, je to určitý téma. A jak jsem říkal předtím, ono až vyštípou Taryho, tak třeba přijdou na lidi, co dělají gamble a tady ty věci, tak... Ne, myslím, že tohle nepojede, jako já tohle to fakt nechci dělat, tyjo. Jako, já to dělám jenom kvůli tomu, kolik za to platí prostě, protože když nemám peníze, tak to udělám rád. Teď už to ani stejně ty lidi nechtějí pořádně, takže já jsem rád, že to nemusím točit, ani že to netočím, protože mě to pak už... My jsme se snažili to vždycky nějak oživit, že jsme tam měli challenge, víš co, že kdo vytočí víc a takovýhle. Mě to pak vyloženě fakt tak nebavilo, že jsem si k tomu jenom set a udělal ten ask aspoň, anebo jsem prostě řekl, že teď jenom budu točit bedny za prachy. Jako fakt... Není to content, který bych chtěl dělat a to asi nikdo nechce dělat. OK. Jo, já myslím, že je dobrý to tady takhle říct, prostě víš, že jako je to prostě taková věc. Co bych chtěl ještě říct teda, co mám tady napsaných poznámkách, tak to jsem se nepedal tady k tomu, víš, abych to jako vyvážil, abych s tebe tady nedělal nějakého propagátora gamblu a tak. Tak viděl jsem tvoje video z té vlastně reakce tvojí po té bouračce, co jste měli, když jste se vraceli z nějakého toho kempu nebo odkuď. To si lidi, když tak najděte a pustíte si to u Bendra na kanálu, má to sice 30 minut zhruba, nebo tak. Fakt to má tolik, jo. No, 20 ježiš, určitě, 20 určitě. Já ještě to nepamatuju ani pořádně, co jsem tam říkal. Víš, ale máš tam jako takovou část, kdy mluvíš o poutání se v autě, o tady těch věcech a přišlo mi to fakt prostě super, jo. Jakože, že prostě o tom tam mluvíš, jako já jsem si vlastně v tu chvíli jsem si říkal, tak aspoň tady těm dětskám si něco jako řekl důležitýho. A můžeš jít gamblit. Ale ať si klidně zagamblej jako o peníze, ale o ten život je to trošku něco jiného. Mluvíš tam i o tvých zkušenostech, víš, o kamarádech, co něco nebo někdo známej a tak prostě, jak lidi jezdí a tohleto. A že jste se připoutali, nebo tvoje přítelkyně se připoutala vlastně na benzince předtím, že jo, než se stala ta nehoda těsně a tak. A že kdybyste nebyli připoutaní, tak by to zřejmě byl úplně jiný výsledek toho. Takže to jsem chtěl jako si takhle za sebe tě pochválit, no, nebo je to blbost, no, ale přišlo mi to díky, no. A pak jsem se... Včera jsme to řešili tady, tyjo, jsme chlastali a řešili jsme tu havárku. Ale pak, jsem to ještě sledoval celý, tvoje video, tak tam byly samozřejmě záběry na to auto, i potom, když je odtažený a tak. A to mně přišlo, že jsem si úplně říkal, a teď ten Bender jako sice tady jako točí, ukazuje svý jako fanoušku, nebo jak to říct, ty svý základně prostě do toho vlogu ty, to, jak to bylo, ale zároveň jsem tam trošku viděl, že si děláš takový observer toho, jak by taková věc vypadala v realitě, kdybys to potřeboval fejkovat do filmečku. Nebylo to takový, neměl jsi tam takovou tu druhou, víš, jakože se stane ta nehoda, to je špatná věc, ale zároveň vidíš, jak se všechno zdeformovalo, co se tady stalo. To může být úplně jsem to tam cítil, víš, že si děláš takový záběry pro studie svoje, no. Hele, to nevím, ale dělal jsem podobné věci do efektu, jakože... jakože do některých efektů dřív, ještě to snad ani není na YouTube, možná jedni z těch prvních, že jsem prostě používal jakoby reální... Chápu. Reální záběry do té krve. Jakoby z YouTube nebo někde prostě, co si zgrebnul z něčeho. Prostě jak máš třeba Life Leaks a takovýhle, kde... Hrozný, když to říkám teď, ale... Že prostě jsem někde třeba měl urvanou ruku a jelikož nikde pořádně dřív nebyl ten footage, víš co, teď si stáhneš footage, koupíš si na Detonations Films, Action VFX, všude. Tak dřív to nebylo, tak já prostě jsem tam našel někde roztrhaný tělo, vzal jsem z toho kus a použil jsem to prostě jako urvanou ruku, víš co. Do toho efektu. Což už nedělám hrozně dlouho, ale... Vím, že by to přišlo dost divný to používat z reálných, ty, ale... To mě nepřijde divný, to mě přijde dobrý. Já bych to dělal podobně. Já dokonce jsem i udělal jednou, dělal jsem nějakou jako uměleckou fakt, jako na vysoké škole fakt uměleckou kokotinu, takový filmeček. A potřeboval jsem tam jakoby přešití chlapa na ženskou, jo.
A tak jsem to stáhnul z netu jako takovou slideshow fotek, kde to bylo vyfocený celý, prostě celá ta operace. A mám to tam jako v takovým zrychlem, tam ti profrčí takovým jako makro, nebo takovým fakt jako detailu, že vidíš jenom jako ten rozkrok, jak se mění. A je to vlastně hrozný, jako i vizuálně, víš, že to je jako fyzicky náročný to sledovat, ale použil jsem to vlastně stejně, no. Taky jsem to zastal. Právě, jakože většina lidí se na to nekoukne, v čem z toho blbě, ty si tam pořezáváš rozmlácenýho týpka prostě, abys to viděl ve videu, no. Je to, někdy se stane z toho, jakože na to koukáš, jak se tomu říká, to je takový to, že postižení z toho povolání, jak se to jmenuje. No víš co, profesionální deformace prostě nějaká. A to mě trošku přišlo ty nehody, no, tak to jsem chtěl tak jako na odlehčenou. Hele, pojďme k nějakým, jakoby, já tady to mám jako seřezený po rocích, jak to šlo, jo. Tady je jasně ten Kobra, helikoptéra, tu tam lidi teď vidějí v tom showreelu pořád dokola. To je úplně jasný, o tom asi nemusí moc mluvit. To prostě nějaký parallax, nějaký 3Dčko. Tohle možná mě jenom navádí na to, ty mimo to, že děláš ty afterovské věci, videa, kompozice a nějaký tady ty retuše nebo prostě přidávání krve, výstřelů, tak i si teda hraješ 3Dčkem. Hele, ale jenom v rámci elementu 3 elementu, no. Aha, takže není to tak, že bys měl nějaký 3D soft, ve kterým si něco zkoušíš. Jenom zůstáváš ale těch afterech. Hodně zpátky vím, že jsem si zkoušel prostě nějaký věci dělat v Blenderu. Teď jako nepamatuju si vždycky základy, ptám se kamaráda, co v tom dělal, ale maximálně využívám ten Blender, když třeba deformuju něco, nebo potřebuji ten model upravit, abych mohl roztočit kola toho auta, jako třeba ty auta v tom PUBG, a to je snad všechno, no. Nebo jako nevyužívám ho úplně minimálně na úpravu, nebo když potřebuju prostě sekvenci, udělat sekvenci animace do něčeho, tak jinak ho fakt neužívám, ten Blender. Modelovat pořádně neumím, nebo jako už je to takový, už je to tím směrem, že bych se musel učit to 3Dčko. A to vyloženě jakoby se mi nechce do toho tolik, nebo vím, že by to sežralo hodně času, jako nevím, možná se k tomu zase dostanu jednou, ale na to, co dělám, mi stačí ten element většinou, no. Máme hodně podobný, že já jsem taky nikdy nepřešel do toho 3Dčka, zůstal jsem jenom v Afterech. Já v podstatě i v Afterech stříhám, jo, což je samozřejmě debilita. To je hardcore, to je hardcore, jak si ví. To jsem dřív taky dělal a ne. Normálně jedeš jako, že máš premiéru a aftery, tady to a Photoshop. Už to taky dělám, že si vyrenderuju z premiéry tu sekvenci bez efektu, protože už vím, jak to, kde to asi jak bude dlouhý, víš co, když tak se pak odřízne. A takový hrubáč prostě hodím do toho a pak tam dodělám zvuk a efekty prostě dělám po hrubém střihu, no. A jak jsou pro tebe důležitý, protože já třeba mám, já hodně jako rád, víc než ty postprodukční věci, používám jako vlastně jako praktický efekty, jo. No, jako cokoliv, co jde na scéně, lepší, tak se snažím to jakoby udělat. Jak s tímhletím ty jako nakládáš? Že mně přijde třeba často i u nějakých výstřelů nebo věcí, že by se to přece dalo točit, ne? Víš? Nebo nedalo? Jako dalo. Já bych nejradši dělal praktický. Já mám radši praktický efekt, vždycky to vypadá líp. Praktický průstřely vypadají stokrát líp než digitální. Ale jako víš co, nemůžeme si zastavit běhat všude s plynovkama, kde chceme. V nějakých videích to máme, v nějakých videích jsme používali plynové pistole. S tím, že jsme tam nějaký výstřely dodělali, když nám třeba samopal se zasek, tak jsme tam dodělávali asi 3-4 výstřely do střihu. A prostě vypadá to líp ty praktický, no. Minimálně to aspoň spojit, ale vždycky, když něco točíme, tak na to zapomenu úplně, že třeba bych ten průstřel, víš co, na těle udělal už prakticky a dal tam spíš masku, že ta maska se pak dá pryč a je tam vidět ten průstřel, no, ale vždycky na to zapomenem, nebo zase nechcem ničit ty hadry, co máme, no. No jasně. Nebo spíš na to zapomenu, no. Teď i v tom PUBG jsem si říkal, já jsem tam pak v jednom záběru má na hlavě krev dodělanou na čele. A říkám si, proč se mu tam tu krev nemá, když jsme ji měli sebou, ty vole. Protože ono to tam nemělo být, ale napadlo mě to při editu, že by to bylo funny to tam dodat, protože to je debilní. A tak to se stává, že jo, to je asi jako normální, když to. Tam jde spíš o ty věci, které právě si mohl mít předpřipravený, věděl si, že tam stejně budou. Já myslím, že takový jako nějaký detailní věci, víš, jsou vždycky lepší udělat určitě v tom to prosakování krve kůží a takovýhle věci. Ale zase bys na to potřeboval mít jako člověka, který to
víš co, ne, není kečup jako kečup, jak se říká, no. No jasný, tyjo, ale my jsme dělali krev už snad ze všeho, jako i zmrzlinu jsme tam cpali jednou. Ale moje nejlepší krev, co se mi jako, co mě přišla úplně nejlepší, ale bylo to do černobílého filmečku, jo, ale přišlo mi to jako strukturu a schnutím úplně nejlíp, tak byla jako horká čokoláda. Když jsem jí vylil a nechal jsem jí usychat, tak ona tvořila přesně tu, jako víš, vysychala hodně podobně jako něco jako je krev, prostě jako ta plazma krevní a tak. Mm. Akorát, že tím, že to bylo do černobílého, tak mi nevadila ta barva té horké čokolády, ale měla dobrou slupku prostě, nebo jak to říct, no, škraloupek. No. Jsem se takhle objednával, že z nějakého shopu pro maskérky právě krev. Byl to mám tady, to byl takový pitlík za 700 skoro. Brali jsme si tam i kníry, který vyšly na 600, ale vypadaly úplně super. Takže jsem viděl. Reální kníry jsem ještě neviděl. Bohužel jsem mi tady jeden roztrh, takže si to musím zase objednat příště. Tam ale jsem právě přemýšlel, kde to bylo? Jak se to jmenovalo ten filmeček, kde byly ty kníry? Co to bylo? Jo, teď si teď nejbavím, kde jsem měl ten knír přesně. Já jsem jako, my jsme to měli v tom Jose Cookingu a tam jsme si to malovali, protože jsme to dělali předtím, tak jsme to nechali do toho filmu, protože to prostě vypadá debilně a ty lidi to věděli, že to malujem si jenom. A teď si fakt nejbavím, v čem jsem ten knír měl, no. Hmm. Ale mám tady ještě jeden černý a jakoby prostě do tisícovky knír, který vypadá hrozně reálně. Akorát se to nedá objednat do Česka, takže jsem musel do Anglie přes sestru to brát, no. A asi nakoupím nějaký kníry, a kdy, protože mě nerostou. Ten Šenov, kde ty žiješ, a to je vlastně, ty tam jsi do dneška, bydlíš furt na stejný místě. Já bydlím v Liberci teď. V Liberci seš. Já bydlím nějakých 5 let už v Liberci minimálně. Ale ty filmečky nejsou točený v Liberci. To je prostě... Teď to tam běží ten Max Payne, tak to je v okolí Šenova. Ten se točil v Rumburku ještě na škole, právě ty grafický, kde jsme kam jsem chodil. A potom se to točí... Jako, točili jsme to u nás na chatě spoustu filmů a takhle, nebo jezdíme tady na jednu lokaci, kterou už asi nebudeme používat, protože je hrozně provařená ten Maxov. To jsem chtěl říct, že jako se z toho dneska z toho severu stal takovej jako pro určitý typ jako televizní tvorby, jako tam jezdí všichni, že jo, točit. Prostě celý tento Ústí a tady ty věci. A je to tam všechny ty lokace, takový ty vybydlený budovy a tak, tak tam to máš jako hafo. No a ty vybydlené budovy jsou tady všude, no. Hmm. To je jako, tady to je dělaný na nějakou apokalypsu prostě, aby se tu točilo. Je to k tomu, úplně to k tomu jako evokuje, no. Je to inspirativní tady tím směrem. A jinak, ještě, jak jsme se bavili o těch efektech, proč jsem to začal dělat, tak jsem si spomněl, jako, že jsme vždycky, mně přijde, že v Česku se nedělají vůbec žádný akční filmy, víš co. Tady nic není, a když už je to akčňák, jak je to spíš takový krimi pomalý. Takže jsme si říkali prostě, že bychom jednou chtěli udělat něco akčního, pořádného z Česka, no. Jakoby teď se snažíme, nebo já se snažím vymyslet nějaký scénář na nějakých 20-minutový filmek, co bychom chtěli udělat už pořádně, jako a bez fekálního humoru. A bez takového toho YouTube cringeového humoru, aby to spíš bylo situační, než... Jako normální než film trapný. Prostě. Prostě nějaký krátký filmeček, jak byl ten Kose a ten Jebal. Ale ne tak amatérsky, jak jsme to točili předtím. A mě ten zvuk tam byl příšerný. Já mám jako problém u akčních věcí z Česka. Tady u těch třeba filmečků, když je to ten Max Payne nebo když je to PUBG, tak je to formátově naprosto pro mě pochopitelný i myslím pro diváky, že prostě je to, víš co, nevnímáš to, že to je v realitě v Česku. Je to prostě nějaká realita té hry, i když je to točený v těch českých lokacích, tak chápeš, jak to vzniká a tak. Ale když je i v normálně jako běžných kinofilmech českých něco jako moc akčního, tak já mám prostě. Jako mě to nesedí, víš co, já mám nějaký známý, který žijou v LA, nebo v New Yorku, nebo tak. A tam se prostě ty věci dějou, jo, určitý typ násilí. I v těch filmech to máš taky trošku přehnaný samozřejmě, ale v nějaký míře v té lokalitě. A u nás mi to přijde, že, víš, aby tady běhal týpek jako se samopalem po ulici, to je hrozně neobvyklý, víš, to je hrozně neuvěřitelný. Je to divný, no, je to divný, takhle jako, aby to byly, to se musí nějak prostě vymyslet tak, aby to dalo smysl tomu člověku, že jo. Protože když si vezmeš, tak spoustu zahraničních filmů, se tady, co se tady točí, tak to působí dobře prostě ta akce v tom, i když se používají ty české lokace. Je, jako musí to mít opodstatnění v tom ději a pro toho diváka to musí dávat smysl. No jasný. Mně vlastně přišlo... Že tady prostě policajti budou se sypat hlava nehlava jak v Americe, no. To je jako je blbost. Mně přišlo jako vlastně z českého prostředí, co jsem viděl, a byl to teda slovenský film a to se jmenuje Love. A já nevím, jestli jsi to viděl, ale je to o nějakým klukovi a holce,
jsou to nějaký drobný drogový dealerové. A mají tam, je tam vlastně, nejsou tam samopaly, je tam myslím nějaká pistole nebo tak, a je to trošku jako akční, je to trošku jako něco jako Breaking, no to není, ale víš co myslím. Já myslím, že jsem viděl ukázku, no. A je to docela dobrý a je to uvěřitelný, že si úplně říkáš, jo, to by se klidně tady v Čechách na Slovensku mohlo odehrávat. Ale i ty věci, co jsou v těch českých jako kriminálkách, dneska jako oblíbených na české televizi a tak, jako je Rapl a tady ty věci, tak mě taky někdy přijdou, jako, že už jsou jako, víš, jako bizarní, no, trošičku. A mám hrozný problém, když je ten akčňák strašně nereálný, jako by v tomhle styl, že tam vystřílejí 10 nábojů z revolveru a takovýhle hovadiny. Jako já, když koukám na toho Maxe, tak to je taky takový... Já jsem si všiml, že z těch starších akčňáků, co jsme točili, možná i teď, pořád, tak ty přestřelky jsou takový ve stylu, že prostě někam naběhnou a vysypou to. Že tam není takový to napětí, víš co, jak se přestřelujou. Není to dobře udělaný, prostě to jsem si všiml, jakože s tímhle máme problém, no. Chybí tam určitá jako, jakoby filmová skladba, no. Jakoby i jsou tam třeba potom i věci, kdy já třeba vidím, že jsi tam, to je třeba v tom PUBG, v té jednice, když tam letíš prostě v tom autě, jo, který tam proletí z boku, ty tam sedíš v trenkách prostě z okýnka a tak. To prostě bylo hrozně pospolušně náročný, ale zároveň to tam jenom prosviští. To je jediný příklad trošku, než o čem mluvíš ty, jo. Proto jsem to tam ani nepoužil nakonec, no. Ale v tom making ofu to je? V tom making ofu jo, v tom v normálním to není už. Aha, tak to mě vůbec nedošlo. Mně se to nelíbilo, tak jsem to tam nedal. Aha. Hlavně mi přišlo, že to ani nejde poznat, jako co to je, víš, no co právě, tam to jsem si říkal, to, když jsem to vystřídal s tou making ofu, tak jsem si říkal, to tak tolik práce na takový jako shot, že... A to ještě horší, protože já se s tím dělal a nakonec jsem to tam nedal. Hele, a vedle těch lokací, které jsou jako důležitý, a protože jedna věc je ta vizuální stránka, jako efekty, barvení nebo takovéhle věci, to ti určuje nějaký styl toho filmu, pak k tomu přidáváš tu lokaci, kde to točíš, to je takový třetí herec někdy, jo, nebo jak to nazvat, to prostředí samotný, a potom jsou jako herci, jo. A jak ty to máš s těma hercema? Já vím, že tam máš jako samozřejmě, asi na začátku tam byli nějaký kamarádi, tvůj táta je takový tvůj jako hlavní herec, nebo to, což mě přijde úplně super. Teď jsme ho tam taky viděli, že jo, v tom hlavní roli, v tom Max Payneovi. Táta, ono je super, když je tam někdo starší a nejsou tam všichni kolem ty 20-ky, 30-ky. To obzvlášť s těma samopalama vypadá o to víc divně, že jo. No prostě. Právě, teď, i právě v některých tam běhají prostě, víš co, v tom agenty, baluji, tam vidím, že máš taky, tak tam běhají vojáci prostě v teniskách červených a vypadá to divně. Ale jako já tohle to beru, třeba u toho PUBG, mě ani tak nevadí, když neumějí hrát ty lidi, co tam jsou. My třeba napíšem, jestli někdo nemá čas, lidi napíšou, že přijedou. Počítám, že přijede tak jedna třetina z těch, co napsali, že přijedou. Jako vždycky. A pak prostě každý si něco zahraje, aby tam nebyli furt dva stejný lidi. A u těch sketchů by to nepřijde tak důležitý, jako jestli je to lepší, když to umějí hrát, víš co, ale není to tam tak důležitý, jak když by to byl nějaký minifilmeček. To jo, no, ale jako, jako u těch i u těch minifilmečků, že jo. Já jsem se ještě všimnul, že ty používáš taky občas jako jiný youtubery, což je otázka, jako to mě zajímalo jenom čistě z čísl u výhlediska, jestli to dělá nějaký trafik, jestli to má nějaký vliv, nebo jsou to spíš kamarádi, který jako si rádi chtějí někde zahrát, víš, jako jaký to má tady ten efekt, jako... to nevím. Nevím, jestli to má, asi určitě to má nějaký efekt, že se na to kouknou lidi, když tam vidějí název někoho jiného. Mm-hmm. Ale neberu to zase tak, jako že bych chtěl je tam kvůli těm číslům. Že spíš, jestli si chtějí zahrát, že vím, že třeba umějí hrát některý. Mm-hmm. Třeba vím, že Vidrail a Vadim, že prostě ty jsou v tomhle tom úplně... Ty prostě umějí hrát a mají stejný mozek na tady ty hovadiny. Takže ty třeba... jsou super, i když je tam skoro nikde nemám. Protože se snažím vždycky dohodnout na tom, že něco se píšem a už to trvá půl roku. Oni čekají na nějakou velkou roli určitě prostě. A to čekají všichni na velkou roli, ale Patrik třeba umí hrát a prostě kluci kolem zahrajou, co po nich chci, no. Je to furt amatérský, není to... A Bayer byl prostě jakoby svalovec, který byl po ruce, nebo jak je to s Bayerem? Jo, Bayer, no. Hele, že víš co, za chvilku bude Bayer druhej tady, jo, prostě to, nebo už dávno je, no, že ale prostě. No, ale to nějak prý stáhli ten strike, to a jo, že ho nemažou, no, ale... Já myslím, jak se na to kouká veřejnost, víš. No veřejnost, když si pročneš ty komenty u něj, se na to kouká asi jak všichni skoro. Ale, já jsem ho poznal díky Pavlisovi, ne, protože ho měl na nějakém videu.
teď nevím, co to bylo, to jsme to točili, tak jsme, on, Pavlis samozřejmě, pojď sem, tady Bender má 200 000 odběratelů, a Aleš hned, jo, pojď sem, natočíme něco, a říkám, my jsme i sepisovali Agenta Jebala jako trojku, že to byla komedie, kde by Bayer hrál prostě nájemnýho vraha, psychopata, mm-hmm. hrál sám sebe. Ale potom, co jako prováděl, a, tak to už jsem neměl zájem prostě s ním spolupracovat v ničem, že jo. Mm-hmm. Ale takhle, co jsme s ním... Takže tečili... máš nějaký určitý morální kompas, ten máš prostě. Jakoby no nechci dělat s lidma, který mi nesedějí prostě. Mm-hmm. To nepřekousnu, já bych to nedal, víš co. Jako kdyby to asi byl nějaký hollywoodský film, já chápu u těchhle těch věcí, že tam prostě asi musí dělat lidi ze sebou, co se nesnášejí, ale takhle u těchhle těch malých projektů to prostě není potřeba. Mně ani tak nejde o tu osobní rovinu, jako i o to, víš, co představuju jako osobně, nebo jaký druh kontentu třeba tvoří. Ale třeba jako za mě, že jo, kdybych prostě Kevin Spacey mohl hrát mý věci, tak mě je úplně jedno, co dělal v minulosti. Prostě Kevina Spaceyho bych bral jako bez ohledu na to. Kevina Spaceyho mám rád, takže já bych ho klidně bral, kdyby na mě šmatal při to natáčení. Ale jako já zase nedokážu posoudit, jestli... To, z čeho obvinuje, je pravda, víš co? No jasně, to je druhá věc. Ono se to automaticky vezme, že to je pravda a už má smůlu, jo. Ani jakoby neproběhly žádný soudy nic zatím. Já jsem právě koukal, jestli v něčem ještě bude vůbec hrát, ale asi nebude už, ne. Což je škoda, protože Kevin Spacey je úplně super herec. A já jsem si dokonce kupoval ty masterclassy, co se prodávaly. Uh-huh. Ještě jsem ho nedokoukal, ale kupoval jsem si vodně, ještě omylem jsem si koupil od Dustina Hoffmana, protože jsem prostě omylem zaplatil dva masterclassy a idiot, ale prostě Spacey ho mám rád, no, mělo trošku líto. Jo, jo, to já cítím podobně, no. Tak uvidíme, no, ono se to třeba ještě celý nějak vyvrbí, a, ale nejspíš v tuhle chvíli je odepsaný, no, tady v tom. Ale jakoby takhle, víš co, já jsem říkal, protože já nevím, jestli jsi sledovali ty fajty Bayera a... Samozřejmě, no hele, já jsem si totiž myslel, že se stalo něco ještě s Bayerem mezi váma osobního, že prostě on tě obvinil z toho, že jsi Pruhovi prostě posílal ty věci, takže mě pak bylo jasný, že se to tam jako úplně uzavřelo tímhle směrem, ale spíš jsem to i tak bral, že hele, jakoby, když chceš dělat akční věci, tak prostě potřebuješ tam svalovce, a když je tady svalovec, který sám exhibuje a není mu protivný udělat vlastně cokoliv, co je trošku prdel, a on má ten humor taky posunutý hodně daleko, jestli se o tom dá mluvit jako o humoru, tak mně to přijde jako jasný, jako, že bych po něm třeba taky šánul v té situaci, jo, víš co, po Bayerovi, no, jako, konkrétně. My když jsme to točili, tak jsme mezi sebou neměli žádný spor, nic, víš co. My jsme se dohodli, natočili jsme to, přijel tam s Meissnerem. A když do mě přijde zajímavý vizuálně, jako herecky, kdo by mohl něco zahrát, teďkon ten týpek, co hodně se objevuje s Grznárem, jak se jmenuje? Angel? Ne, s Grznárem. Viděl jsem pár jejich společných videí a je to takovej filozof, takovej hrozně chytrák, je takový vždycky ten nejchytřejší. Aleš Bursa. No, tak ten Bursa mně přijde, že má i nějaký jako vizuální charisma. A vlastně jako asi, když jako má nějaký, jo, rysovací období, tak může být fajn. Inteligentní dost. Jo, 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 no. Co jsme se bavili, tak jako já s nikým z nich nemám problém, právě já jsem se jí ptal takhle, Pavlise, jestli by třeba do něčeho šel, on říkal, že asi jo, když bychom se dohodli, takže kdybychom potřebovali nějaký svalovce, tak bych se spíš zeptal jich, víš co. Rozumím. Tak prostě, je jich tam dost, že jo, těch lidí, ale... Je jich tam dost, všichni vypadají, že jim je 35 a jsou o 7 let mladší než já, ty vole. To je jo, jo. To dělají ty doplňky. No. Ale jako vlastně Bejra se poznal díky Pavlisovi a já mám... Ten fight jejich, to bylo hrozný, on se to řešilo furt, víš co. Potom ten z toho začal dělat aféru, vymýšlel si věci, které vůbec neexistovaly. Pavlisovi pak psali SMSky lidi, že je to chcánka, že ho zabijou a takovýhle, protože jsou všichni jak, nevím ty, ale to bylo hrozný období. Hele, jako za mě, jo. Já jsem to sledoval samozřejmě, celý tady to. A já sleduji takový jako malý youtubery, třeba Carlose Bendu a tady ty prostě lidi, takže jako mám nějaký přehled tady v tom. A sjížděl jsem tu kauzu jako ze všech možných stran. Jo, teď koukám na nějaký praktické efekty, tak to mám radost. Super. Jsem tady pustil jenom to, ten making of Max Payne. No, tohle to nevím, proč jsem na něj musel přes tu trubku, ale... Aby bylo vidět, že máte praktické efekty. Jo, no. Ale tady praktické efekty jsme se vozili na tom, na vozečku, na ty, na papíry z tiskárny. Jo, udělali jste si takový ten doly, no. A to jsem úplně měl radost z toho, víš co, v té době. No, tady máme dolinu, no, už to vidím, jak to jede. Jo, jo, jo.
Počkej, co jsme to řešili? Já jsem zapomněl úplně. Řešili jsme ty... Jo, já jsem mluvil o těch těch, že jsem to sledoval a že jako v tu chvíli ten pstruh, přes co pstruh sám o sobě vždycky představoval, tak mě tím fightem hrozně stoupnul. Jo. Kdyby neudělal tu kokotinu potom s tím Bendou tak a jako on na to mohl tak jako získat, víš, že jako lidský, získat, jako chlap, prostě u mě fakt, sám, no. No, já bych tam nešel do toho ringu, jo, proti Vejherovi jako a proti komukoliv. Jako... Co, protože já se třeba souhlasil s nějakýma věcma, co Struh říkal, že on to vždycky tak přetáhl hrozně úplně do extrému, že no prostě přehnal ten konec, no já nevím jakoby proč vůbec to měl zapotřebí dělat s tím Bendou tohleto. To já nevím. Myslím, že on si prostě s tím netem jenom hrál a prostě víš, jako neměl tu hranici, no samozřejmě, což souvisí s nějakou povahou asi a není to nic hezkýho, tím to neobhajuju, ale že to, že prostě on by takhle zkusil jako killnout cokoliv, na co by narazil, víš, na jakoukoliv kauzičku, jakoukoliv věc. Jeho baví podle mě ten mechanismus toho ovlivňování, toho fejkování těch kauz a že Struh je takový intrikán, no, prostě tak si hrál. Asi jo, no. A samozřejmě neuhlídal svoje účty a všechno. A ale byla to úplná zbytečnost. Tak jo. Hele, vedle tady těch věcí, já jsem viděl v tom tým portfoliu, že jsi dělal i jako stop motionový animace, to tam taky je vidět v tom reelu, ten Forest Gump třeba, Lego věci. Aj. Dělal jsi nějaký... měl jsi tady takový, já to tady jen takhle proklikám, ten, chci ukázat ten showreel, víš, jako, to bylo 3Dčko, protože to mi neříkej, to nahrál jsi to jako portfolio, se to jmenuje na YouTube u tebe, je to z roku 2013. Aha. A to prostě není přece element v After Effects, nebo je? To jsou prostě nějaký, to musí být ten Blender, nebo něco takovýho. Teď už jo, to uvidíš. Počkej, jo, to byl Blender, ne, to byl element spojený s Blenderem. Jo, ta postavička je Blender nějaký. Tohle, to kamarád, ježišme, no to je jedno, prostě kamarádův táta, myslím, že dělal, že sprayoval zdi, víš co, dělal malby takhle do restaurací na bowlingy. Mm-hmm. A nějaký bowlingárna chtěla prostě takhle, když máš ty obrazovky prostě nad dráhou, že se tam objeví strike a vždycky nějakou animaci. Mm-hmm. Tak kamarád udělal tu postavičku, narigoval ji v Blenderu. A pak mi to vždycky uložil jako OBG sekvenci a já jsem to pak hodil do elementů a udělal animaci. Jenže tam bylo hrozný, ten počítač v té době, tyjo, to bylo, tohle to se dělalo tak dlouho, protože to se fakt hrozně dlouho načítalo. Teď to člověk, když to vidí, jak je to hnusný, tak to rozjedeš úplně bez problémů. Tam nejsou stíny ani, nějaký se fejkovali, fejkovalo se tam 3Dčko, 2Dčky, ten stadion, to je taky hnusný. Ale prostě v té době, než se to načetlo všechno, to bylo hrozný. Takže to trvalo strašně dlouho a jako, já jsem z toho měl radost, jak to dopadlo nakonec, ale teď když to vidím, tak to vypadá příšerně, tyjo. Jo, já jenom jsem si vzpomněl, jak jsi říkal, že z toho jsem usoudil, že děláš je to 3Dčko, víš, a potom, co jsi mi posílal dneska, to chci tak ještě ukázat, vlastně to je o rok později, ten Eduard, to byla také, že jako zakázka prostě, komerční spolupráce, tam si dělal co všechno na tom, já tady pustím pár těch videí bez zvuku mezi náma. Tam jsem dělal ty efekty a střih, no. A ty záběry byly natočený tým? To si natočil ten, co to dělal. Mhm. Prostě, no to byla hrozná spolupráce a pak nedostal ani půlku zaplacenou ty videa, že to trvalo moc dlouho. Na to ani nechci vzpomínat moc, ale jak se ptal, tak jsem si vzpomněl, že jsem tohle dělal, no. Hmm. Ale tak to je prostě nějak, ona je totiž určitě, že jo, je rozdíl dělat ty věci na ty termíny v tom profesionálním jako směru, ještě s připomínkama klientů a něco jiného, jestli postprodukovat pro sebe jako filmeček. Já měl 70 verzí tady toho projektu třeba. Co mám představit? To bylo už, tady, ježiš, to, ona jak má ten doutník, tak jsem dodělával ten kouř toho doutníku, že? Protože, a já říkám, proč prostě smluví ho nezapálám, protože to byl můj poslední doutník, tak jsem mi to nezapálil. Říkám, takže tam bude dělat fejkovej digitální kouř, jo, to prostě nevypálí dobře. A jaký byl účel, jenom abysme řekli divákům, to byl modelářský shop a tohle byly filmečky k jejich modelkům, modely, nebo? Tohle to jakoby si vymyslel přesně ten fotograf, co mi to dělal, tak si jako vymyslel koncepty těch videí. Mm-hmm. A já jsem to prostě jenom dodělal ty efekty, no. A to bylo prostě na prodej nějakých jejich nových modelů. Tady ta typka, co tam byla, taky ještě koukali bradavky, takže jsem to musel ručně maskovat, aby to tam nebylo vidět. A to není zas tak nepříjemný, ne? I když to dělá člověk frame po frameu, což nemáš rád, ale když jsou to bradavky, ne? Ne, bylo to maskování, prostě mě to štalo. Jo, i přesto, to je hruza.
My tomu říkáme pozdrav do střižny. Když se povede natočit něco na place, víš, co pak stříhač u toho tráví spoustu času, tak je to pozdrav do střižny. No. Většinou to bývají jako kalhotky vidět pod sukní a tak. Já tady ty věci jsem chtěl trošku jenom probrat a otevřít, protože jak prostě jedeš ten svůj YouTube a ty svoje věci, tu svou tvorbu, tak zároveň občas takhle uskakuješ do těchhle těch jako vlastně spoluprací, což jsou najednou joby. A může to být něčím zajímavý, víš, to, jak se to jako potkává, jak, protože třeba abys vůbec to mohl dělat, tak ty musíš i nějakým způsobem dokázat upozadit svoje ego, zkousnout jako tu představu, nebo neskousnout, jako ideálně je, když se naladíš na tu představu toho klienta a vlastně ti to tobě osobně vyhovuje, víš co, že s tím nemáš jako problém, ale je to taky součást nějakého skillu, vybavení. A pak samozřejmě ty termíny, no, ale s tím já mám teda problém asi podobný jako ty. No. To... Tohle to jako, já mám normálně problém s termínama, jo, to musím říct, ale když už potřebuju, tak prostě jedu a udělám to přes noc, nebo prostě nezastavím se, aby to bylo. Ale tohle to prostě trvalo dlouho, protože si vymýšlel hovadiny. Mm-hmm. A to byla úplně nejhorší zkušenost, co jsem kdy snad měl takhle. To bylo fakt hrozný. Ještě jednou jsem měl s tím kompem za ním ještě do Plzně snad vlakem s počítačem, abych to tam mohl dělat. A tady právě jsme používali nějaký simulátor, aby tam byly ty letadla. To jsme chtěli použít War Thunder, jenže tam si musel otevřít toho MIGA a museli bychom to hrát snad půl roku, aby jsme se tam vůbec dostali. A i ty nápady mi přišly takový, nevím, mně se to moc nelíbí. Tamhle ta podprda jak lítá, tak to jsem tady na greenu, tyjo, mával s podprdou, to si praktický pohádku. Efekt, to je super. Tady ta pěna je taky na greenu prostě udělaná, tady jsem si na greenu rukama matlal v pěně, abych jsem to měl. A... No tohle to je prostě hrozný, jako když to vidím. Ale dostal co chtěl, no. Hele, mě to teda, když jsi mě to dneska poslal, tak já jsem jako byl úplně z toho, jako za to rád, protože já jsem měl tady, já mám tady postavený hlavně ty věci na tom YouTube, co jsou. A já chci ukázat ty, třeba, já, pro mě je těžký poznat třeba u toho swagliftu a tak, u toho Pavlise, víš, co konkrétně děláš ty, na čem ses ty podepsal a tak. Takže tady mě přišlo dobrý, že tohle si můžem, protože chci lidem ukázat, že vedle toho jsou tady i věci, že jsem tam, i když tohle je 4 roky, 5 let stará věc, že jo. Tohle jste natáčeli v tom muzeu těch letadel? Někde tam dole u Plzně? Nebo kde? To ale letadlo. Já jsem ani nebyl u toho natáčení. Jo, ty jsi tam nebyl, aha. Nebo teď myslíš co, tohleto, jo? Jo, tu holku v leteckém. Tam jsem nebyl, já jsem jenom dělal ty efekty. Tady ještě má na tom spray, vím, že jsem musel dodělávat to logo, no, celý. On to trošku se hejbalo, ten efekt. Ale víš o tom takovém soukromém muzeu, že si nějaký týpek někde u Plzně nakupoval, nebo má i tanky, má tady ty věci. To může být zajímavý pro tvoje filmečky, víš. Já jsem tam byl, dá se s ním domluvit. Jo? Můžeš si tam cokoliv natočit a tak. Samozřejmě ty věci jsou jako vystavený, jsou tam odmontovaný třeba jako kanóny, jsou tam různý jako omezení, protože ti s tím nehne, víš co. Ale když potřebuješ jako záběr někoho v kokpitu nebo v tanku vevnitř, tak se tam podle mě s ním můžeš domluvit a natočit to tam. Pro některé věci se to může hodit. Já nevím, jestli lidi v chatu Dranky the Great, šumí mi počítač, no. Apple Macintosh to takhle šumí, no, prostě se omlouvám. A jestli někdo neznáte, tam někde mezi Prahou, Plzní nebo nad Plzní je filmový muzeum, nebo teda filmový, sakra, letecký muzeum, mají tam letadla a tak, tak to nám ještě tak napište, to by se Bendrovi mohlo hodit. Jako to by bylo super, já jsem vždycky říkal, kdyby někde byl nějaký rozpadlej vrtulník zevnitř, protože ty interiéry dělat prostě přes efekty nikdy to nevypadá tak dobře, no. Tak já bych fakt, kdyby to šlo, tak bych dělal všechno prakticky, no. Já se rovnou podívám, to je muzeum, letadla, Plzeň. Airpark Zruč u Plzně. Jo. A... Jo. A... Kde to je? Letadla, mají vrtulníky, tanky, letadla, je tam prostě všechno. No. Ale samozřejmě, když se podíváš prostě na ty, jako jak to vypadá v tom okolí, tak ale na nějaký třeba vzít si tam i green screen nebo blue screen, pro ty detaily si myslím, a dá se s nima domluvit, jo. Jsou prostě blázni, co jsou těsně před rozvodem, protože ta manželka už to nemůže vydržet. A myslím, že otec a syn, to je... A mají tam prostě všechny tyhle věci, které se ti třeba někdy můžou hodit. A to je hustý, to se koukne, to dík. No, dá se tam jít normálně jako s kámošema jenom na výlet, je to i samo o sobě zajímavý, že jo. Udělat si na Instagram prostě selfiečko v MIGu, proč ne. Jo, tak to jsem jenom tohle chtěl projít.
Mám tady, počkej, já chci zběrat těch making ofů ještě. Jak dělám efekty do videí? Jo, tak to je to, co si říkal s tou... To uděláme asi takhle. Tady jsi mluvil o té bance. To možná jenom teda si pojďme jenom tohle říct. Když se týká těch výstřelů, jakoby ať už je to výstřel z pušky, nebo výbuchy ohně a takovýhle dýmy, tak ty máš prostě nějakou svoji banku, kterou používáš, kde si odkladáš asi věci, jak na ně různě narazíš a tak. A mluvil jsi o té spolupráci s tam, tak to udějme jenom mikropromo, to se tady může spoustu lidem, co na nás koukají, hodit. Víš, co myslím, ta banka, co ti dala ty záběry do toho. Jo, ty actionvfx.com, no. Actionvfx.com, to já rovnou tady pošlu lidem do chatu. A ty jsi o tom mluvil, to je docela dobrá storka, že oni měli prostě efekty, které ty zrovna neměl a vyloženě si potřeboval. A jim já tak... jsem si říkal prostě, hej, já jim napíšu. To trošku, no. Tak jsem jim prostě napsal, víš co, já jsem na to koukal už třeba rok zpátky a říkám si, to je jak hezký. Jenže to stálo třeba, já nevím, ty balíčky jsou tam docela drahý, jako všichni znají Action Essentials dvojky, což stojí ten balíček, jak tady je balík jedních efektů prostě, no. Tak jsem jim napsal a oni jako, že to je super nápad a že klidně, úplně ty vole, super, protože ty efekty vyjdou asi na 70 tisíc. A potom tam ještě přidali nějaký efekty ohňů, což jakoby, ty vždycky chybí, když hořejí nějaký okraje, oken, víš co, prostě vždycky chybí tenhle ten oheň. Tak to tam přidali a hned říkám, nechcete mi to taky dát. Ale teď potom, co jsem jim poslal to PUBG, na ten kontakt, co jsem měl, tak mi přišel automatický e-mail, jakože už tam nedělá. A nevím, už se mi neozvali od té doby, takže nevím, jestli ještě něco budou chtít. Chtěli jsme dělat ty soutěž nějakou a tak. Ale vím, že jsi tam říkal, že vlastně, když jsi jim to psal, a jestli by ti to nedali prostě do toho filmečku za nějaký zmínění nebo tak něco, tak si spíš očekával, že ti to nedají, ne, vzhledem k číslu, nebo myslel si, že si budeš pod jejich rozlišovací schopnost, myslel jsem, že to jakoby pro ně nebude nějak jakoby prospektivní, protože nepočítal jsem reálně, že ty lidi, co to budou sledovat, si k ním budou koupit efekty, že jo. A já myslel jako, že to tak taky budou brát, ale oni byli k tomu dost otevřený, no. A hlavně víš co, je to asi nic nestojí. Takže proč prostě nedat ti přístup k tomu, když to může být jako reklama někde, no. Kdyby to byl asi jako nějaký produkt, který by museli vyloženě platit, že by to něco stálo, že jo, tak by asi to řešili jinak, ale takhle s tím byli úplně v pohodě. Já myslím, že si jim to musí vyplatit jako minimálně, nevím, jestli někdo od tebe přišel, to tam jako... Ale někdo tam koupil něco za $5 u nich, takže na mě vydělali 5 babek aspoň. Tak. To mně přišlo mimochodem, jak jsem mluvil o těch fitness youtuberech, tak u nich jsem si všimnul, s těma jejich slevovými kódama na ty doplňky, jo. Tak to mně přijde, že to je jako jeden z mála segmentů, kde to fakt může fungovat, takže ty jejich diváci tam hodně nakupujou. Tam to letí hodně, co jsem slyšel, tak jako ty čísla jsou dobře měřitelné podle těch jejich kódů. To bylo takový jako první, na co jsem koukal, říkal jsem si, ty vole, to má jako hlavu a patu, no tady to. To je zajímavé, že zrovna fitness, jako no, zdravotní styl, chápeš, úlet. To mi teď, jsem si čet zprávu, že mi psal ještě Pavlis, že si, jak jsem se bavil o tom Bejrovi, že jsem ti měl říct, že na něj chtěl vlastně poslat právníka, aby to nezveřejnil, to video, to zápasu. To tam, to on s tím vyhrožoval, že jo? To tam bylo. To on jo, o tom točil on to s tím vyhrožoval, že chtěl prostě, aby to nezveřejnil. A potom vlastně tam v autě ti říká, jako, že se to asi mělo stát a že to bylo narev. On prostě radši, škoda mluvit, jako. Ten tam jako chlapík, jako muž, tam klesnul Bayer, ale ten pstruh zrzavý z hlavy, ten na tom získal. No. Jo, tady píše, nechtěl, on fakticky posílal, mě volala právnička třikrát. Aha, máme tady Pavlise. Nebo je to Pavlis asi, že? Pod tím nikem. To Pavlis, no. Zdravíme. Ještě tady Plasma se ptá, když si koupím green screen z AliExpressu, je to špatný? Já vím, je to blbá otázka, ale chci začínat s efektama. Co bys na to řekl? A můj první green screen byly slepený papíry na sobě. Nějaký A5ky, ne A3ky jsem měl, nebo A2ky, ale lepil jsem je tady na zeď. Ale... Nakonec, tyjo, když se vezmu, kolik mě stál tenhle ten, já tady mám green screen. Papír? No, rolovatelný, ale tady má 13 metrů, myslím, že to je on, no. Byly u toho hrozný nohy teda. Jo, to máš ještě konstrukci, to mám taky. To byly příšerný, to prostě neudrželo, bylo to metr a půl prostě nad zemí. Já tam dávám, já mám tady
Já mám taky takovou, no to je škoda, že jsi nepřišel osobně, protože já mám tady doma, víš co mám tady doma, já mám tady letecký helmy, vesmírný skafandr, mám tady nějaký Jo, starý vesmírný skaf. vojenský, víš jako všechno, co používám do svých věcí, tak tady mám různé propriety a mám takový, jak se tomu, dýchací přístroj do tanku, což je docela těžký, ty dvě bomby, jo, na ten vzduch. A Tomu věřím. tím zatěžuju ty nohy toho green screenu, no, protože jinak to taky padá. No. No já jsem ty nohy předtím měl na krabicích od kolektorek prostě. Teď to mám jako i přidělaný k trámu, což je úplně super. Ale jako ten green screen, vlastně tam ani nezáleží na to, jak je ten green, ale jak je nasvícený spíš. No jako To je samozřejmě důležitý, no, to světlo. A cítíš taky jinou odstup, jo. barvu, ale Podle mě je hrozně důležitý mít možnost být třeba s tím objektem, co točíš, minimálně metr a půl od toho greenu prostě. Že když budeš blíž, tak je to pak všechno těžší, no. jako já mám problém, že já ho mám tady v rohu, takže už nenaruju světlo z jedné strany k němu. Ale furt se to jakoby dá, furt se to dá tady to. Ten green už se dneska dělá úplně krásně. V tom keylightu to je úplně super. Ale já jsem i občas používal jako green jenom modrou oblohu, jo. Prostě i modrá obloha Jo. se dá dobře greenovat, nebo jako klíčovat. Takže Modrá mi přijde, že je lepší, když to děláš jakoby navenek, tu postavu. já to dělám podle toho, co má být zatím, jo. Když za to budu vkládat spíš modrý prostředí, tak mně přijde, jako většinou ta modrá dopadá hůř technicky, jo. Nevím proč, nebo ji neumím nasvítit, já myslím ty papírový role, jo. Vlastně je možný, že když jsem v normálním studiu filmovém s modrou, tak je to fajn i v postprodukci, ale přijde mi, že tam je jiný zrno, nebo že se to zapisuje, taky záleží na co to točíš, no. Když točíš na nějaký Jako jo, foťák no. nebo tak je to taky jedno už potom. Hlavně, když jsem poprvé trčil na tu A7S, jel jsem na S-Log. Točil jsem na to green screen, to je prostě, to je nepoužitelný, že jo. Šedá, jo, jako nebo No prostě to bylo šedý úplně, ty barvy jak to vyžere, tak já úplně, co to je, tyjo, to nejde. A pak se to jako povedlo, ale když se to dobarvoval zpátky, tak to vypadalo příšerně, no. Ten S-Log, to když zapomenu, tak se chci zabít, no. Charlie Bogišava ještě posílá link na něco lepšího než je Keylight do Afteru, nebo asi možná to funguje i do premiéry, nevím, tak to když tak, kdo se ptal na tutu? Jo, plazma, tak Havajkýr, jo, to se to může vůbec i plazma neznám. vyhodit. Charlie je kolega, co dělá taky jako postprodukci, víš, Aftery hodně a tak, takže Tak to si ví koukneme asi, o čem zítra. mluví. Online kreator má pocit, jak se tady bavíme o těch alternativní greeny, že se nám to zvrhává do ládi hrušky. Online kreatore bude hůř, jo, jako počkej ještě chvilku, budeme ještě do bizarnějších třeba technik. A ještě tady někdo se ptal, z čeho vydělává Petr Brunner. No, jako na to prostě se tady tak jako postupně podle mě dostává, nebo tak postupně odkrýváme. Já myslím, že ty, jestli chceš No odpovědět jako teda, nebo primárně jako asi z YouTubeka a z těch propagací, no. Určitě mám víc propagací než z těch reklam, co jsou přímo na YouTubku. a třeba ten Swaglift, to jako děláš jako kvůli penězům, nebo prostě protože je to někde, kde můžeš něco dělat s kamerou a vlastně víš, jako jak to říct? Ale tak jako já bych mu to točili, no to zase nebudu říkat, že bych mu to točil zadarmo. On se kouká teď, to nemůžeš takhle Já říct, no. vím, ale jako Víš, na to co se prostě trošku ptám, takový, jako víš, když mi někdo řekne, jestli něco nechci dělat, tak jako většinou řeknu, že to udělám. Protože jestli něco chci sestříhat, tak to prostě sestříhám. A Protože tady v to tom, baví, jako když no. se zeptám konkrétně u toho Swagliftu, to já mám tady ten Epic Battle. Tam jsou takový ty kouřový scény na začátku a tak. Je tady spoustu nějakých efektů, různý i střihový jako efekty přijít. To si dělal ty všechno? Nebo jak to je tady to? Abych je jenom i Epic pro sebe věděl. Battle, to asi si střelal Pavli z tohleto. Já teď fakt si nepamatuju ani, co jsem točil, a tam dělám jednu kameru většinou. Jo, tohle to si dělal Pavli z tohleto. Já jsem střelal některý z těch originálních válek. To jsou ty A to německý si i Pavli zbarví FPSy. sám? Jo, Nebo... to si dělal sám ve Vegasu. V Sony Vegas? Ano. Mě zrovna třeba tady ty intra části s tím A kouřem a tohle mu tak. myslím, že dělal Grid zrovna. Jo, a to je docela pěkný. Jako Honza Gric? No, tak jasný. No tak to jsem zahrnul jako nešťastně i do toho showdu po tebou, ale nevadí, Honza se neurazí určitě. Honza tady byl na rozhovoru mě a nevím, jestli se dneska kouká, ale to... Já vím, Pavlis, ale já nevím, co tam pouští, protože tam mám zpoždění, takže nevím, jestli jsem to točil já, teda, jestli jsem to stříhal já. Vím, že jsem to točil, když tam je Bear, ty vole. Jo. To
všechno se vysvětlí, jo, jako Pavli, si všechno se tady vysvětlíme, máme tady mírný časoprostorový, jak se tomu řekne, mezeru. A ještě potom tady, já rovnou otevřu, tady to video pro tu Kerry Kirsten, to bylo ne, tam, šimane. No ale jo, co jsi tam točil? Nebo třeba všechno. Všechno. Víš, co mě tam nebo přijde? Nebo počkej, všechno, já asi, já teď nevím, něco, jako točili jsme to ve dvou, myslím. Něco jsem s ní netočil, ale jako dělal jsem ty efekty a střelal jsem jí to a jako většinu jsem točil, já myslím. A tady Vaďák má zrovna velkou roli, ne? Nebo kdo to je? Je to Vaďák? To je Vadim, no. Hele, a protože já jsem, když si všimneš po tom, co jsem vystříhal do toho showreelu pod tebou, tak jsem vystříhal, já jsem si to jako, vystříhal jsem z toho všechno, co se mi tam nelíbilo a nechal jsem tam jako záběry, které mě přišly pěkně natočený. A já jsem tam dal na schvál, aby i lidi jako, já jsem chtěl ukázat, že prostě máš nějaký cit a že prostě umíš udělat i jako vizuálně pěkný prostě obraz normálně. Vedle těch jako záběrů na hovna nebo na krkání a tak, rozumíš, jo? Jakože trošku jsem chtěl vyzdvihnout nějaký věci, takže potom, když si pak všimneš dole pod sebou v tom showreelku, tak tam jsou zrovna, jsou to ty části z té půdy, v té zimě to chození, takový ty atmosférický záběry, víš, jako kdyby. Tohle jsem točil já, tu půdu, to jsem točil já. To je moc pěkný. To děkuju, ale tyjo, to bylo na starou Sonku a úplně tam vidím ten šum, to prostě nedávalo vůbec ISO tohle. A ten šum je úplně v pohodě. Já se na to koukám jako kompozičně, záběrově i třeba nějakou tonalitou a tak. A asi ta půda udělala hodně, ale potom i ty exteriérový záběry, jak ona běží v tom poli, na tom sněhu. To je to všechno fajn prostě, no. Teď to tam zrovna běží, jo, na to koukám. Myslím, že jsem točil já to na tom sněhu, no. Tam je to i zpomalovaný z nějakých 50 frameů, myslím, jo, to jsem točil já tohle. A pak zatím hnedka je střihnutý takový záběry, který jsou, kde je s tím Vadimem prostě, je tam potom taková, kde je takový modrý atmosféře a tak. A to mně přijde hrozně jakoby přestylizovaný, vlastně nehezký, víš, že to tomu tohle nesvědčí. Mm. Jo. Ale ty záběry, co jsou z té půdy, z té zimy, jak se prodírá tím křovím a tak, tak, nebo jak tam i pak sedí u toho stromu, to já jsem si to schválně, pak se schválně podívej na tom showreelku, jak jsem to sestříhnul. Já jsem opravdu nevěděl, jak to nabarvit moc ty záběry s tím Vadimem a s tím, no, takže je to takový, vypadá to divně, no. Je to, jak kdyby to byly úplně dva jiný setupy, víš, dva jiný jo, kameramani nebo tak. Jo, to jsou jak dva jiný klipy, no, ale to, jak tam skáčou, to já teď nevím, jestli jsem točil, myslím, že ne, možná jo, ale to s tím Vadimem, jak jsou v tom baráku spolu, já nevím. Teď fakt nevím ani. Vím, že něco jsme tam netočili, že to tam točili kluci. Tohle se točilo u nás dokonce, jak se tam spolu ležej, no, takže to vím, že jsem točil. A tu půdu jsme točili, tyjo, ona za tu půdu, tam byla hodinu a týpek po nich chtěl 6 000 za pronájem. Jo, někdo si umí vydělat prostě, no. To byl normálně obytný barák s půdou, víš co, jenom. To jako jsem říkal, ty vole, to bych tě pustil k nám na půdu za 6 000 radši, no. Ale já jsem, když jsme točili znělku pro One Man Show, tak jsme šli na střechu, odkud je vidíš jako prostě Národní divadlo a prostě jako noční výhled na Prahu, víš, most, všechno. Je to taková klasická střecha, kam se pouštějí filmaři, taky za to platilo se nějaký peníze. A ve výsledku to tam není vůbec skoro vidět, jo. Stejně jsem to udělal ve Photoshopu z vrstev a celý jsem to došvenku jako doskládal. Co někdy děje, no, takový produkční náklady. Ale to vypadá, to jsi dělal celou tu znělku ty jako edit, jo? A to vypadá hrozně hezky, no. To znělka, jo. To jsou takový jako projekty, které dělám jakože od nějakého návrhu až po tu exekuci, víš, jakoby, že to nejde do postprodukce, že si to vyklikám sám, že to jsou takový autorský věci, no, prostě. A ty návrhy, jako s tím mám problém, já nemám skoro nikdy scénář k ničemu. Nemáš scénáře? Nemám scénář, storyboardy, to vůbec neznám, co je ani. To mám tady otázky právě, já jsem se chtěl zeptat na nějaký, protože hele, normálně tady si s lidmi ukazujeme, víš, storyboardy a všechny takový ty briefy a vizuální jako. To neexistuje, no. A to jsi nikdy neměl touhu, jak si takovýhle věci dělat? Jo, až říkám, teď budu chtít zkusit něco pořádného, tak na to si chcem fakt vyhrát. Máme jakoby, budeme to točit na ty A7 mesky, ale kamoš má i techniku, on si koupil ten Edelkrone, jestli víš, co to je. To je takový ten, jo. Pojezd, ten slider prostě. Slider, co umí se různě programovat, no, trošku a tak. Jo, a to je úplně super věc právě, tak chcem to udělat nějak fakt hezky, no. Ale jako je fakt, že když jsme něco točili, třeba to PUBG, já jsem si napsal, co tam má být za skeče, některý jsme tam i vymysleli na místě. A jelikož jsme na tom místě byli poprvé, tak jakoby si to vybereme podle oka, kde co bude, no.
Takže jako storyboardy, to neexistuje tady prostě, bohužel zatím. Ono je, jako já u některých věcí, které si dělám úplně sám, tak třeba ten storyboard pak dodělávám jenom do making ofu, jo. Aby to tam pro ty lidi bylo vidět, že to... Jasný, ale vlastně byl třeba na tom natáčení jsem ho jako já neměl, nebo tak. Ale ve chvíli, kdy tam máš nějaký lidi, kteří na tom spolupracují, tak mi to přijde jako strašně zásadní, aby oni věděli, víš, aby byli v obraze. Ono to pomáhá, potom předchází se chybám a tak. A jako tak já se teď většinou snažím tam hrát co nejméně, abych to spíš si točil sám. Protože jako je jenom pár lidí, kterým věřím, že ten záběr udělají fakt jak chci. To jo, ale i když si to točíš sám, tak je tam spoustu lidí, kteří ti pomáhají třeba s nějakýma proprietama, s tou scénou jako takovou, ty herci, co mají být na sobě a tak. Chci říct, že nějaký notičky, podle kterých se jde, je dobrý pro ty... I jo. Pro ty lidi, co tahají jenom bedny, je dobrý, aby věděli, co bude. No. Jako jo, no, ale většinou jakoby to koriguju sám, no, tohleto. A ono to... Protože to pak jako se nevěnuješ jenom ty režii, víš, ty potom ani ty kameře, ale děláš i nějakou jako produkci vlastně. A... Není to prdel dělat všechno, no. No, ono to někdy jde proti sobě, víš. To je prostě takový, jakože... Ty bys měl mít prostě někoho, kdo ví přesně, co chceš točit, kdo má ty od tebe ty noty a kdo ti to tam pomáhá dávat dohromady, abys ty nemusel hlídat, jestli jsou všichni na svém místě, jestli mají všichni ty rekvizity, co mají mít, jestli mají všichni to správné tričko, že jo, prostě, že se tam nikdy nepřevlíknou šulína a pak ti to nesedí střihově a všechny tady ty věci, no. To je... Na druhou stranu samozřejmě to prostě, když je to nějaký fun filmeček, tak víš co, to není... Jako, u těch pracovních věcí je to jako nutnost, protože se pálí peníze a čas. Jako, no, to je... U těch třeba, u toho, který tam nebyl jako storyboard nebo nějaký scénář, tam musel být, ne? Nebyl? Ona měla scénář, jakoby, co tam přibližně chce, jestli se nepletu. A my jsme prostě podle toho jeli, no. A ty záběry jsme si vybírali podle toho, co vypadá hezky. Tak to je většinou, no. Podle času, no. Tady na tom PUBG je vidět, na co byl čas a na co nebyl čas. No. V jakém smyslu? Když to, jako... No, že jakoby já vždycky ze začátku prostě točím ten záběr klidně 15krát, dokud se mi to nelíbí. Tady běhali mi třeba 10krát a už to bylo jaký spruzený. Tady ten záběr, tady mi běhali snad 12krát, no. Což jako není tolik, ale kluky to moc nebavilo, ale potom jak se začne smívat a ty to musíš mít, tak už prostě nemůžeš to tolik řešit, víš co, ty záběry. Takže prostě zrychlíš, no a už se to tak nehrotí potom takhle. Proto se právě dělají ty natáčecí plány a podle toho storyboardu a toho kolik, tam je samozřejmě, já třeba, hele, normálně, jak to říct, já teď třeba něco dělám s režisérama, který dělali předtím film Já, Olga Hepnarová, teď se dělá nějaký jiný jejich film a oni do té preprodukce, když se vůbec jako domlouvají o penězích s partnerama, s distributorama, s koproducentama ve Francii a tak, tak oni po nich chtějí něco, čemu se říká moodboard, jo. Moodboard je prostě dokument, ve kterým jako stylisticky, vizuálně na nějakých referenčních obrázcích, třeba z netu, z jiných filmů nebo tak, vyskládáš takovou obrazovou koláž, která má připomínat vizuálně, jak má ten film vypadat. A oni takhle netvoří, víš. Mají už za sebou film, který vyhrál spoustu cen a tak, a chce se po nich něco, co oni vůbec takhle netvoří. A vlastně pro ně, kdyby si měli tu filmovou představu jako dopředu zhmotnit na nějakým PDFku nebo nějakým na papíře, tak vlastně se jim tam vytratí určitá část té filmové tvorby, kterou oni považují jako, že je důležitá, víš, že se to nechtějí vlastně předkreslit. Je to hrozně vlastně, proti jejich principu. Možná, že máš i něco takhle podobného, jo? A nebo jsi jenom línej, protože takový ty problémy s tím časem, že už ti pak zapadá sluníčko a tak, když se to dobře připraví, tak se jako dají eliminovat. I když na každém natáčení se stejně vždycky něco posere, jo. To je vždycky. I když se to připravíš co nejlíp, ale o to horší je, když se posere něco, u čeho přesně víš, že si říkáš, já jsem idiot, tohle jsem mohl mít jako připravený. No tak nic? To funguje, no. Jako já bych nejradši strávil nad jednou scénkou, dvou minutou den, víš co, ale zatím to nejde, nebo uvidíme co do budoucna, no. Jako chtěl bych fakt si dát záležet na jedné scéně, nikam nerašovat, nepospíchat jako vždycky. Tady se pospíchalo, u toho druhého PUBG jsme točili druhý den, což bylo v pohodě, protože jsme tam měli dost scén navíc.
Ale a jak řešíš ty akční scénky ve smyslu nějaký, protože když se dělá normálně jako akční film, tak máš, anebo nemusí být akční film, když se dělá něco pohybového, tak já většinou k tomu mám nějakého, jak se to dá říct, třeba nějakého koordinátora, buď člověka, co dělá prostě jako kaskadéra, který jakoby vymýšlí i tu trošku choreografii nebo ty pohyby a zároveň se to hodně dopředu jako cvičí, víš co. A pak jdeš na ten plac a točíš už něco, co mají ty herci, i všichni ty ostatní lidi jako vyzkoušení. To ty moc taky asi neděláš, viď? Že jako všichni se Bylo by dozvědějí to všechno na super, placi. ale neděláme to, no. Ani ty sám si to nějak nevizualizuješ pro sebe doma, nepředstavuješ, neskoušíš vůbec. Jdeš na plac a tvoříš na místě. Tak já si představím, jak bych chtěl aspoň, aby to vypadalo. Když třeba dělám nějaký efekt, tak si určitě představím, jak by to mělo být natočený, přímo i střihaný, víš, aby to působilo. Když vím, že něco by vypadalo špatně, kdyby to bylo na long takeu, tak prostě si to vymyslím tak, aby to bylo co nejvíc střihaný a nepůsobilo to blbě za stolik. Ale většinou to mám v hlavě, no, jako tyhle věci. A pak prostě podle toho místa, jak to půjde, no. Lopolo píše, že to je videopunk a že by to taky bral a já myslím, že v tom jako v určitém slova smyslu to také je, no prostě, jakoby ten tvůj A to přístup, je, víš. no. Na mě působí, že to má dost prdeli, nakonec, už to dělá nějakou dobu, takže asi nebyl problém si leco zjistit, ale třeba se pletu. No, Ale já hele. jako tohle vím, že to mám, víš co, to jsou takové věci, které si uvědomuji, že to není správně, ale prostě my když se rozhodneme, že půjdeme točit, tak se rozhodneme den předtím třeba, druhý den jedeme, nebo prostě třetí den jedeme a neřešíme to, no. Jako já to u tohle fakt neřeším, u těchhle těch PUBG videek, to je prostě sketchovitý, má tam být jenom ta pointa, kterou pochopí ty hráči, víš co, že se tam děje. A nepřijde mi to tam tak důležitý, no. Kdybychom dělali fakt něco většího, tak bych si tohle nedovolil zase, no. Hele, a To se jako King nechci dělat už. si odpověděl. Já on se ptá po druhý už. Dobře. Co já jsem se chtěl zeptat, ale já normálně mám někdy problém, že jako nejsem příjemný na ty lidi, se kterýma v tu chvíli na ty věci spolupracuju. Ty máš nějaké očekávání? Já si dám ještě fakt ten jako tu investici časovou do toho, že si to pořádně připravím. Mám storyboardy, mám rozkreslené věci a tak. Všechny s tím seznámím a pak se ta věc děje na place a je jinak, než byla moje představa. A já vlastně se cítím, jako kdyby, mě to jako kdyby, a já vím, že to je úplná blbost, jo, ale mě to jako kdyby uráží, že ty lidi nepochopili tu moji představu, nebo vlastně ono, jako kdybych já nebyl schopen jim to vysvětlit, víš, i přes všechny ty investice tak. A někdy se tam rozčiluju. Ty to máš, vy to máte ty natáčení, jako že to je prostě party, kde je sranda, a nebo jsi jako průderní zlej režisér, víš co myslím, nebo jako na tom place, víš. Protože všichni ty lidi jsou dobrovolníci, že jo? To je, ono je něco Jako jiného. určitě nechci být, určitě nejsem svině na ty lidi, co neznám pořádně a jsou dobrovolníci, to jako si zase nedovolím. I když mě tam něco třeba nasere, nebo přemýšlím, teď se to už tak neděje, jako ale když jsme točili třeba toho Choseho, tak tam jsme se chtěli zabít toho místama, fakt jako. Protože já mám nějakou představu No, o a tom mluvím. kluci ti do toho začnou třeba kecat. A teď ty jim jako musíš vysvětlovat, proč to tak nechceš ještě. A pak řekneš, tak víš co, tak si to vem a udělej to podle sebe. A on jako pak řekne, no tak dobře, tak to necháme teda, no, ale prostě já to nemám rád, no. To třeba právě ten jebal, co jsme točili, tak ten se úplně, to je úplně hrozný, tam se to strašně všechno, ta představa byla úplně jiná postava, jako by měla být, všechno mělo být jiný, dopadlo to úplně jakoby prostě jinak, protože ty lidi se do toho zapojovali moc a já už jakoby nenechávám je do toho kecat, no. Když se mi to nelíbí. Jako nejhorší je fakt, když teď něco točíš a někdo ti tam začne házet ty nápady navíc prostě a ty víš, že nemáš čas a že to prostě nechceš ani vysvětlovat, proč to je blbost a proč to nedává smysl, víš co. Protože tohle jakoby takový otevřenější, Ale to no. někdy, když chceš, aby ty lidi, kteří jsou tam třeba jako, že mají něco hrát, teď tě otravují tady s tou věcí, která ani by ji neměli řešit, že jo? Ale ty zároveň je nechceš demotivovat, že jo? To je jako někdy součást tady toho, té role naší, je prostě, že hraješ trošku režiséra pro ty ostatní, no. I když bys ty to sám vůbec nepotřeboval, jenom tě to otravuje, no. To je taková daň za to někdy, no. No, ale jako většinou to probíhá v pohodě, jako říkám, u těchhle už je to dlouho, co jsme se takhle chtěli fakt zabít. Já měl chuť vzít ten foťák a švihnout to vozeď prostě.
Protože když se ty lidi přestanou vnímat, teď když to potřebuješ ticho, a to myslím, že je úplně všude, že prostě furt někdo někde kecá v pozadí, že vás tam víc. A teď když to říkáš po desátý, ty, to je... A to jsou jenom amatérský filmy, jako já bych to nedokázal, kdyby tohle někdo dělal prostě u něčeho velkého, tak bych to asi nervama nedal, no. Jsem docela klidnej. Vat Production se ptá, jestli ti vadilo kromě toho Aleši Běra ještě někdy jako, jako natáčet na nějakém projektu, kdy tě povolali. Jestli prostě je nějaká spolupráce, kterou si přerušil, protože víš, jsi řekl, že si s těma lidma nesedíš, jakoby. Asi to tak chápu. To teď nevím, jako. Mě ani nevadilo natáčet s Bejrem, když jsme s ním točili. Mně by potom to přišlo blbý, jakoby, prostě se s ním už nechtělo točit po tom, co tam předváděl, když se tam choval jak magor prostě, že jo. Ale jinak mě to... Nevím o ničem, jako. Většinou, s kým jsem spolupracoval, tak byl v pohodě, jako. Vím, že jsme točili s Twixákama dřív něco. Což nebylo naše video, bylo to prostě ten SignTube a to jako... To už bych nedal, no, to by mi vadilo. Prostě když mi ty lidi vadí, já bych s nima nechtěl točit. To muselo být hodně dobře placený a ne, a musel by to být cizí projekt prostě. Jo, tak snad jsme odpověděli. Charlie, díky za těch pár šušníků, co jsi tam poslal. Šušníků. To tady je takový slang, no, co mají. No. Až ale... přestane YouTube sypat, tak uvidíme, no. Tak já myslím, že to, že když... To je těžký, no. Já jsem se totiž trošku myslel, že tu ambici máš jako silnou, víš, v tom jako se realizovat i mimo ty hranice toho YouTube. Ale zároveň jsem si měl představit, že to prostě musí být hrozně těžký. Jako, že pro ty lidi z té branže jsi jako mimo tu kategorii, víš, že tě to vlastně svým způsobem diskredituje. Určitým způsobem prostě to tak bude, jo. Nevím, no. Že to může být těžký někdy to prorazit, no, jakoby. Ale to vůbec, jakoby, nevím, no. Jakoby, nevím, co na to říct, na tohle to přesně. A ty, asi jo. Ale jako já mám stejně radost nejvíc toho, když vím, že jsme na tom makali my, že jsme si to jako odřeli sami všechno a... I když je to amatérský, tak prostě vím, že to je moje dílo, víš co. Takže mi to tak jakoby nevadí tohle, no. Kdyby to byl furt nějaký low cost, kraťas, tak... Ten s tou mít furt. Víš, jak to někdy je, že někdy člověk potřebuje, ty jakoby on to, na to narážel ten Lopolo a narážel na to i Charlie, ten Bogišava, jakoby s tím, jako, ty jsi o tom mluvil sám, o té určité lenosti, někdy člověk potřebuje mít nad sebou jako něco, co tě to jako donutí, víš, ty věci se posunou dál a tak, ve chvíli, kdy ty nemáš tu konkrétní potřebu, vlastně ti to vyhovuje, zároveň chceš mít tu volnost v tom, že si to děláš pro sebe tak, jak si to děláte. To je pak těžší. Tam není, co by tě hnalo toho pustit. No. Tak uvidíme, jako třeba až jednou budu mít tolik odběratelů jak tady, tak nás taky vezmou do ordinace nebo do ulice. A... to myslím, že není zrovna ten cíl, co já jsem myslel. Ne, to ne. Tam, samozřejmě, když to teď takhle, teď já něco řeknu, to bude znít tady pro Lopola jako legrači nebo tak, ale ty si třeba někde zmiňoval, že určitým vzorem nebo něčím takovým je třeba Tarantino, nebo to, co točí on za věci. Jo. Samozřejmě asi ti je jasný, že to není ta jeho tvorba jenom o nějakém střílení a krvi a vulgaritách ne, a tak. Ne, to jako určitě ne, to ani neberu jakoby... Ale jako z toho jsem usuzoval ty tvoje ambice, víš? Že z toho jsem to usuzoval, že tam furt něco jako by mělo být ještě. Jako já teď fakt nevím, já mám problém, já jsem hráč a hrozně moc hraju hry, víš, taky. No. Jakože to zabere dost času, bo to je i prokrastinuju kvůli tomu a jako uvidím časem, no, až začnu něco dělat. Teď prostě chci zase dělat ty miniskeče, jestli nás to někam posune, uvidíme. A miniskeče, to myslíš minutový věci? Nebo jak je to dlouhý? No, jako jedno, jak je to dlouhý, ale by to třeba bylo na nějaký 100 těch videoher, to mě prostě bavilo. Máme nějakých z těch 7 dílů, mělo to i dost shlídnutí ty videoherní logiky a... Čili to tady já můžu nějaký pustit. Já jsem totiž ještě udělal to, že když jsem tady si vytahoval videa, tak jsem vzal ty, co měli v těch posledních letech jako největší sledovanost, víš. Takže mám tady z roku 2015, tady jsou film versus realita 2 a 4,
třeba. To je to, co teď zmiňuješ, ne? To je... Já jsem myslel spíš ty herní logiky, to tam máš, kde vidím to tam ten vidím? Jo, Battlefield. to je 2013, tady je Grand Theft Auto a Battlefield nevidím. Tady se Bogišova psal jo, tady. O Wongovi i o Digital Corridor jsem mluvil, no, že to byla vlastně moje inspirace největší. Jaký plagáty, něco. Neříkal Jonáš, že studoval grafickou školu, ale že si studoval, jak jsi to říkal, to byla, co to bylo za školu? To jenom klidně zmím, že třeba Jonáš, ten teďko na střední tady v Praze na grafické škole, víš? Grafik, bylo to SOS, střední odborná škola mediální poligrafie a grafiky. Grafiky a poligrafie. A Standa Show píše, že Fetio klip je normálně v rotaci na očku. Díky, díky Standom. Ale nevím, jestli to je kvůli tomu, jak je to natočený, spíš kvůli tomu, co zpívá, no. Já jsem ho chtěl před chvilkou zrovna pustit, to chtěl jsem to trošku taky se ještě o tom pobavil, Fetin. Tam je zajímavý, ty jsi někde říkal, teď tady teda běží ten logic, což je to, čemu si, ty herní logiky, o čem si mluvil, že by se s tomu chtěl vrátit, video games logic, vlastně. U toho Fetiho, jo. Ty jsi někde říkal, že ti přijdou ty český, jako ta česká rapová scéna vlastně jako divná věc, jo. Hlavně i kvůli tomu, co se tam zpívá tak. A pak prostě, jako z toho, co jsi povídal, mi je jasný, že prostě v podstatě pokud ti to přijde zajímavý, tak na tu spolupráci rád kývneš. Takže, ale stejně, jako kdyby, jak ti to přišlo tady to vůbec, když jsi slyšel poprvé ten song a tak, jak vůbec tohle proběhlo, jak proběhlo to oslovení a od Fetyho, víš? No, jako to máš. My prostě napsal, jestli bych mu udělal klip, no. Jako prostě tak to bylo, řekl, že jo. Na Facebooku, jo, ty napsal, jo, nebo... Na Facebook mi napsal. My jsme se předtím nepotkali ještě ani na živu, víš, jakoby osobně, až na tom natáčení a... Jako, já neposlouchám rap skoro vůbec, ale zase, když se mi líbí, tak si ho poslechnu, že jakoby nemám žádný styl hudby, ničeho. Prostě, když je to dobrý, tak si to poslechnu, no. A ten Fetio, jako i kdyby to byl shit, to co zpíval, tak bych to natočil klidně, víš co, je to práce, ale je fakt jako, že mi se to celkem líbilo, nebo on jako, měl to i hlavu a patu v tom, co zpíval, jako prostě nebylo to takový ten normální shit, kde tam máš ty káry, nějaký buchty, prostě furt to dokola omílaně, ani to tam nechtěl, víš co. Není to o tom, jak má všechny hejtry u prdele, co zpívají všichni. Úplně takový ty annoying texty, co furt slyšíš dokola. Ty s tím prostorem přišel Fety přes Ondřeje Sokola a že se to bude točit v tom divadle. A k tobě to přišlo jako, on už přišel za tebou prostě s tím, že jako, víš, jako mě trošku by mě zajímalo to zadání, co jsi dostal vlastně od Fetyho a co jsi mohl ovlivnit, nebo kde se ty na tom mohl trošku podepsat jako autor, víš? Kdybys to mohl maličko definovat pro nás. On měl nějakou představu, že jo? Měl představu nějakým, chtěl prostě takhle nasvícený bejt na nějakým pódiu nebo jevišti. A nakonec si to teda sehnal sám, no, což je super, protože já bych nevěděl, kde sehnat nějaký pódium takhle. A já nevím jako popravdě, čím jsme se tam podepsali, maximálně tou kamerou a střihem. Ten Pavlis tam dovez, my jsme to točili s Pavlisem totiž. A ten tam dovez to světlo a ten mlhovač, což vlastně bylo jediné, co jsme potřebovali. Jedno světlo, jeden mlhovač, vlastně dvě světla teda. A to je vlastně, jako prostě bychom s tomu skoro nic nepotřebovali. Říkal, že jsme Ronin, o to mohlo být točený kdekoliv, když je tam tma, tam ani není vidět, že to je někde v divadle, víš co. Jsme mohli točit kdekoliv, prostě ve tmě. Takže jakoby tady jsem tomu, já mu tady moc nevymýšlel věcí, no. Spíš jenom u toho editu prostě a tý kamery. A postprodukce nějaká ve smyslu obrazový, barevnost a tady ty věci. Já vím, tady mám někde, až to dojede, tak já pustím i z toho making of, co jsi, když jsi o tom vlastně mluvil u sebe na YouTube kanále, tak jsi tam ukazoval nějaký surový záběry. Tam ta postprodukce je taky decentní, že je to prostě nějak utažený. Je to tak decentní, no. Já jsem... A to mně přijde to ale zajímavý, tak že... Tak jako by se to nemusí přebarvovat, podle mě. Já jsem zkoušel
spoustu lůtek, zkoušel jsem to dobarvovat, jsem se právě radil jako s kámošema a nakonec jsem to jenom trošku vytáhl tu černou a nechalo tam výraznýho, jako je to prostě světlo a stíny, tam není potřeba nic dokreslovat, že jo. Jenom vím, že jsem musel jakoby spojovat trošku ty barvy z těch kamer, protože mi úplně neseděly. To je jako, tam je to možná i někde cítit, ale jenom malinko. Mně se to moc líbí, no. A lidi tady v chatu taky, když se tam podíváš, tak tam... Rád, jako, protože když vezmu, jak to bylo rychle udělané, tak je to super, no. Tam jinak se omlouvám, já jsem to stáhnul, já jsem si radši ty věci postavoval některý, abych to nemusel tady loadovat z netu. A občas tam ten stahovač mi hodil nějaký dropy, jo, MPEGový nebo něco takového, tak to tam, to originál není, ale občas to tam problikává, nějaký mapy ošklý. Ale je něco, s čím je v tom klipu nespokojený, jak vypadá, co by udělal jinak? Já? Nebo Fety? Ty. Stando, nevím. Ani ty židličky ti nevadějí? Co jo, tam v pár záběrech vykouknou? To je fakt, no, to jsem si všiml. Jako zase tolik mi to tam nevadí, protože aspoň vidět, že to je jakoby někde na tom pódiu, pokud to někomu dojde. Ale já bych byl spokojený, kdyby jsme to natočili ještě 10krát, abych měl víc záběrů prostě na vybrání z toho. Chyběly ti nějaký? Já jsem vždycky rád, jako nakonec nechyběly, já jsem to střihal stylem, že jsem si pustil každou tu verzi toho zpěvu a vybral jsem si z toho ty nejlepší, napasoval jsem si ty tmavý části, pak ty světlý části a pak jsem to prostě pospojoval tak, aby tam byly ty nejhezčí šoty. Ale stejně, kdybychom to natočili víckrát, tak si myslím, že tam máme i hezčí záběry. Takže já jsem na to, jako já bych měl na všechno co nejít záběrů nejradši. Vždycky, pro jistotu. A když jste tam byli s Fetem na tom pódiu, ty jsi byl za kamerou, tak bylo to jako od, jak to říct, protože někdy to je tak, že pro toho interpreta seš ty jako docela jako důležitý člověk, i když máš pocit, že tam nic neděláš, víš, tak on se na tebe spolíhá, že za prvý je vidět, co má být vidět, že seš ty spokojený třeba s tou kompozicí, s tím obrazem, trošku to jakoby se od tebe může opřít, víš, nebo něco takového. Nebo tě bral jenom jako, nebo jsi tam byl jenom jako držák na kameru, tak to přece není, ne? To on jakoby se ptal, on jakoby, Fety je fakt strašně fajnovej. On je jeden z těch mála, které jsou furt normální, víš co? Jakoby youtuberů. Já si i s jeho jako určitou plachostí, přestože na té kameře vypadá, nebo u svých videí vypadá jinak, tak mě je jasný, že je spíš plachý člověk. Tak já myslím, že pro něj právě může být hodně jako důležitý v tom, aby vůbec, víš co, on prostě on musí být v té strašné nejistotě. On na nás hodně, jako vím, že nás spolehal a doufám, že je spokojený, protože jako mě by to mrzelo, kdybychom to tam totálně dojebali, ale dopadlo to v pohodě, dopadlo to dobře. Teď bychom měli točit druhý klip, ale furt jsme se nedohodli, kdy. Víš co, že si vždycky napíšem po týdnu, tak co, já říkám, OK, teď můžem, on napíše potom zase, tak co. Já mu řeknu, jestli to nechce natočit na greenu třeba, že bych si tam vyzkoušel nějaký zajímavosti. Chtěl bys tam trošku dát to, co děláš, nějaký efektičky. Chtěl bych tam něco vyzkoušet, víš co, ale on se jako bojí, že to nebude vypadat moc dobře, no. Že to prostě nezjistíme, dokud to neskusíme na tom greenu. To není úplně pravda. To někdy zjistíš, že uděláš nějaký právě previs, nějaký ten mood a nějaký ty vizualizace, víš, aby on věděl, do čeho by šel. Jakoby, já vím sám o sebe, já se občas snažím ty moje praktické efekty dostat jako do všeho. A taky to musím prodávat, přestože těm lidem musím ukázat, jak by ta věc měla vypadat. Protože do té nejistoty, víš, když nevíš, jak to dopadne, do toho se ti nechce prostě. To já zase mu rozumím. Já jako taky ho v tom chápu. Udělej nějaký moody. Já jsem si říkal, že se ti budu snažit tady jako, nechci si hrát na nějaký edukační tady kanál, jo? A říkal jsem si, že ti jako jsem tam něco takhle řeknu. Tak tady to je zrovna jedna taková věc, co bych ti doporučil určitě. Prostě si i pro sebe, víš, si dělat ty vizualizace, ty storyboardy. A potom je to jednodušší pro to prodání dál ty věci, i když se nebavíme třeba o biznesu jako vyložení. Prostě a pro získání ty věci těch dalších lidí. Je to prostě důležitý. Proto právě si jakoby teď chci, bo ne jako ty, na ty moody, ale teď si prostě chci zkoušet ty věci, víš co, abych si to zase připomněl, protože já jsem ty efekty skoro nedělal poslední dobu, udělal jsem to PUBG, ale pak jsem dělal třeba nějaký výstřely, výbuchy a jako to je furt to samý, víš co, to furt to samý. Krev, výbuch, výstřel. Můžeš se zlepšovat v tom, jak to tam citlivě zasadíš do toho obrazu, že jo, to je jasný. Přišlo mi je dobrý, jak si ty jsi někde mluvil o tom docela rozumně, ve smyslu, jak někdy se to přehání, že jo?
Ale upřímně, jo. Ty to taky přeháníš, jo. Jestli jsi někdy byl na střelnici, tak víš, jak ty výstřely v reálu Samozřejmě to vypadají, přeháním, ale respektive ty lidi nevypadají. prostě ti pak napíšou, víš co, to je na hovno udělaný výstřel, tam není mazl. Tam by žádný mazl být neměl, ani v té tmě právě to, když právě jsem no. s tím pejrem, jak tam vystřelí v té tmě, tak jsem doufal, že tam bude nějaký odlesk, víš co, že tam prostě měla být scéna z dálky, jak je ticho, jenom výstřel a udělá se světlo, no a to udělal takovou malou žlutou tečku, která skoro byla vidět, že jo. A říkám to, co s tím záběrem mám teď jako dělat, že jo. Tak jsem tam vytahoval ISO, aby se to jako osvětlilo trošku, no ale... Tak prostě se přehání, že jo, ty diváci to očekávají a pak ty realistické věci vlastně přijdou jako nerealistický. Je to takhle někdy už bizarně převrácený. Je to přehnaný, ale jakoby fakt já fakt nemám rád, když už je to až moc přehnaný ten výstřel. Já se snažím je dávat třeba i na půlku občas teď. Furt jakoby furt hledám ten nejhezčí způsob těch výstřelů, já to měním postupně furt. A zatím to mám takhle no, tak uvidím, třeba příště začnu dát víc toho kouře no. Že jakoby ten samostatný kouř, když se to fakt udělá dobře, tak to vypadá i reálně no. Já myslím, že v jednom videu jsem to měl, kde byl jenom kouř prostě z nějakých výstřelů. A nejlepší, když jsme tam měli, já jsem to tam říkal v těch videích, když jsme tam měli slepý náboje, tak nám tam psali, že ten mazl flash je špatně přidaný do videa, že to nesedí vůbec uhlavně no. Ale ono, ať už jsou to výstřely nebo krev, nebo je to třeba nějaká retuš prostě něčeho, co chybí v tom záběru nebo tak každá z těch jednotlivých věcí tě prostě něco naučí, že jo? O tom, jak dopadá světlo, o tom, jak to správně prolnout, jak aby se přiblížit té realitě. Když si projdeš svoje věci, tak tam určitě uvidíš věci, které bys dneska nikdy nepustil, který ti, a předtím ale diváci ti mohli psát, že to je vlastně vypadá super, ale přitom je to bullshit, jakoby v toho to dnešního já... pohledu. Diváci píšou i teď na videa, o kterých si myslím, že je bullshit, jsem super, jako. Jako teď to poslední, dneska jsem vydal video, kde jsem měl green a prostě už jsem to chtěl mít a vypadá to příšerně prostě ten green screen, ale nikdo si na to nestěžuje, no. Skoro. Já jsem chtěl říct, jakože mě, co mě zajímá na té filmové tvorbě, jako mě osobně, nebo na tady těch efektových věcech a tak, tak jakoby já to mám jakoby něco jako na úrovni kouzla, víš, nějaký iluze. Mm-hmm. A že můžeš udělat něco, co v realitě neexistuje. Samozřejmě často, zvlášť u takovýhle low-budgetový věci, ty spíš jakoby doděláváš něco, co v realitě existuje, ty to nemůžeš mít na place, jo. Ale pak je tu ta jiná část, kdy můžeš jako tvořit nový sety, víš, nový věci, něco jako si dělal třeba v tom Minecraftu, jo. Nebo, což byla jako sice samozřejmě asi hříčka, nějaká kombinace, ale už to nebylo o nějakém střílení, o nějakým výbuších nebo něčím takovým. Vlastně si tu realitu do ní přidal něco, co tam nepatříš. Když uděláš PUBG filmičku, to, že tam projede auto po poli a uděláš to postprodučně, tak stejně se snažíš jakoby nahradit to, že jsi tam nemohl takhle projet, že, tím autem. No, to je jedno. No. Že... Jako jo, no. Jako, kdybych měl dáčku, tak ji tam pošlu nejradši, ale nesehnali jsme nic, no. Ale to by bylo jenom kurevsky složitý udělat tam nějakou rampu, po který by v tom poli mohla jet, jo, prostě, víš co. To ono taky ti nepojede všude, to auto. Hele, jako popravdě to auto tam nemělo být ani původně, ale mně se nelíbilo, jak on padá, tak jsem to tam dodal, protože týpek se jakoby sesypal tak zvláštně na tu zem, že jsem ho radši vohnul o tu kapotu a odvez. Plus jsem tam chtěl mít tu dáči, protože to je strašně ikonický pro tu hru. No jasně. Tak jsem to tam prostě narval, no, ale nakonec jsem s tím byl docela spokojený, vypadá to furt uměle, ale nebylo to tak hrozný, jak v té dvojce, tam to vypadá příšerně, ty. Já to ještě tady jednou pustím mezi náma bez zvuku, tu PUBG. Hele, a tady tyhle ty věci předpokládám, že mají jako, jak to říct, že jako mě to, tyhle ty věci z toho, co jsem viděl ty čísla na tom tvým kanálu, tak jsou přece jenom jako hrozně silný, ne? Ty, jsou silný, má to svoji diváckou základnu, která jako nemusí ani znát tebe, prostě přijdou no, přes tu hru vždycky. Stačilo, když vyjde nějaká nová hra, tak můžu dělat právě video a to prostě se zrovna vyhledává, takže to bude mít views, no. A jak to funguje do zahraničí, jako? Má to i návštěvy ze zahraničí tady ty videa? Protože, nebo je to hodně tyhle jako o českým kontentu? Je tam hodně V době jsou ze zahraničí, ta jednička má většinu views v poslední době ze zahraničí jenom, tam jsou jenom zahraniční komenty skoro. Ale musí se tam dostat, no. A to s tím právě pomohlo dost ty facebookové stránky, co to kradly. Mm-hmm. Takže některým jsem to teď i povolil, aby to jakoby hypelo ten druhý díl. A bylo vidět, že potom, co to vydali na té stránce, dali tam ten odkaz, tak ty lidi přišli se na to podívat, no.
Protože tohle někdy bývá těžký s tím českým jako kanálem se dostat těm zahraničním divákům a přes ty algoritmy toho YouTube. Takže to je takový, jako, že se říká, že bys měl mít jako pro ten anglický content nebo mezinárodní jako zvlášť kanál, protože jako jo, v tom no. nabízení je to problematický. Ale já jsem ze začátku začal natáčet jakoby s tím, že bych to dělal do zahraničí. Ale pak jsem se bavil s Shontym, myslím, a ten mi řekl, ať to dělám česky, jako, tak jsem začal dělat česky. Což jakoby mi tak nevadilo, ono někdy, když se snažíš jakoby malý youtuber dostat do toho zahraničí, tak jsem viděl spoustu takhle jakoby kanálů, co dělá filmečky a má to fakt hezký, nebo nemá to o efektech, ale má je zajímavý ty filmečky a nedostane se to pro ty lidi, víš co. Je to taky větší konkurence, že jo, tady v tom, když ty máš na to trošku takovou značku, že jo, svojí, že ty lidi možná už to očekávají, jak jsi to říkal, vyjde nová hra, bez tak se tě ptají, kdy Bendre uděláš, jako, já nevím, co teď konfrčí, Apex nebo něco? No Apex zrovna neudělám, bohužel, i když to teď hrajem furt, od té doby, co to vyšlo, tak jsem nehrál PUBG, ale chtěl jsem udělat na metro, no. Vidím, jestli se dohodnu s klukama, chtěl bych udělat takovou kračas na metro prostě. Jo, metro. To teď frčí, no. A ty rusáky a tady tu jako odkaz na ten východ používáš rád, že to tam máte furt prostě, takže to metro a se my nabízí. A tady máme strašně moc prostě, já tady mám strašně moc zbraní naházených, máme tu maskáče, co jsou většinou takový ty český, ruský. Kamarád dělá druhoválečnou tu rekonstrukce, takže ten má strašně moc známých. Plynový masky taky určitě máš nějaký. Hele, a no, kde, jak, já totiž dělám to, že já normálně buď se koukám na Aukru nebo na různých serverech a vykupuju tady ty věci, vždycky, když se mi něco líbí. Já jsem koukal, no, na Aukru, na ty, jo. Protože vlastně já nepotřebuji, aby byly ty airsoftky funkční ani, že jo. Ale teď spousta lidí prostě buď má ty airsoftky u sebe, nebo když potřebuju něco speciálně, jak jsem si to koupil, že jsem chtěl pistol s tlumičem, jak jsem si koupil pistol s tlumičem, nebo plynovky, což jsou super, protože tam máš ten blowback. Bohužel půlka z nich taky nefunguje, protože s tím všichni flákají, jak padají. A spousta lidí nám to dává prostě, za čím hrozně děkuju, víš co, že teď mi třeba klučina dovez už druhou zbraň, prostě, že už ji nepoužívá na sov, nebo že nefunguje a my to využijeme. No a to je možná i lepší, když nefungují jakoby na to natáčení. No jasně, bezpečnější. Nebo jak to myslíš? Jako lepší? Co to myslíš teď? Říkal, že je lepší, když to nefunguje na to natáčení, ty zbraně. No protože kolikrát, když jim, ty chceš, aby s tím ty lidi padali co nejvíc. Jo, jo, že jsou moc opatrní na ty funkční zbraně. No jako v tom PUBG, teď jsme tam měli půjčenou M4 funkční a Boris tam s ní stejně švihnul na zem. A ten majitel se tam jako díval, že ty vole, cože. Hele, já jsem točil nějaký spot jako s tou vzledeckou, jo, Ester. A měla tam nad hlavu zvednout svoje prkno a měla to svoje závodní, protože oni ty její fanoušci to poznají, to je její závodní prkno. To vždycky trvá vyjezdit, že jo, roky a tak, najdeš si k tomu nějaký vztah. No a my jsme to točili na štěrku, ten sníh tam byl dodělávaný postprodučně a ona to pustila, ten štěrk z nad hlavy, ho pustila dolů. Rozbrečela se normálně, no. Musela jít jako se uklidnit. Ale já jsem tam měl jednu rekvizitu svoji a kdyby mě spadla ta rekvizita, taková steampunková fréza, jo. A kdyby mi ta fréza spadla a rozbila se, tak bych taky brečel prostě. Já jsem ji úplně chápal, že byla dojatá, no. Takže rozumím těm majitelům těch zbraní, že s tím mají problém, no, když jim to já padá. Já to chápu taky, že jo, nechci s tím švihat. To je právě třeba ten problém, že jsem si říkal, jako chcem taky natočit něco druhoválečného, jo, ale spousta těch lidí nebude chtít asi na sebe lejt krev, že jo, na ty hadry a takovýhle, když se to špatně dává pryč. Když teď, jak jsme točili, já jsem byl ten film se jmenuje Čarostřelkyně. Má to být nějaký z druhé světové války, jo, o holce to prostě, nesmám. Co dělá snajpera, nebo... Já tady mám ten scénář, ale teď si to nepamatuju. A točili jsme tam dotáčky nějaký, a tam prostě jakoby close-upy, že tam chyběly. A ještě chtěl řešit ty efekty, kde budou nějaký výbuchy dodělaný, to jsem na to zvědavý, vůbec nevím, jak to bude vypadat teď. A tam s tím byli v pohodě jako s tou krví, taky to byly jakoby, dokonce i jakoby tam byli kluci, co nás znali, že jo, nebo že znali kámoše, co dělá ty rekonstrukce, protože oni na spoustu filmů tady si platí jakoby přímo ty lidi, co dělají rekonstrukce těch bitev. Že si nevezmou herce, nepůjčejí na ně no, hadry, ale rovnou zaplatějí ty, že jo. Jak jsi to říkal, jak se to jmenuje? Čarostřelkyně.
Ale to je ještě roztočený, to nevím. To je strašně složitý název. Jo, tady. Smith Production. Bylo to na startovači, jak ti sdílí. Bitarn. Jo. A to je dobovka teda jako... Co to je za to? To je prostě má dobový jako historický film, jako kdyby. Ale ten příběh je vymyšlený, jestli se nepletu. No, tady nevidím nikdy žádný ten. Dobrý. Denisa Fausera, ta mě hrála v Pohádce, na který jsem dělal. Jo, kterou myslíš teď? Já jsem dělal na Řachandě, víš. Jo, to jsme koukali na Vánoce, myslím. Není to zrovna to, na co bych byl úplně nejvíc hrdý, no, prostě, ale tak... Je to to, jak jsou v tom lese, ne? Jo. Jsou tam trpajzlíci a tak. Jo, ale taky tam... se to bylo takový, většinou v těch pohádkách tohle už nedělají, jako by to prostředí, že někde vytvoří, že jo, dneska. Jako snažili jsme se, ale pak je ten příběh takový a jsou tam další věci, no. Ani na ty efekty nebyl, tam hrozně jako neviditelných triků bylo, víš, a nebyl na to ten prostor úplně. Nebo jasný, my jsme to museli vymyslet tak, aby se to dalo vyrobit prostě, no. Ale já zase chápu, že tam je taková scéna, kdy trpajzlíci jsou v listí a uprdnou si, takže to zase chápu, že tě mohlo potěšit, no. Je tam taky trošku fekální humor. Ale ta Fauzerová tam hrála princeznu. No. Sniper Vince znám, ale teď to si dobou nic netočil, ne? To já ho neznám. Vím, že taky dělal takový ty skeče prostě vojenský, střelecký. Prostě taky efekty, no. Střelba přímo jakoby military založený. Že tam už tu taktiku trošku řeší, ne? Že tam s tou zbraní běhají jak s bramborou, no. Já nás zase na chvilku přepnu do druhého layoutu. Petře, já jsem tak nějak probral, jsme proskákali ty videa, tak nějak tu tvoji jako tvorbu. Já tady z těch mých otázek, co tady ještě mám, jo. Uh-huh. Tak jak ty to vnímáš? Protože kdybych byl já kritický, tak mě tam přijde hrozně malej posun, víš. To ty věci, které dneska jako je ten třeba ten PUBG v realitě a tak, tak to jsou vlastně věci, které mně přijdou, můžeš tam být lepší v těch efektech, v celé té produkci, to je jasný, ale principiálně je to furt, jak ty to vnímáš, jakoby, víš, ten posun nějaký tvůj od začátku do teďka, a to je taková jako nepříjemná otázka, tam, víš. Není tam zase tak velký, no, to je jakoby s tím souhlasím, no, není tam zase tak obří posun, protože jak říkám, já jsem to pak nějak třeba rok nebo dva roky nedělal nic nového, co by mě někam posunulo, maximálně jsem dělal něčeho výstřel a takhle. Dělal jsem jakoby ty základy, takže jakoby říkám, že teď si to chci zase oživit a zkusit něco, aby to fakt vypadalo hezky. I dneska, co jsem vydal ten Vine, tak to prostě vypadá hnusně, protože je to prostě green screen a element, no, ale není to dotáhlý do té dokonalosti. Já spíš právě bych chtěl od tebe vidět asi něco, kdybych se mohl já přát, tak bych asi, mě by prostě zajímalo něco víc toho narativního. Jako vyloženě fakt jako film, prostě nějaký příběh. Ne jako ve smyslu skeče, víš, nebo něčeho. Na těch skečích taky třeba nějaká... Hele, upřímně, když jde o nějaký pointování a když jsou to ty forky, já jim taky nikdy nerozumím. Víš, některé ty odkazy, některé ty věci jsou jenom vlastně forky někam do komunity PUBG. Jsou, no. Pro lidi, kteří neznají třeba Maziho, nemusí chápat vůbec tu souvislost s tím, proč střílí prostě po Fortnite jako autobuse nebo co to je. Takže... Je to dělaný pro hráče přímo, já vím, že některé věci, jak říkáš, tam jsou vyloženě, že to pochopí jenom hráči, jako třeba v té jedničce, že tam střílej do země, že jo, najednou, proč tam střílej do země. Tam prostě je problém s tím, že když jsi blízkou země, tak ta zbraň ti nezamíří a stříleš pod sebe, no. Ale to prostě ty lidi, co to nehrajou, nebudou vědět, no. Jako já mám problém, já nad něčím přemýšlím, chci si něco napsat, ale pak se mi to hrozně rozcestí na takových verzí, prostě já nedokážu se v tom orientovat a nevím, co je z toho nejlepší, prostě, no. Pavel Luplo píše, já myslím, že ho Lukáši tlačíš někam, kam vůbec nejde, jeho zajímá easy fan na YouTube, sledovanost a tak. No, Pavle, já spíš jenom říkám, jako, že prostě, víš co, tady, já to vidím, já tady mám před sebou tu složku, já mám teď na každého tady hosta složku, jsem jak babiš prostě s těma složkama.
A nějak jsem, když jsem se na Petra připravoval, tak jsem si musel sám pro sebe to nějak zhodnotit a tak, a tohle jsou nějaký závěry nebo věci, k kterým jsem došel, no tak já myslím, že ho netlačím nikam, nebo doufám. To jen tak Ne, můj jako pocit říkám. já vím, co myslíš, ale já prostě nevím sám teď, jakoby, jakým směrem se chci ubíjet, jestli, já totiž vždycky se rozhodnu, buď, když si vezmu nějakou práci mimo YouTubeko, víš co, tak si říkám, jestli by bylo, nebylo lepší, kdybych točil na to YouTubeko jenom, nebo jestli to je dobře, že děláme mimo to, prostě se vždycky rozhodu, jestli to má vůbec smysl to tlačit nějak dál, nebo prostě se držet a dělat ty trendy, je to takový fakt, že sám se nemůžu rozhodnout teď prostě. Po té době, když vím, jak to funguje i ten internet a tohle. Určitě mám vždycky větší radost toho, když udělám něco podobného, prostě co má smysl. Co není prostě jenom debilní video o ničem. Já Takže na to jako to fakt nevím teď, no. jako mně přijdou, že mají smysl třeba i ty vajny prostě, ten v tom, v té své kategorii, to prostě plní funkci, jakou to má plnit. Jo, ty vajny, já myslím, jakoby ty výplně, co tam mám, jakoby většina videí, víš co, tohle to nevychází furt, tam mám prostě video, třeba ty bedny, to je úplně příšernost tohle, co teď už, když o tom mluvím, ale jsou tam takový obyčejný videa, no, ale ty lidi na tom internetu, jako je to baví, mě to taky baví občas točit, to jako, kdybych to nechtěl dělat, tak to nedělám, že jo, jako zase nebudu říkat, nechtěl jsem točit video na Tario, ale natočil jsem ho, a, že fakt jakoby nevím, no. Hele, a ty scénáře nebo nějaký vlastně náměty a tak, to si vymýšlíš všechno sám nebo máš někoho, kdo ti ty věci, Ne, víš, ne, ne, nemáš, já nepotkal jako. si, protože to je taky přirozený, že když člověk točí, že vlastně pak kolem něho jsou lidi, kteří mu nosí třeba náměty nebo věci, ty si nikdy Ale nic jo, takového. jako když někdo řekne dobrý nápad, tak ho natočíme, jako ne všechno je z mý hlavy úplně, jo. Ale já jsem nejradši, když si to vymyslím podle sebe. Když někdo přidá něco zajímavého, tak je to super, ale jakoby většina těch věcí jde z mý hlavy, takže jakoby dělám všechno, no. Takže to vymyslím, natočím a sestříhám. Ten Charlie a Lopolo jsou hodně přísní, no, ale já jsem ti to říkal a je, vlastně možná je to i dobře, prostě, že to tam čteš v tom chatu. Ale je něco, co jsem, co jsme jako neprobrali a o Jako čem. mají pravdu, no, já nemám důvod se zase tak posouvat, to je přesně ono. Já jsem začal řešit to posouvání, když jsem přišel o to partnerství, které mi vydělávalo, víš co, je to takový, že to je pravda, no, jako. Ty jsou upřímný, než příbí. No, to někdy ta upřímnost je taková Přísný. štiplavá. No. Tady čtu, víš, těch otázkách ještě, co jsem tady. Jo, taky jsem, to jsem tady jenom vykopil, to byla blbost, jo. Ale že tě serou lidi, co stojí na eskalátoru vlevo, to mě taky serou. No, taky tady ten problém. A ten Tyjo, tvůj. já zrovna včera jsem jel na eskalátoru vlevo a říkal jsem si, ty vole, jsem ten člověk, co mě sere, ty vole, ale já nechci se posouvat nahoru ani dopředu, protože přede mnou stojí další tři, co jedou se mnou, říkám, ty vole. Doufám, že neseru ty lidi pode mnou. To jako eskalátory jsou složitá otázka, no. To je, tam se oddaly charaktery. Mě nejvíc štvou lidi, co celou dobu na tom eskalátoru stojí a když pak slyší metro, tak se jako rozběhnou. Víš, jako nebo jako, že to je jako, že si říkáš, to je tak proč našli celou dobu a teď jenom jsou to takový ty vychcánci, no. To je, tam poznáš charaktery prostě, Jo, no. Je to staré, že jsou ty lidi takový, že si nevšímají okolí, nebo jsou neohleduplný v tomhle, no. To samé, když jdeš na chodníku a stojí tam pět lidí, ty vole, aby si obcházel. Takže já budu nevrlej dědek, až budu starý, ty jo. To já budu taky, hele, já se úplně nejvíc těším na to, že až budu starý, tak budu někde na zápraží a budu jebat ty malý kluky, co budou líst přes ploty, nebo budou jezdit na koloběžce po chodníku, víš, taky já budu. Ty už budou připojený do VRka, ty vole, až budem starý, tohle to asi nezažijem. Jo, tak budu tam sedět sám, no, na tom nápraží. A Plazma dodává, že mu ten film PUBG přijde jako nedoceněný, že 700 zhlédnutí má mně stejně přijde jako strašně málo, když se vezmu, kolik času si do toho dal. Je to docela smutný, co lidi sledují za hovno. Tady, tady. No jako když si pak pustím Fizzy Style nebo něco takového, Fizi je tak drsný, no. Teď jsem to objevil u mýho Mikeše právě, jsem mu to zakázal, jsem mu řekl, tohle ne. to je dobře. Tak je to jakoby fakt, já už to tolik nehrotím, ale dřív mě tohle to fakt ubíjelo, protože si řekneš, ty se tady o něco snažíš fakt a ono to nemá smysl.
tady prostě natočí totální bullshit, který zabral hodinu, jako tohle ještě, vem si ty reakce na videa, to prostě, to úplně mě sere. Když někdo natočí video 10 minut, jak kouká na jiný videa. Hmm. A najednou a má to 300 tisíc a já tady dělám přes měsíc tyjo efekty jak dement. To... Jako myslíš reakční videa, jak kdyby, nebo... A ne zas tak reakční videa, ty reakční kámy zas tak nevadějí, ale spíš jako když reagují na YouTube videa nebo na Reddit, víš co, že si pustí obrázky, pustí si animace, animace, český animace, reakce na český animace. Hele, a Hranostar se ptá, jak dlouho si myslíš, že tvůj content bude živit? Určitě máš jako youtuber první generace obrovský náskok, ale ptáš se někdy sám sebe, jak dlouho to lze udržet? Nevím. Ptám se sám sebe na to samozřejmě, že jo. Určitě to nebude navždycky, ale zatím to funguje. Takže fakt jakoby nedokážu tohle říct, no nevím. Taky jsem si říkal, co bych pak šel dělat. Kdybych těch zakázek to kolem tolik nemám, aby mě to uživilo. Takže fakt nevím, no. Měl bych se víc snažit, měl bych začít víc točit a hustlit. A uvidíme, no. Hele, Chroja mi daroval tady subscribe pro G-Negativa. Tak teď hraje tady nějaký alert, jo. Já neslyším Petře ani tebe, jenom alert. Prostě šíleně dlouhej, tak si to musím vyslechnout. Máme mikropauzu. Já to napsal blbě trošku, prostě nejde po sledovanosti, ale když se dívá na sledovanost pod tím výsledným videem, tak ho mrzí, že tam jsou malé cifry. To jo, no, ale já už to nehrotím fakt toho, já už to tak nehrotím jak dřív. Fakt dřív mě tohle to úplně totálně rozčilovalo. A dneska už jsem jakoby, to je normální, vždycky bylo na těch jednodušších videích, prostě co lidi zajímá, jestli si někdo lehne do slizu, nebo kolik toho vybleje za hodinu, tak prostě to bude víc sledovaný, že jo. A tak ty jsi taky lehnul do slizu, že jo, kamarád vyprodukoval nějaký sliz. Jo, no. To právě mě spíš baví se rejpnout takhle, než na to dělat reakci. Kde o tom budu mluvit, protože už co teď ten tady, jo, už... Já nechápu, že každý na to musí reagovat, jako. Ono stačilo těch 5, 3, 4 youtuberů, co na to reagovali. A ještě Enko se ptá, promiň jenom tady k tomu, já si myslím, že ten tady je jasný, že to prostě, víš co, teď je to, pro ty lidi je to prostě, jako se na tom svezou. Mně to třeba pomáhá, jo, protože moje děti na to chtěli jít, na ten třeba v létě na nějaký tábor s ním. No jasný, a když jim to říkám půl roku, prostě já, že se mi úplně nezdá, že by tady byl ideální týpek na tohle, tak se jim, tak mě neposlouchají, ale když jim pustím prostě, když to řekne youtuber, tak tak je to jinak, no. Takže mě to pomohlo osobně. A Enko se ptal, jsou velké bariéry vstupu do vaší branže, nebo třeba na ten content, co tvoří Petr na YouTube? A to přesně nevím, jak myslíš, Enko, jaký tak bariéry. Je, ale Standa tady píše, jsem říkal, že mě sere, že v nějakém videu říkal, že ho sere, protože nezačal dělat top 10 videa. To teď nechápu, ale vím, že jsem říkal, že mě sere, že jsme to nezačali dělat my. Že my jsme udělali jedno video a říkám, ty, my jsme to měli začít dělat, protože to sem přijde. Já to sleduju, WatchMojo a takovýhle videa, mě to prostě baví. A říkám, až to sem přijde, tak to bude kotel, no a už to prošlo a už to ani tak nedrží, ty desítky, no. Nevím. Mně sere spoustu věcí, ale mně se seru sám, jaký jsem. Musím se trošku rozjet a rozejbat. Už jsem dost starý na to, abych sem dělal hovno. Je to jako ty možnosti nějaký máš, tak prostě to chce využít, no. Já mám takový ty základy prostě, no. Já myslím i tím, že máš prostě lidi nějakou podporu, nějaký ten... Tam je třeba pro... To je... Jako třeba když mluvíš o nějakém krátkém filmečku, tak já jsem třeba nikdy žádný krátký... že spoustu lidí jako z mýho okolí vlastně jako režisérů se realizuje v tom, že nebo začínají, nebo jdou přes ty krátké filmy. Mě to nikdy úplně moc nezajímalo. Je to určitá cesta, jak se dostat potom třeba k celovečernímu filmu, ale já u toho krátkého filmu nevím, kdo by to viděl, jo, prostě, víš, že jako, OK, ve tvý pozici třeba to uvidí ty tvoji odběratele, nebo nějakou sledovanost to bude mít třeba, ale pro normální filmaře se realizovat na krátkých formátech, to prostě oběhne pár festivalů,
jednou za rok na ČT2 v noci to tam proběhne prostě v nějakém jako formátu krátkých filmů a to je celý, děláš prostě film, jasně, který tě stojí spoustu energie. I ten 20-minutový film ve výsledku na té přípravě, na rekvizitách, na oblečení, na všem, to je když, skoro jak když děláš celou večerní, v tom není zas tak velký rozdíl. A pak to nikdo nevidí, jo. Takže to je, ty publikum nějaký máš a diváky máš, to je jako obrovská výhoda. Jako já jsem to spíš bral, že na těch kratších se člověk naučí prostě, co potřebuje. To... Tady ty větší věci, zase kdybychom teď dělali třeba něco přes hodinu a nedopadlo by to moc dobře, tak jsem z toho víc zklamaný, než kdyby to bylo 10 minut, 20 minut. Ale zase jakoby by vyprávět něco v tom třeba dvouhodinovém formátu je právě úplně jiný způsob vyprávění filmového, než ty krátký skeče, no. Že no, se to na tom nenaučíš prostě. Naučíš se to na tom je... tu produkční část, ale ne tu filmařskou, jakoby, režijní. Takže jako... tohle je dost cítit, když jakoby seriáloví režiséry a scénáristi dělají pak film, no. Že to je vidět, že tam je prostě rozdíl v té stopáži, no. Celky. Nebo je to vidět i třeba u reklamních režisérů, který dělají filmy, nebo tak. Někdo to umí mezi tím switchovat a myslím, že v zahraničí, víš. Někdo ne. Prostě je to jiná disciplína. Je to jako běžet maraton nebo běžet na 100 metrů. No jasný. Zase ale, kde bychom vzali prachy na celý večerák? Hele, a Britain píše... Bender je v cajku, to je filmař, ale co mi ostatní, jak projde v dubnu článek 13. No my jsme se tady povídali, jestli se to jako Petra nějak dotýká, jeho tvorby na YouTube, tyhle ty změny jako a tak, ale... No, jako ten článek 13, ten by byl problém pro všechny docela, no. A tak ty nepoužíváš moc jako nějaký content jako z druhé strany, ne? Nebo... I když možná, když máš PUBG video logo PUBG, možná bys taky nemohl. Taky to může být problém, všechno jako v tomhle, no. To je jako jí... Nevím, no. A Hranostajl má jako otázku, jestli znáš postavu Oblomova, jestli si tak někdy nepřipadáš. Oblomov je jako hrdina z klasický ruský jako ruský literatury. Neznám, no. Hranostajly. Ale to bude něco hroznýho určitě. Hranostajl to umí citovat, víš. Hranostajl si tak občas připadá, tak hledá spřízněnou duši, si myslím. Ale je něco, co jsme nezmínili, co si myslel, že bychom tady měli i z hlediska té profese, víš, nebo toho VFX jako probrat a vlastně jsem to úplně vynechal. Napadá tě něco, jestli něco neuniklo zásadního? Teď popravdě nevím vůbec. Jako nic vyloženě zásadního asi ne. Víš, i třeba z té tvorby nebo z nějaký procesní věci. Ty, jako oni lidi, který by to zajímalo, tak ty máš pár videí u sebe na kanále, kde vlastně popisuješ, jak ty efekty děláš. I tam někde zmiňuješ třeba, jaký máš harddisky, vybavení, karty, takovýhle věci. Takže to se tam lidi můžou dozvědět u tebe. To tady asi nemusíme probírat, tady ty detaily. Jo, ano, to byl product placement zrovna, tak to tam bylo. To se hezky sešlo do jednoho videa, dva. Edesák nás hostuje s 5 lidma, díky Edesáku. Tomu jsem píše programy, no, tak to už jsme říkali, že jsou to ty aftery, Premiere a Photoshop. No to asi stačí na všechno tohle skoro. Jakoby, jak je to propojený, mě vyhovuje, jak je to propojený. Já si hodím PSDčko, kam potřebuju a ve všem to funguje prostě navzájem, no. Samozřejmě ne ty videa ve Photoshopu, ale... Jinak to jde dobře, no. Bedny jsme stando řešili. Bedny jsme probrhli. Bedny jsou zlo. Ale dobře placený zlo. No jako, oni, ty lidi s tím ani nemají takový problém, jako taky, že to pak štvalo, ale nemají s tím takový problém, když jim řekneš, jako, že to prostě není good, že jo. Když jim to řekneš upřímně, ne jak když tady točili na ty stránky, kde točili bedny jako frýsku za Twixáci nebo kdo, že jakoby prostě si tam dali vlastní peníze a vyhráli, víš co. Hele, a to mi řekni, když prostě máš spolupráci s tou stránkou a oni ti vytvoří ten účet, třeba ti tam i pošlou ten kredit, jo, to všechno chápu, ale to přece můžou oni i ovlivnit ten algoritmus,
aby si jako víc vyhrával než normální uživatelé, ne? Tohle se neděje? Nebo Je to, nevíš o tom? dělají to, dělají to, a my jsme to taky řešili. Vždycky, když tohle poznáme, tak to řekneme těm lidem, že to je prostě jsou svině. Jo. Jedna stránka nám tam prostě $300 jsme tam, já se snažil ty peníze prohrát a to nešlo. Tam prostě $300 nám tam dali a vytáhli jsme to třeba na 10 000, všechno bylo proti tobě, jo? Na $10 000 a to já říkám, to není možný, to prostě říkám, oni asi ty lidi poznali, že to je rigli a ta stránka. No, takhle to padá normálně, říkám, ty vole, jo, jo, jo. A pak to dělala jedna stránka s hrama, že vyloženě nám tam padaly dobrý hry a oni jako, že můžeme otevřít dvě tyhle, ať neotvíráme víc, že jo. A... Stejně. A stejně to pak nešlo, tam nic nepadlo nikdy, ale ty lidi do toho ty prachy jste nedali. Já říkám, hele, nedávajte tam ani korunu, oni to prostě fejkujou. A lidi tam ty prachy cpali a zkoušeli to stejně, no. Standa Show tady vlastně, ty, Stando, já jsem to takhle vedl na začátku, když jsme ty bedny probírali, tak jsem šel i přes toho Tario, tak jsem to porovnával. Musíš to pustit ze záznamu, my jsme to probírali. To je jako... Ale samozřejmě já to chápu, no. Prostě ne, to je... tady řekl, já jsem takovej, já chci být furt mladý, takže sorry, no. Mně to nedošlo. Já to řeknu v tom videu aspoň, sorry, peníze lidi. Jo, jo, to je pravda, že to, když to, ty jsi to tady říkal, že když vlastně to tam jako se objevuje u tebe, tak to docela odkrytě komentuješ a říkáš, jak to je a co si... Ne, my si z toho právě dělali srandu s Dušanem, že jakoby my v tom videu, nejle jste na tu stránku, je to bullshit, teď jim to posleš na kontrolu a oni ti napíšou good video, publish. Hele, a Plasma má zajímavý dotaz, jestli bude u tebe nějaký další video o efektech, jo, radách a tak. A to je vlastně, jak jsme se předtím bavili o Honzovi Gricovi, tak on na svém YouTube dělá prostě rady ohledně afterů, tutoriály, takovýhle věci. A on to ještě dělá, nebo už ne? Dělá míň a míň, ale dělá. Furt bych to pořád. Já vím, že on jel hodně to, on jel ze začátku aftery, ne, přímo. On měl tam i Sony Vegas dokonce a tak, jo. Si myslím. Že to bylo takový, že hodně lidí začíná tím Sony Vegasem, jo, prostě. Ale samozřejmě dneska i pro Honzu Grice je Sony Vegas prostý slovo. Ale chtěl jsem spíš říct, že to si umím představit, že určitá část tvýho publika vlastně pořád jsou lidi, kteří si hrajou s těma efektama sami a vlastně se chodí k tobě inspirovat, no. Takže ten dotaz od Plazmy. Já popravdě nevím, jestli je to tak rozjetý dneska ještě, že jako říkal jsem si, já jsem dřív dělal ty tutoriály, ale teď jsem se bál dělat to video na ty VFX, že jsem počítal, že to nebude tak sledovaný, že to ty lidi nebude zajímat, což jsem se mýlil teda, což je super. Ale myslím si, že spíš víc lidí bude zajímat, jak se to dělá ten efekt, než jakoby přímo jenom tutoriál. Takže bych přemýšlel nad tím, že prostě já jsem to říkal, udělám video, kde mi lidi napíšou, co mám udělat za efekt. Já to zkusím udělat a pak bych vysvětlil, jak se to třeba dělá přibližně. To mi přijde zajímavější než přímo ten celý tutoriál, že jo? Protože ty základy toho programu, ty strašně moc tutoriálu na všechno lidi, zase dělat tutoriály, jak se dělají výstřely, to si najdete na YouTube, to stovky prostě. A jsou tam i fakt kvalitní tutoriály, které ukážou vám, jak to udělat celý v tom afteru bez nějakých toho, bez nějakých footage prostě. Takže jako, třeba jo, nevím, asi jo, jako. A my jsme to probírali, Tomzene, že vlastně 3D programy moc ne, že něco s Blenderem zkoušeli, jinak používá Element v Afterech. Což je plugin, teda tam někdo psal, že to je ano. Plugin, asi jsem řekl, že to je program. To ne, to psali kvůli mě, víš, protože jak jsem ti říkal, že dělám frame po frameu a tady ty věci, tak zároveň já se vyhýbám všem věcem, co můžou zjednodušit tu otrockou práci. Jo. A oni mě takhle tady trolej s těma pluginama, že nepoužívám pluginy, víš. Ale jako, já třeba chápu, že 3D artisti moc nemusí ten element. No to je. Jsou prostě naučený dělat všechno tyho detailně, víš co, složitě. A pak prostě debil si vezme auto, roztočí mu kola v elementu a má to easy. A ještě to nemá zas takovej ten, takovej, jako dá se v tom dělat docela dost. Já jsem koukal na Instagram teď na videa z těch elementů a když tom člověk umí, tak fakt dokáže hezký věci, ale furt to není tak rozjetý, jak ten, že jo. 3D Max nebo cokoliv. Mě taky vadili, když jsme dělali něco ve Photoshopu a pak vidíš, ty, jo, že ty lidi jste upravili na mobilu třema kliknutíma, že jo. To je takový prostě...
Je to, tak ty nás, hele, ale tohle, víš co, prostě, vlastně ty si k tomu taky přišel tímhle způsobem, že jsi člověk, co spotřeboval nějaké efekty do videa, mně přijde, že je dobře, že se ty nástroje zjednodušují a přijde mi super, že umíme vyprávět jako lidstvo jako videem, víš, že neumíme jenom třeba psát prostě, že k tomu psaní, což je super, máme ještě vyprávět něco obrazem, videem, ve zvuku a tak. A čím víc budou ty nástroje přístupnější, tím víc lidí bude moct mluvit, jo. Samozřejmě pak z toho vzniká víc shitu, kontentu, bordelu a tak a nikdo se v tom nevyzná, jo, nebo nikdo se to nevyzná. Ale mě, já furt fandím spíš tomu, ať lidi něco dělají, ať se učí komunikovat s tím obrazem, protože si myslím, že to jako bude, nebo je stejně silný jako třeba ten text, no, v psaný podobě. Je tam zajímavá otázka, jak se ti spolupracovalo s Mazem. A zároveň přišel Honza Gric z fotbalu a má problém s tím, že ho pomlouváme, což není samozřejmě. My jsme říkali, jak si dělal super tutoriály na Sony Vegas, ale, že že jsi to ještě dneska používáš, že jsi už máš novou verzi. A já si musím skočit pro kolu, já jsem tady úplně osuchu. Okay. Možná toho Mazi, když tak jenom odpověz ještě. A máme když tak 10:30. Já jsem takový to, co jsem chtěl s tebou probrat, jsem probral, ale klidně si budu rád dál povídat, jo. Tak já jsem hnedka zpátky s kolou, okay. Dotaz na Mazio a řekneme si, co dál prostě, hned jsem zpátky. Hele, vlastně se spolupracovalo dobře, protože vlastně já jsem mu psal, jestli by neměl kontakt na PUBG nebo na něco, nebo na Nvidia, abych tam měl nějaký pre-roll. Což mi pak zjistil, že vlastně Nvidia řekla, že ne, protože se tam střílí, že by to neprošlo, takže jsem si říkal, what, když to promujou tu hru, tyjo, přes Shadow Play a jakmile to je real life, tak je to problém, ok? A já jsem ho nenatáčel s ním, asi se to natočil sám, protože má taky techniku, která je úplně v pohodě. Takže si to natočil sám, já jsem jenom zajistil, že nám týpek půjčil tu, ježiše, RPG 75, NH 75, nevím jak se to jmenuje, doufám, že to nikdo neví, protože by mě tady za to sežrali. Tak prostě započil tu bazuku a to je všechno. Takže to nebylo nic náročný, ono. Měl jsem to video od něj 2,5 měsíce předem, než jsem ho použil. Tak jsme zpátky. A co to tam je v tom chatu? Co se tam děje v tom chatu? Jo, oni řeší Sony Vegas, Nuke. Názory na výtvory Jakuba Štembera. Já Jakuba Štemberu teda asi neznám. Nebo takhle podle mě nám to nic neříkal. To je blbost, i knih je tuna na hovno, Fruitresov samo. No jasně, ale hele, Damaniusi, tady je prostě, já se setkávám v těch pozovkách nějakých odborných kruzích, nebo mezi lidma, co dělají třeba to video, tak oni jako nesnášejí spoustu lidí, kteří se tím videem třeba taky živí, nebo se ho jenom dotýkají. Jo. Jsou tady velký jako agresivní takový tlaky proti lidem, co se živí natáčením svadeb. Jo. Já to prostě moc nechápu. Je to takový nějaký povyšování se nad určitýma typama formátu, nad určitýma tvůrcema. A já jsem chtěl jenom říct prostě, že já to naopak vítám. Prostě jinak víc lidí vypráví obrazem. Bez ohledu na to, že samozřejmě díky tomu vznikají i amatérský, nebo já nevím, jaký věci, no. To se tím, že to na svatbě jim vadí, jako já pochybuju, že oni by sobě točili, tyjo, nějako. No, tak hele, to prostě, ono se tady stalo taková věc, že se ten obor trošku demokratizoval s tím, jak přišli ty smlouvy o těch VHSkách a tak, jo. Ale prostě ne, po příchodu těch DSLR jako foťáků, tak se najednou vytvořilo něco, co vypadalo vizuálně jako jinak než VHSka. A objevilo se, bylo to jako dostupnější, jednodušší na zpracování, líp to vypadalo, víš co, moc na to mít nějaký zajímavý skla, který z toho udělali hezčí obraz. A prostě najednou jako tady... Je to dostupnější pro všechny no, dneska, no. Oni bez těch technologií by se ty svatby nikdy nedělali, že jo, filmaře by to nikdy nezajímalo, jako to říkáš správně, ale samozřejmě se tady tady z těch lidí jako do toho... Pak se prostě řeší nějaký třeba, že máš natočit event, jo? Natočit pro reklamku event nějakého klienta. Tak prostě dřív to točili prostě filmařský produkce a dneska to točí tyhle ty natáčeči svadeb. Jo? A je to určitý část peněz, který jako se odklonil jinam. Hmm. Prostě, hele, lidi jsou takový prostě, no, takže... No, jako já to chápu trošku, ale já vidím, já osobně mě ty svatby nebaví, když jsem nějakou měl, tak jsem tam někoho poslal spíš a pak jsem to třeba sestřihal. Ale já už jsem pak byl z toho,
jak je to furt to dokola to samý, tak tě to fakt nebaví tolik. Přišlo mi to jak, víš co, takový furt to stejný. A tak to můžou být ve výsledku potom i filmy. Já myslím, že je důležitý si u té věci najít vždycky něco, proč to děláš, co tě tam zajímá. A vlastně i když je to formátově to samý, tak to může být vždycky pro tebe při té tvorbě něco jiného. Já se, jak, víš co, každá reklama na jogurty je taky to samý, pořád. Víš, no, jasný. Kdybych to bral takhle, no, prostě. Každá znělka pro každý pořád na internetu je furt to samý. Jo. Já mám v každý té věci mám něco, co tam řeším pro sebe autorsky, nebo i nějakou výzvu, jak jsi ty taky o tom mluvil. Že, víš, takový to, co se učíš, že se na tom projektu chceš něco nového naučit. Takže blbý je, když se to pak seká jako baťa cvičky a není tam, nemá to pro tebe žádný, víš, nikam tě to neposouvá. No. Hmm. Kdo opovrhuje natáčením svadeb? Možná lidi, který by to nebavilo, ne? Já netočím, Pavle, svatby, ale existuje na Facebooku skupina DSLR focení natáčení a tam se dočteš zajímavé věci. Jako to jo, no. Ale že by tam nadávali na svatby, to jsem se ani nevšiml zatím. Tam jsou právě spíš ty lidi, kteří to točejí a občas tam přijde někdo z té jiné části, víš, který tam vyvolá nějaký beef. No. Ale taky dneska už to tak není, to bylo třeba aktuální před 4 rokama, jo, tady ty kauzy, víš, tady, když se to vlastně dělo, dneska už no, je to stabilizovaný a každý s tím počítá automaticky, jo, dneska už to, ne to, endorfiny na zdárek, kdo točí křty, ale točí se všechno, že jo, všichni točíme všechno, to je to komunikování obrazem. Když to kamarád dostal na střih svatbu, co se hnal jeden známý taky a on si tam vzal nějakýho kámoše, který blbě viděl, a jako prostě všechno bylo skoro rozostřený, víš co. A hlavně tam měl, tam bylo hrozný jako slunko. Vzal si kameramana, co... Který blbě vidí, no, a že chtěl nějaký automat prostě, jestli mu nepůjčil. No a potom, když to dostal, tak tam bylo všechno, ty vole, tam bylo všechno přesvícený totálně, jakože za sluníčka jo, třeba 2000 ISO možná i víc. Bez filtrů. No bylo to hrozný a pak tu fotku někde, na Karlově mostě, jak tam procházejí, tak tam v pozadí je fotograf, co točí nějakou buchtu vohlou a čumí tam prdel, jako, že to byla jediná použitelná fotka, jakože jsi to udělal do číburu, že to ani nechce prostě stříhat, že to nedopadne dobře, tyjo. A řekli si za to třeba 20-30, no. No a z takovýchhle historek a výsledků potom jsou ty profesionální filmaři jako, víš, když pak slyší ty cifry a tohle ty historky, tak to je to, co dělá tu krev, no, o který jsem mluvil, tu zlou. No. To já, no. Já osobně veselky nemusím. V Třebíči byl slepý hvězdář, tak proč by svatební kamarád nemohl blbě vidět? No, tak evidentně může a i se tím evidentně uživí třeba. To je jako... No tak ten, ty, já si dokonce pamatuju určitou dobu, to je tak 5 let zpátky, kdy hodně lidí, jakoby, kdy se hodně natáčeli nějaký videa pro, maturitní videa snad to bylo, a byl to takový mikrotrh s maturitníma videama. No, byly to maturitní videa, že si prostě ty třídy vždycky zaplatili nějakého jako regionálního filmaře. Nedělal jsi nikdy nějaký takovýhle maturitní video, nebo nic takového? Taky jsme točili předmaturitní videa, předmaturitní videa? Pustí, no. Jo, nic takového. Učili jsme materáky, ty předmaturitní, a pak jsem posílal kluky a spíš jsem to stříhal doma. Že třeba chtěli filmeček 10-minutový nějaký, ale to je takový, že to necháme na nich, ať si to vymyslí, víš co, jak to chtějí. Tak oni tam i hrajou, že jo, ty maturanti vlastně. Že si to vymysleli, no. A to mě přišlo taky zajímavý, v té době jsem to sledoval, že ono to šlo úplně mimo mě, ale já jsem to sledoval přesto, jak se na to zvedali ty hejty. Tak zároveň... Já jsem i koukal na YouTube, je to hodně z Česka, že jo, ale někdy ty filmečky máš tak udělaný, že tam hrajou 3 studenti většinu a pak tam ten zbytek ani není vidět, což mi přijde hrozně divný, jo. Tak máš herecký materiál a někdy to prostě musíš schovat, no, když to nefunguje, no. Nebo si to někdy natočit i 3 kamarádi pro sebe, no. To je jako, víš co, to za otázka, kdo to točí, no. Už jsi měl nějakou zakázku, že jsi řekl takovou už nikdy víc? No jednu jsme tady ukazovali, ne? To byl ten Eduard. To jsem dodělal 2 videa, který mi pak nezaplatil, no. A dělal jsem, to zažral tolik času. No, pak jsem začal točit víc na YouTube, už pak jsem si řekl, že já jako budu víc točit, než abych dělal takovýhle hovadiny. A vyplatilo se to víc, no.
tady lidi píšou svoje zkušenosti s těma maturitníma videama. A Standa Show se ptá, jestli Markus, a to myslím, že on myslí Markuse Kruga, jako režisera One Man Show, jestli je profesionální filmař. Ten taky netočí celovečeráky dvojformáty. Je to profesionální jako reklamní režisér, dělá spoustu i mimo One Man Show, že jo, jako reklamu a tak. Takže v tomhle tom má i nějaký krátký filmy za sebou. Takže jo, já ho beru jako do té profesionální jako části určitě. Maturitní videa fungují i teď. U nás v jižních Čechách se za to berou 12 000. Myšleno zatočení a střih. Scénář je za příplatek. To tak odpovídá ta cena, no, to. To je i možná někdy víc než za hudební klip, jo. Na hudební klipy tady bývají podobné částky někdy v Česku, no. I třeba od nějakých normálních vydavatelství, jo. To je prostě hrozný. Jenom takhle, jo, to bych čekal, že jsou dražší, protože Fety jako říkal, že kde se ptal, tak mu říkali 35 tisíc. No, tak oni si to pak ty hudebníci doplácejí sami třeba, víš, že třeba přijde desítka od vydavatele a zbytek se musí dát sám, nebo tak. A pak jsou taky jiný, jako jsou různý, že jo, prostě. Jak probíhalo natáčení s Fetym? Samotného se mi ta hudba nelíbí, ale video mě zaujalo. Krucio, my bylo jsme... to za 40 minut natočený. Kruga nemyslel, tak koho myslel? A ty máš nějakého spolupracovníka, ten se taky jmenuje Markus Film Studio. Kdo to je, nebo co to je? Markus, ty vole, ten dělá taky takový ty reklamní videa, no. Já teď popravdě nevím, co dělá, on vím, že mě uháněl, jak mu pošlu nějaký své videa z VFX, ale já jsem to bylo zrovna v době, když jsem dělal to PUBG, a když já něco dělám, tak se fakt nechci zamýšlet nad jinýma věcma, abych to měl už z krku. Takže jsem mu nakonec nic neposlal. Ale ten dělal ty Suntuby, že jo? Což byly ty promítání těch YouTube videí prostě. Že potom po 3 měsících to lidi dali normálně na YouTube a tady to mohli vidět dřív ty lidi, no. Takže tohle Marku si myslel i ten Standa. To já moc nevím, ale jestli dělá reklamní videa, tak je asi tý část, ale Markus natočil 2 celovečeráky, ten natočil 2 celovečeráky, jako když začínal. A bylo to takový, bylo to špatný, jako no, proto jsem se nějak nehrnul do toho, abych točil hned ze začátku celovečerák. To byly fakt jako takový ty amatérský, ale hodinový, víš co, tu hodinu a půl. Jo. Akorát já ho neznám, ne? Možná bych znal ty filmy. To asi ne. Co to bylo? Něco s maturitou a pak něco, kde kradli auta, myslím. Takhle mi to nic neříkal. Nevadí. Erd zaplatil Jakubovi Stelzorovi přes 250 za klip. Jo, tak bývají částky různý za klipy, no. A tak ono měl jakoby, tam měl dost efektů, že jo. Kdy vyjde Bubeníka princezna? Ty jsi dělal Bubeníka princezna? Jako Bubeníka princezna vypadá jak ta reklama na ten bowling, co jsme dělali, takže chápu, že se to s tím pletou. Ale já myslím, že to nikdy nevyjde, tyjo, ani. Ty vole, to bylo taky... To bylo, je zajímavá věc, no. Taky nevím, co to bylo za výstřel do tmy. No, on je ještě jeden film vlastně český, který se dělá strašně dlouho. A Porver? Jo. To už je myslím jako odpískaný, no. Ale jako... No, poslední z Aporveru. To bylo jako... To je nepříjemná, jako... Jak se tomu řekne. Víš, já mám třeba v preprodukci taky nějaký scifíčko. Celovečerní. Byl jsem s tím i na fondu. Jednou jsme podporu dostali, ale malou, tak jsme to odmítli a žádali jsme další rok znova a pak další rok a vlastně se to furt vleče, protože pak jsme už ji nedostali, jo, tu podporu. Aha. Ale... cítil jsem to prostě tak, že oni jako postprodukčním věcem a takovým těm jako, co jsou postprodukčně náročným věcem, i když my jsme to, co mám já, co připravujeme, tak není ani stejná technologie jako ten Aporver, jo. Ale vlastně jako máš nedůvěru okamžitě, no. A tak víš, jako udělalo to špatný jméno tady těm typům filmů nebo typům takhle ambiciozních projektů z tohohle produkčního smyslu. No. Co je škoda, no. A on, ty týpci, co že udělali toho Aporvera, tak Britárn doplňuje, že mají prostě Kruana ještě, že jo, Válku z Moky taky. Oni nakoupili nějaký práva a snaží se, nebo
byla tam nějaká snaha. Já myslím, že už to je celkově jako mrtvý. Jo. Už se tady dnes řešil tady? Honzo, kdy jsi řešil? Řešili jsme tady, jo. Mně to nestačí na YouTubeku, tam je toho dost. Jo, tam a je všude tady, jo. Standa myslel toho Markuse Kruga z toho, z One Man Show, jasně. Douvňák, u Lukáše, Flipere, Klídek. Hele, a to je taky zajímavý, to jsem se ti vůbec neptal. A to jsem měl zmínit, no jasně. Ty totiž seš jakoby vlastně herec, jo. Vedle toho, že ty věci točíš, postprodukuješ, produkuješ, blablabla, tak ale zároveň často vlastně skoro vždycky asi hraješ, ne? Málo kdy tam nejseš. Většinou jsem tam, no. No. Teď jako říkám, se snažím to dát co nejmíň, protože se chci starat tu kameru, no. No, jasně, tohle se děje, to, že ty většinou používáš sebe jako herce do té doby, dokud potom nemáš kolem sebe už dostatek herců, který jsou i třeba, víš, že to herecky zvládnou třeba i líp, můžeš se na ně spolehnout, rád s nima děláš. Jo, jako mě to ale stejně baví hrát, ale radši dám přednost to se chci právě zeptat, no. To mě za prvý přijde, že ti to baví, za druhý je super, jak jako ty víš, jak vypadáš a skvěle s tím umíš v té komice nebo v těch bizarnostech jako pracovat prostě. A to mě přijde jako za prvý sympatický. A je to vlastně zajímavá věc, ne? Že to není, já jsem třeba týpek za kameru, nejsem ten, co by jako tam chtěl být. A když jsem někde u svých věcí byl, tak právě z toho, že jsem neměl ty herce, jo. Dneska se nepoužívám, že jo, prostě na tohle. Ale ty jsi takový, tebe to baví prostě, to hraní. Je to jo, součást, to baví, ne? Taky, no. Jako já mám jakoby role takový, který bych si fakt chtěl zahrát, jo. Třeba nějaký zmrdy a takovýhle, to mám strašně rád. Nevím, jako jestli zase na to mám, abych hrál něco extra dobrýho. Ale teď právě to, co chci psát, tak tam bych si chtěl zahrát. Ale bojím se toho, že to prostě, já si znovu taky propití, bojím se toho, že to nedopadne tak dobře, no. Jako kdyby tě režíroval někdo jiný, myslíš? A to nevím, jako, hele, víš co, my jsou lidi, s kterýma se fakt shodnou na názorech, jako třeba ten Vidrio, jak jsem říkal, nebo Vaďák. Že si rozumíme, víš co, když něco vymýšlíme, tak nás napadne úplně to stejný a hned to pochopíme, jak to ten druhý myslí. A to prostě s tolika lidma nemám třeba. Že jim to nemusíš tolik vysvětlovat. To je právě součást té režisérské práce. Jako být schopen to... A je to těžký, no. To... Někdo má ten dar, víš, že dokáže vysvětlit, předat to, co bys chtěl těm lidem jako správně. No. To je... Ale samozřejmě ty pracuješ prostě často třeba s nehercema, víš. To ono, kdyby si, já nevím, jestli jsi si někdy vyzkoušel vyloženě, a právě ty youtubeři, oni jsou trošku herci, všichni, víš. Takže možná proto je to jiný, než třeba s lidma, co, nevím. Ale táta, když jsme s ním poprvé natáčeli, tak byl prostě dřevo. Doufám, že se na to nedívá. Ale to bylo prostě, že vyloženě musíš říct, co chceš, jak se má otočit, jak má se podívat, víš co. Ale potom, jak jsme točili víc a víc, tak prostě už je to lepší o dost. On je takový přirozený taky. My jsme točili reklamu pro Heuréku, která vlastně už nikde není. Že to byl takový fuck up docela. A tam právě táta taky hrál, byl strašně přirozený. Tam hrál prostě jenom jako prodavače, tam byl na dvou šotech, ale úplně to na něj sedělo. Takže jakoby z těch neherců se dá udělat herec, když se na to zvykne a když se přestane stydět hlavně. Největší problém je, když se stydí. Já jsem taky stydlivý jak prase, ale už jsem zvyklý na tu kameru, že jo, prostě před ní bejt. Tam u těch neherců je taky hrozně těžký to, že jakoby nefunguje, jako když mluví, víš. Že jako intonačně v tom daném záběru chytnou tu intonaci tak, aby ti to v těch střizích, v nějakých návaznostech ve všem vycházelo. Nebo dialogový scény a tak, tak to ale je tak samozřejmě... Ale taky nemám jakoby dokonalý vyloženě, já vím, že většinou mumlám. Ale všiml jsem si, že takhle dost lidí, když jim dáš nějakou nějaký ten dialog, tak se ho ze sebe snaží co nejrychleji dostat. Aby to jako měl za sebou, víš co, takže to řekne strašně rychle třeba. Že... To úplně vychylí, a úplně ne, to musíš znovu pomalej, prosím, ty jo. Já jsem se ještě s nehercema naučil takovou věc, co rád dělám, jakože... Když je trošku můžeš jako poznat předtím, když už víš, kdo to je nebo tak, tak někdy funguje to, že ty mu říkáš, já mu zadávám vlastně, aby hrál něco. A vím, že když on se bude snažit hrát třeba zlost, tak to naopak bude vypadat jako výsměch. Víš, co myslím? Že jako dá se někdy, protože když jim řekneš, zahraj prostě tady, že se někomu vysmíváš, tak on to přežene. Udělá to, bude to vypadat nepřirozeně, když to hraje. Ale když neví, že to hraje, tak to někdy funguje mnohem líp, že jo, prostě.
takže používám tady ty finty. To je dobrý. Ale musíš ho trošku poznat a koukat, co, jak se dělá, že jo? Necháš se ho třeba zahrát různé věci, abys viděl, jak se tváří, jak funguje. A pak si řekneš, jo, tak jemu budu spíš říkat, aby se mračil, když má vypadat, že se směje, jo? Protože lidi jsou různý, dostanou křeč a úsměv je nepřirozený a tak. To je dobrý, to by mě nenapadlo ani. Proč už nejsou videa Ask Fotr? No, to je zajímavá otázka. Protože už se tam všichni ptají jenom na to, jestli je lepší hovno na hlavě nebo v hubě, a už nevím, na co mám odpovídat táto, jako když se všichni ptají na to samý furt. Ale tomu tvýmu tátovi to i v těch Ask Fotrech jako strašně jako sedí. Mně to přijde, že to je hrozně fajn. On je docela dobře tě i srovnává v určitých právě jako věcech, že jo? Jako no, furt tam funguje jako mantinel určitý. A mně to teda přišlo dobrý, ty Ask Fotr. A asi proto je ten i ten dotaz, jo. A ty jsi dřív bydlel s ním v jednom baráku a teďko, ale už ne, jsi ne, jinde. To, ne, to od té doby, co jsme to točili, tak já tady bydlím už rok, dva roky, tak 6-7 let už možná. Možná i víc, jako už bydlím sám. Ale teď prostě, když se teď vidíme, tak chce mít klid, než to točit, protože se nevídáme tak často. Takže když příště ho překecám na něco, tak to s ním rád natočím. Ale ten ask fakt už, tam nepřicházejí otázky, které by byly nový, víš, prostě. Je to, kolik to má, snad 15 dílů dokonce, ježišmarja. A fakt tam nejsou nový otázky prostě. Bo už je to takový, že odpovídáme na to, co bylo předtím, a mě samotný už nenapadá, co se ptát nebo co řešit. Co dělá tvůj táta? Jakoby profesně. On učí nebo já jsem, nebo co dělá? On byl tiskař celý život. Jo, ale občas mluvil, jako on tam má nějaký učně, jo? Jsem tam měl i tiskařský dílně. On učil nebo tiskaře. Máma byla mistrová a táta byl mistr. Posledních, ježišmarja, on byl tiskář, pak zrušili tu tiskárnu u nás, pak dělal v Teplicích tiskaře a pak šel dělat mistra prostě pro tiskaře, že učil prostě tiskaře, no. A máma učila grafiky na té škole, kam jsem chodil na tu grafiku, že jsem je tam měl oba, no. Nebo spíš oni tam měli mě, no. Takže ty jsi měl rodiče na škole, to je, Jako mistry, no. My jsme měli totiž jakoby, jeden týden jsme měli 4 dny, grafiku, že jsme se učili s mistrama, že jak je to slovo. Jsme byli prostě na praxi, no. A pak prostě týden školu, no. Takže za 2 týdny jsme měli 6 dní školu a 4 dny praxi. Ale na tiskaře jsme nechodili, my jsme se učili grafiku. A to ještě byly ty základy, jako jak vyvolávat, prostě pasovat barvy. Ještě jsme tam dělali knížky, pevné vazby, což mi vůbec nešlo, protože jsem levej na všechno s rukama. Illustrator jsme se učili, Corel jsme se učili. A normálně jste připravovali jako, to bylo ještě jako offset, jako že se to jelo na ty filmy prostě, že byly zvlášť barvy a to nebyl digitální tisk. Ne? Jo. I jsme vyvolávali vlastně, no. To bylo, tyjo, co si nic nepamatuju samozřejmě už. A to mě jenom zajímalo, jak, protože jsem nepochopil, když on v nějakým tom ASKu právě něco říkal, že učni nebo učil, nebo že měl, něco jste se bavili o rapový hudbě právě, víš, a jo. No on i teď ještě byl vlastně nějak 3 měsíce, protože si tam někdo něco udělal s rukou, tak teď byl ještě učit zase. Ty už jsou v důchodu. Mně bylo jasný, že prostě ty, že máš kolem sebe kamarády, potřebuješ tam drsňáka do těch filmečků, tak jako určitě si zažil xkrát dětství, kdy se táta na tebe křivě podíval, takže si to nějak víš co. To se díval furt křivě. No jasně, no. On vypadá přísně, jako, že mu to, jo, se nemusí přemáhat tomu. No ale hlavně on vypadal, on vypadal jak Max Payne prostě, jak měl ty krátký vlasy, fousy, víš co, tak jsem si říkal, že to vypadá jak Max Trojky. To byla jeho první role, kdy jsi ho obsadil? Ten Max Payne? Jo. Myslím, že to byla druhá role, že byl ještě v jednom videu, kde prostě pařil jenom v jedné scéně na kompu a měl tam slivku. A z toho vlastně vznikl ten jeho nickname Bulldog, no. To už je hodně starý video, to bylo hrozný video, to radši nebudu zmiňovat ani, to bylo. Jsem tam zase seděl na hajzlu, že jo, takže. No to jsou ty fekální humoresky prostě. Tak. Jo, Honza, když se tam dopisuje se Swagliftem, o tom, jo, že byl na tom.
že byl přímo na tom Bayer, nebylo to do očí zápase. I Honza Kric, no. Jo, jo, byl tam, no, to se všichni přijeli podívat. GTA Pay and Pray byl poprvý jako tvůj táta ve videu, Pray, píše Kitlík. Nebo Kitlík. Ne. Mhm. Ten Max Payne byl dřív snad, jestli se nebyl. Max Payne je 2012. A GTA... Nevím. No, taky ne, to už se fakt nepamatuju, ale byl určitě předtím, no. Co? Jak, já jsem si vzpomněl toho Maxa, jak měl nabarvený ty vlasy, že jo, na černo, tak my jsme vypotřebovali ten spray hned první den a on v tom musel spát prostě z těch nabarvených vlasech a byl z toho dost spurzený, že jsme ještě dotáčeli druhý den nějaký video. Nevím, jsem nějaký rudej, sorry ty vole. Ale chodě, my stejně už přetahujeme, je, jako my jsme se domluvali spolu, že do těch desátý, nebo že pak uvidíme, takže jak budeš třeba, víš, když budeš cítit, tak to můžeme ukončit. Já už to tak jedu jako na chill, jenom si tak povídáme. No jasný, ne, tam se někdo ptal, proč jsem tak spocený, já mám rudý oči. No, oni píšou, že jsi zvolený, ale to špatně pochopili, tady kdo kouří jsem já spíš, když už. A Adam Kaju mi tam má nějaký, Kaju mi tam má prostě nějaký dotazy. No, oni mu to vysvětlí moderátoři, když tak. No. No to jsou přesně ty dotazy, co jsou do Ask Fotra teď, no. Já myslím, že i právě, jo, on tady není, ale možná. Tady byli s náma celou dobu. Jo, Bogiša nám posílá 100 čírů na Coca-Colu, výborně. Já jsem se dneska právě bavil s kamarádem a ten mi říkal, že to Ask Fotra u tebe dával. Já jsem se optal, proč na tebe koukal, víš? Je to, je tady s náma v chatu, myslím. Někde. Jako Hranostyle. Byl tam na začátku, tam byl. No. A to je grafický designer. A má hrozně jako vytříbený třeba filmový vkus. Má určitě jako velmi jako akademický názor i na hry, jo? Na herní jako věci. Prostě to je jedno. A takže jako proč sleduje tebe, víš, nebo proč sledoval to Ask Fotra, co ho na tom bavilo. A tak jsem zjišťoval, no prostě. A moc jsem to z něho nevytáhnul, jo. Jestli tady je, můžete napsat, když tak sám. Ale víš, řešili jsme právě, řešili jsme i tu jako, i ten jako fekální humor, nebo i nějakou rovinu třeba cringe prostě, nebo něčeho takového. A nějakýho, protože on je člověk, který se kouká jenom na vytříbené věci. A tohle mi tam nesedí, víš, ten typ toho humoru. To by mě taky zajímalo, no, jestli má vytříbený vkus, proč kouká na takový hovna. A to mně přijde jako, jak víš co, všichni koukáme na různý věci, no. Jen o některých to neradi třeba říkáme, no, i když na to koukat chceme, prostě nemusíme. Ale jako já si taky, my se třeba taky koukáme. Hranostá tady je a může to napsat líp, to je dobře. Jo? Bohdan, nevíš co, já jsem to nechtěl říkat za sebe nějak, abych ti nevsunul do úst něco, co jsem i blbě třeba od tebe pochopil, no. Ale je to prostě zajímavá otázka tady to, no. My se ale třeba taky díváme na ulici k jídlu. Když víme, že to je naprostý bullshit, ale nevím ani proč to sledujeme. Prostě no ne, ale hele, já sleduju třeba prostě, i, víš, i jsem tam sleduju prostě toho Bayera, sleduju všechny tady ty věci. Jako já sám taky si v hlavě, bizár zvláštní, no. No, sám si v hlavě jako omlouvám to takovou falešnou jako výmluvou, že si říkám, že chci být v obraze, jo. Ale to je blbost prostě, kdyby mě to vyloženě staralo, tak na to taky nekoukám, jo. Stejně mě asi zajímá, co se tam ještě dalšího stane. Takový klasický princip, no. Jo, prostě či chceš vědět, co zase tam bude za hovadinu, no. Já se koukám třeba i, jsme tady sjížděli výměny manželek a takovýhle, protože prostě jsme zvědaví, jak ty lidi fungujou prostě. Nebo já si to nedokážu odůvodnit, já vím, že to je bullshit, ale stejně se na to kouknu. Ten Bohdan mi prostě, on mi píše tady, ať to řeknu, ať to zkusím interpretovat, a že mě když tak opraví v chatu, jo. Tak já jsem to od něj chápal, takže mi prostě říkal, že jako, že v tom, je mu ten, jak to říct, ten, i ten styl toho humoru, i to, přijde mu to prostě nějakým způsobem fekální třeba, nebo že to není žádný, víš, není to žádná vysoká laťka humoru. To ne, no. Často jsou to prostě fakt jako jednoduchý věci na první signální, ale že nějakým způsobem ho to prostě zajímalo asi jako kam to ještě dál může jít, nebo nevím. A plus říkal teda, že to, co kde ho, je to, kde je to dno toho. Jako kdyby možná jo, no.
takovým jako akademickým způsobem, jako kdyby tě zkoumal jak nějaký subjekt zoo, jo, trošku. To mi tak přijde, teď já ho trošku provokuju, aby mě opravil, jo, aby to řekl přesně nebo jako správně. Ale zároveň říkal, že sledoval i ty videa, kde si třeba rozebíral, jak ty věci děláš, kde vlastně normálně popisuješ ten princip té tvorby a že tomu přišlo úplně v pohodě. Že vlastně, že možná přes tohle se dostal tomu potom Ask Fotter a tak, no, nejsem si jistý, takhle jsem to pochopil. No. A ten Ask Fotter ještě není zas tak fekální, jak ty vajny, to ještě... Ne, a on právě vždycky, když na chvilku začne bejt, tak to ten táta tvůj jako dokáže srovnat, víš, tou svojí přítomností sám od sebe, ono se to tam... A mně se líbí ta jeho reakce, dobro, to tam furt spolu, jak no když jsem odspal do těch nacistických hadrů a takový ty debilní vtipy, prostě jednoduchý, jo. No. A to jsou takový ty vtipy, který... jsou pro všechny, víš co, jako no, tyhle ty hele, jednoduchý. A když vymýšlíte ty forky, tak zvlášť teďkon s těma změnama těch věcí, jako děláš si nějakou autocenzuru sám sebe, ve smyslu, že by si řekl, tyhle, na tohle by se třeba holky koukaly blbě, a nebo naopak spíš chceš provokovat trošku? Jelikož mám asi 10% holek na kanálu, možná o dost míň, tak to nějak neřeším tohle. Jakože genderový otázky tě netrápí? A oni, ty tam ani moc tu tématiku vůbec nemáš, že jo? Většinou jsou tam chlapi se zbraněma. Tam jako moc... Ta... Na druhou stranu víš co, 10% na kanále, ale přitom máš přítelkyni, nebo víš co. A tak ta může sledovat, co děláš a může se to dotýkat i třeba nějaký věc. Tak mě spíš zajímalo třeba ne z tohohle hlediska, ale i třeba z politické korektnosti, nebo ty sám říkal, že nic jako nevypípáváš nebo tak, ale... My jsme dost nekorektní, jako teď poslední dobou, když už fakt je to... hodně zprostý třeba v těch herních videích jenom, tak to radši odstřihnu nebo se slumím, jo, zase tam nemusím nadávat každých 5 vteřin a já jsem někdy fakt zprostej, jakože fakt je to přehnaný, ale zase mi přijde zbytečný vypípávat, když jednou ve videu někdo řekne prdel nebo něco takovýho prostě. Mm-hmm. Beru potaz, když to jakoby zamířený na ty děcka ten kanál, víš co. Ale jakoby tomu našemu kanálu by se jako neměl bys na to dívat děti určitě, tyjo. Jako když po mě chtěla nějaká 8letá holka podpis, tak jsem se zhrozil, tyjo. Ty jezdíš doufám, na nějaký youtuberingy a takové. Ne, už ne, už mě to moc nebaví. Mě to tam nikdy nebavilo pořádně. Ale co to bylo? To byl geek camp nebo... Geek camp byl takovej chillovej týden, no. Mm-hmm. To bylo. A nějaký workshopy s divákama nebo s lidma nebo nic takového. Protože tam to mi přišlo na tom geek campu, si dělal něco, ne? Nebo... Tam byl ten filmeček s tím, jak vystřelujou ty, jak tam byl, jo, zase filmy versus realita to bylo, něco z toho geek campu. To jsem myslel, že jsi dělal přímo s lidma tam, s fanouškama. To jsme točili na campu, protože my jsme tam každý týden, jakoby, nejdřív to byly 2 videa, pak jedno, že jakoby za ten týden tam natočíte jedno video, jeden filmeček. A uděláte ho a pak ho tam jakoby porota těch dětí a vychovatelů prostě hodnotí. Mm-hmm. A my jsme to měli vždycky nekorektní a vždycky nás za to jebali, jak to neděláme. Pak to radši nikam nedávali, to jsem taky mazal to jedno video, kde tam... No, prostě a to jsem nemohl teda vidět, protože já jsem to stavoval teďko, on z toho netudl, že... Jak nekorektní, dej jenom příklad, to popiš, jakoby co bylo už za tou hranicí, co jsem musel smazat. Jako já jsem to smazal pro jistotu. No to nevadí, mě právě zajímá ta autocenzura, víš, mě zajímá to, kde si sám řekneš, tohle to už by mohl být problém prostě. Ať už jsou to důvody, že to vadí tobě, nebo i kvůli nějakým legal YouTube pravidlovým důvodům, jo, to je jedno prostě. Víš, co myslím? Trošku bych chtěl vidět tam, kde... Protože jsou třeba humoristi, co ti řeknou, nemám žádnou hranici prostě, jo, jako kdyby. Tak možná jsi taky takovýhle typ toho bez hranice, jo, člověka, nevím. Na to se ptám, víš? To já nedokážu posoudit. Asi, jestli to dělám kvůli tomu, že mám hranici, nebo kvůli tomu, že bych nechtěl přijít o kanál, víš co. Protože jako, víš co, já nevím, žádný humor vyloženě nepřijde blbej, pokud to není fakt něco, nevím, jako přehnaný nebo hnusnýho, nebo vyloženě, že chce někdo někomu ublížit tím, co mu píše, jako. Ale měli jsme tam prostě, to by jako nebylo nic hroznýho, ale měli jsme jako hlavní roli, hrál Kučina Černoch a byl jako detektiv a všem tam prostě nadával do bílejch. Mhm. Obrácený rasismus prostě. No jasný, no.
Ale jako nebylo to ničím přehnaný, nebylo to ničím jakoby špatný, jenom prostě jsem si říkal, radši to dám pryč, protože teď to YouTube by s tím mohlo problém mít. Tam by byl asi problém, protože nejspíš takhle, jak to popisuješ, tak to vypadá, že ten jakoby černošský hrdina, z toho bych, jako ten byl objekt toho zesměšnění, že jo, jako kdyby vlastně. Jo, jako bylo by to ty tak... Ty jsi dal do té pozice, jako... No. Ale bylo tam spíš, protože mi přišlo jako, že takový nejdrsnější z těch dětí tam, víš co, že prostě drsnej, že se hodí na fízla, který se tam s nima nesere a prostě do nich jde do všech. A postupně tam všichni chcípnou, ty děcka, no. Jinak, tomu mýmu kamarádovi Bohdanovi, grafikovi, s kterým jsem se bavil o tom, proč koukal na ten Askotter, tak on mezi tím to tam párkrát doodpověděl, jo. A najednou to doplnil tím, že píše, důležitý je říct, že jsem Petra objevil v době, kdy jsem nevěděl, co je YouTube. Já nikdy žádný Ask neviděl, až u Bendra, a byl jsem v šoku, co se na internetu děje. Já Husákovo dítě. Jo, jakože 80. ročník, víš. A, takže to je jenom doplnění. Jasný. No. tady píše Britán, že to někde viděl. No já jsem mu to posílal nedávno. On se ptal, kde to je, jak jsem mu to poslal, že to mám uložený v kompu tyhle videa. Zase mi to škoda se to úplně zbavovat, víš co, když už se s tím byla nějaká práce a není to tak hrozný. A teď nevím, proč jsme se dostali tady k tomu, na co jsem se to ptal, tam bylo něco. No, jsme se bavili o těch kempech, že jo, že jsme tam točili. O těch divácích, o... O tom, že... No, nevím. Nevím, proč jsme tam odsměřovali do toho. YouTubeoví diváci, no. Aha, ale řešili jsme to věk. Jo, ten věk, no. Jo, a ty jsi říkal, že tě někde tě požádala 8letá holčička v autogram, nebo něco takovýho. Jo. A já ani ty auto, já nevím, prostě ty podpisy mi přijde úplně divný, já chápu, že když jí fotku s někým takhle, ale čemu je mi podpis youtubera, to je už, to je fakt hrozný, jo. Koukám se na Analytics, jinak mám 93% chlapů na kanále, jo. A za poslední měsíc, ne, za tohleto čtvrtletí mám 67 sklídnutí ze Česka, 12% ze Slovenska, takže jakoby na tom PUBG je toho dost ze zahraničí, no. Ale já jsem se chtěl kouknout na ten průměr těch věků, co se ptal. No, průměr je 13 až 17 let, tu mám 8%. 18-24 mám 47% a 25-34 mám 24% a pak je to už nad 35, no. Takže já si myslím, jakože reálně to, co je nad 25, až tak jakoby mohlo být reálně ten reálnej věk, protože když si uděláš, když si uděláš prostě kanál, tak si tam většinou dáš, že ti je 18, že jo, i když ti není. Jako když se chceš dostat na ty videa od 18, tak si tam nedáváš, že ti je 50, no, jo. Jasně, jasně. Takže počítám s tím, že tak půlka je prostě tam dospělých, dejme tomu, i když to může být menší číslo, no to fakt sledují spíš mladší publikum, no. Hele, a tady se ptá What Production, proč už nejezdíš na Geek Camp? Vypadá to, že to je nějaká jako zákeřná otázka. Píše, budu rád, když odpovíš. To není zákeřná otázka, nevím, prostě se mi tam nějak nechtělo už. A hlavně naposledy, když jsme ho tam tu děli, tak jsme se vysekali v tom autě, takže se mi moc nechcel tam jezdit. Nevím, no, mně se spíš líbila ta předchozí lokace, kterou měli v té chotě Boři, no. Tam mi to přijde takový... No to je totiž tady někde jakoby mimo město v horách. A je to takový opuštěn, odlehlejší, víš co. A je to ještě v kopcích, nevím. Nechce se ti takhle na týden někam se odříznout, jo? To mi nevadilo, ale prostě tam, když jsme něco chtěli, tak jsme se zašli do města. Byli jsme tam, nevím teď pořádně, prostě už se mi nechtěl na ten kemp. Možná někdy zas pojedu, jako mě to... My jsme tam měli vždycky takový chill příjemný, protože tam jsou všichni, s kterýma se znáš, že jo? A máte to takový týden v klidu. Takže to není o nějakých osobních vazbách, tady Bad Production píše, že se tam jemu nechce jezdit, protože tam jezdí a tak. A tak. To s tím není takhle spojený. Já nevím, kde je a tak. Tak nevím.
Já ani nevím, kde je Bad Production, víš co? To můžeme zjistit, teď fakt taky nevím podle názvu. Jako na rozdíl od Taryho, já si uvědomuji, že za těma nikama jsou opravdoví lidi, jo? Akorát nevím, kdo konkrétně. Jo? Nejsou to roboti, jo? Domnívám se, že ne, jako z většiny ne, no. Nějaký Pathfinder mi tady píše. Nevím. A taky něco jako Adam Kajum. Tak to pak chápu, že si tam nechci jezdit, no. To jasný. Jako, tak nevím, no. Taryho kempy. Možná bych jel na Taryho kemp. S těma airsoftkama. Ty jo, s reálnejma. No. To už může být taky na hranici vyhrožování, nějaký, to někdo se střihne a bude z toho no jo, to je konec, no. Teď budu já v reakcích. Jako, přál jsem si mít tolik odběratelů, co má tady, ale za chvíli bude mít asi on stejně, co mám já, takže nevím, jestli to bylo by přání. Hele, a co ty ještě vlastně děláš? To, na to bych taky, ty děláš takový memíčka, nebo nejsou to memíčka, co to je? Takový jenom obrazový textový forky, to dáváš na Instagram nebo na Facebook? Je to tak, že jo? Takový fórečky jsou to. Já jsem dřív si kreslil komiksy. Komiksový, jako no. A to mě přišlo hodně zajímavý. Ale tady nevím, že... Jo, jako někde na Facebooku jsem to musel najít. No. Pár se jich tam hážu, ale nedělám to tolik. Mm-hmm. A na Instagram toho moc nedávám, jako já zase se nefotím každý den, nebo spíš tam... Ne, tohle byly takový fakt jenom, jako kdyby dvouobrázkový, tříobrázkový, takový komiksový čtverečky prostě vždycky. Jo, to bylo nějaký... z toho PUBG možná i zrovna. Různý forky to byly, no. Ale dřív právě jsme si kreslili jakoby komiksy, my jsme si kreslili komiksy na střední do všeho, jako. Tak jsem pak nějaký dával taky na Facebook, aby se to rozdělo, to dřív běžely ty memečka, že jo, takových těch ksichtů. To bylo hrozně rozjetý a to dneska už vůbec se nikam necpe mi přijde, no. A ty máš nějaký, říkal jsi, že hodně hraješ? To je no. Určitě jedna jako věc, tam někde za tebou budou krabice od her a speciálky a tady ty blbosti. A takový to komiksy, ty jsi třeba odebíral Crew a tady ty časáky, nebo jaký komiksy, když mluvíš o komiksech? Ty jsi dělal komiksy, ale víš co myslím, jestli máš za sebou nějaký takovýhle background? Ale jako to bylo v té době, kdy mi zase, já jsem si spíš nakoupil všechno pak sám. Jakože naši mi nekupovali každou pičovinu, co jsem si o ní řekl, víš co. Mm-hmm. A jako teď tady mám těch komiksů dost, ale krev jsem měl nějakou, nebo Crew teda. Pár jsem jich měl, no, nebo jich pár jich ještě mám. Pár jich máma prodala na nějakým blešáku, což jsem se... což mě fakt mrzelo, ty jo. A komiksy jako... nemám zas takový extra mega přehled, jako na těch skupinách na Facebooku. A knížky, knížky normálně čteš jako takový nebo vůbec? Nečtu knížky. Ne, mě nebaví, jakoby, vždycky jsem měl problém s těma popiskama těch prostorů nebo věcí, to mi strašně vadilo na knížkách. Já si radši přečtu ten komiks, ono to zní jako dětsky, ale já prostě, mně přijde, že to ušetří čas a jakoby příběhově to je taky dost zajímavý ty kreslené věci, to nejsou jenom prostě věci pro děcka, že jo. Mám určitě ne to, co čtu, ty jo. Ne, tak ty komiksy jsou prostě jiná forma vyprávění. I v té krvi, že jo, byly často věci, které byly pro to dospělejší publiku, nebo normálně dospělý publikum samozřejmě. Mm-hmm. Jsou různý zajímavý obrazový novely prostě. Já jako, i vlastně literárně hodnotný, jo. Já nevím, jak se to přesně jmenuje, ale takový, jak se to jmenuje? Ty myši. Grafická novela, jo, Mouse? No, Mouse, no. Prostě tak. Mouse, to jsem zrovna nečet, ale taky jsem si to chtěl koupit. Tak to jsou zrovna věci, které určitě se nedají označit jako, že jo, dětská nějaký Kačer Donald, prostě to není. A Kačera Donalda tady, toho mám tunu, to jsem čet jako dítě furt, no. Ale já to mám většinou Marvelovky, já jsem si kupoval, jak byly za těch 200 padech, prostě v trafikách. Mm-hmm. To si vždycky koupím nějakou, no, pak zjistím, že to je prostě starší třeba z 80. let. Jo, to jsou vždycky jakoby ty sešity tam poskladaný do toho jednoho celku. A on je to jakoby vždycky jeden příběh prostě po šesti sešitech většinou. Ale... Že ty starý komiksy se hrozně, to jsou hrozný, já to nesnáším. Tam na tom obrázku máš všechno, tam prostě vidíš, co se děje a ty komiksové postavy to v každý bublině říkají, co budou dělat a já to úplně nedávám.
Já už jsem si říkal, že na to natočím video, protože je to tak debilní, co, jakože já tady mám teď štít, který je neporazitelný, a já Tak mám to se dělá i ve lepší štít. filmech, že jo, prostě ty. To je takový to, že to pro jistotu prostě popisuješ obrazem, slovem, nejlépe No i... jo, ale jakoby většinou dneska v těch komiksech už to dělají, že to pochopíš toho obrázku. Ale dřív to vyloženě furt tam mluvili ty postavy, mezi dvěma pěstma tam řekli 10 vět, víš co. Který tam vůbec nemuseli bejt a... Co je na tady těch, to je vlastně ve tvrdý vazbě, že jo, to má vlastně formát knížky, tady to, o čem mluvíš, ty kolekce, nebo já nevím, jak se to jmenuje, to má nějaký název, ale nicméně tam je vždycky zajímavý na začátku a na konci, je docela dobře rozebraný třeba, proč to v té kolekci oni takhle se skládali, Jo, to je jaký super, sešity vybrali a jaký výtvarníci nebo autoři se na tom podíleli. Jsou to dvě dvoustránky vždycky, ale docela, já to kupuju právě klukovi, víš, takže mu to z toho, on ještě neumí číst, teda jo, bohužel. Na 7 let to je teda ostuda, ale nicméně tak to z toho pro mě a je to je to dobrý, zajímavý, že no. ti to vysvětlí ten zbytek, jako no. Já jsem si teď poslední koupil svazek tyho Tomb Raidera, takovou bichli za 12 stovek, jako strašně moc hezky kreslený. Ale taky ten příběh je tam místama úplně debilní, prostě že dělají nelogické věci. A jako užil jsem si to, ale strašně tam vadily tyhle ty věci, tyjo. Prostě když se děje něco, co nedává vůbec smysl. Objevil ještě píše, že má nějaký super tip na komiks na iPad, na nic. To já neznám, ale to. A web production má, hele, web production má prostě takový ty otázky jako na sociální jako směru, jo. Takže ptá se nejdřív na ten, proč už nejezdíš na, nebo nepojedeš na Geekamp. A teď se ptá, jako, proč nejezdíš na CineTube. A jestli se nekamarádíš s Atim, nebo kamarádíš, ale ne? Jako zatím jsme se dlouho nebavili, ale jako asi bychom se normálně bavili, jsme se potkali. Ale nevím, prostě na Sanctube už nevím, to nejezdí spousta youtuberů, se koukni, kdo tam jezdí z těch původních, možná Nejfake snad. Ale ani Aty už tam snad nejezdí. A teď vím, že i rušili spoustu měst, protože neměli prodaný lístky, že byly snad 2 města jenom. Nás tam trošku zklamalo, já to chápu, jakože on to chce vyprodat, víš co, takže tam vezme všechny youtubery, ale tam byly fakt filmečky, které byly totální trash. Můžeš to trošku popsat, co to je? Jako to je filmový festival složený z věcí z YouTube. Ne, to není filmový festival, to je YouTube festival. Nebo, to je prostě ale je to... pronajmeš kino v jednom městě a YouTube. Čímž je to trošku filmový festival, když je to v kině? Jasný. Ale jsou tam videa jenom youtuberů prostě, kteří se tam pozvou, je tam autogramiáda, něco se řekne na pódiu a pak se pustí třeba hodinu a půl dlouhej sestřih těch filmečků od všech youtuberů. A pak se jede dál. Teď jsme třeba takhle objeli za 2 týdny, nebo za 3 týdny 16 měst a to bylo hrozně náročný, my jsme... A to je normálně vyprodaný třeba? No, jako jo. Jo? Teď už to právě tak neletí, mi přijde, ale jak to bylo ze začátku, tak to fakt bylo vyprodaný. Tam třeba zůstalo pár míst, ale většinou to bylo vyprodaný, jakože to fakt letělo. A my jsme tam právě měli ten Jose Cooking a museli jsme to zkracovat asi o 3 minuty. Což mě strašně mrzelo, protože jakoby... Tam byl limit, jo, nějaký. Byl limit na všechny ty filmy. Že to bylo pronajatý třeba na určitou dobu, aby to vycházelo. Prostě jsme to museli zkrátit o 3 minuty, což mě fakt vadilo, tyjo, protože... Jaký stopáž je původně? 21 minut to mělo asi. To když vezmeš jako z 21 minutový věci 3 minuty, to je jako kdyby zdal 20 minut z celovečerního filmu, že jo, prostě nebo 25. No já už... Opravdě nevím ani, co jsem vystřihával, ale jsem zkracoval, kde to šlo. Na vteřiny jsem zkracoval, víš co, ty střihy, všechno, aby tam bylo co nejvíc z toho celku. A pak jsem to musel dodělat znova, protože mi přítelkyně smazala plochu, kde jsem měl 3 projekty rozdělaný. A to je jedno. Ty jsi měl projekty zálohovat nebo jako na ploše jenom? Prostě. No, já jsem si dřív dával věci na plochu, protože jsem to střihal z ní, že jo. A měl jsem tam právě nedodělaný ten toho Joseho Cooking jsem tam měl v celou verzi, tu necenzurovanou a pak tu zkrácenou cenzurovanou jsem měl ještě jinde, ale tohle se mi smazalo celý s některýma těma záběrama, takže jsem to musel totálně předělávat i z té zkrácený cenzurovaný verze a ještě mi smazala 2 projekty prostě, které nebyly sestříhaný, které jsme točili taky jako 2 minifilmečky, protože mi schovala věci do koše. Jenže já na té ploše měl víc jak 60 giga, jakož to maže automaticky, že jo, v tom případě, to je jedno, ale... No a teď jsme to zkrátili a teď tam byly takový filmečky, který fakt
nepotřebovali takovou dobu, tam třeba vím, že Moma tam měla snad 8, já nevím, kdo to zve, jestli to z vás někdo viděl, měla tam 8 minutový video, youtuberka ze Slovenska, kde se jakoby bavějí mezi sebou holky, měly to být nějaký sketchy, jako jak se asi chovají holky a kluci, ale prostě ty dialogy tam byly úplně zbytečně dlouhý, víš co, že tam prostě seděli třeba 2 nebo 3 minuty a o něčem se bavili na jeden záběr, bez střihu. A pak tam byly filmy, které fakt jakoby tam neměly být, podle mě. Že třeba běžel na chodbě, no to... Prostě to bylo špatný, bych to zkrátil. A kdo to provozoval? Jako produkčně, nebo koho to byl právě nápad? Ten Markus, jak jsme se o tom bavili. Mm-hmm. Což byl jako dobrý nápad, ono, ty lidi fakt na to lítali, víš co, ale... Pak víc youtuberů tam přestalo jezdit. A ten formát byl takový, že se to promítalo v kině, ty filmečky, a pak byla nějaká beseda s youtubery, nebo něco takového, nebo se takhle doplňovalo, nebo to bylo jenom o promítání? To bylo hlavně o tom promítání, no. Tam byla beseda předtím krátká, pak možná 5 minut jsme mi něco říkali a mohli si za náma chodit po tom promítání pro podpisy a pro fotky. Mm-hmm. To bylo všechno, no. A jako nápad to byl dobrý. Bohužel, aby se to vyprodalo, tak se tam dávali prostě youtubeři, kteří nemají jakoby s filmem nic společného, víš co, takže jakoby ty z těch skeče nebo videa byly celkem o ničem, no. Já možná ale jenom bylo tam i spousta dobrých filmů, jako od ostatních. Já jenom hodím link na ten Jose Coquín celý film na tvým YouTube, tak jsem to hodil do chatu. Kdyby to někoho zajímalo po rozhovoru, jste si to chtěli třeba pustit na dobrou noc. Jo, jinak sorry za ten zvuk, co tam je, protože je fakt špatný. My jsme jeli snad bez mikráku ještě, nebo i když jsme měli... Vtipný bylo, že ty kamery bez mikráku zněly líp než s tím mikrákem. Hele, ono totiž taky, to jsem se určitě naučil, že jo, takový to jako dobře si to nazvučit, je jako, jak to říct, takový ty základní automatické věci. Když si to neumíš nazvučit všechno, tak to někdy funguje líp, protože s těma profi nástrojima musíš umět taky náležitě pracovat, no. To je prostě... To nebyl profi nástroj, to byl normální starý Rode, jako, ale to právě nebylo nic extra. A já ty mikráky teď používám jenom na něco většího. Ani u toho PUBG jsme nepoužívali mikrofony, to nebylo tak potřeba, podle mě, protože ta sonka na tohle ty YouTube videa, to bere docela dobře ten zvuk. Ale jako mikráky tu máme, jenom je nevyužíváme tolik, no. Ale já mám se zvukem vždycky problém, jo, takže to já jsem já dělám ty obrazové věci a zvuk jo, pořešit jako vůbec neumím, no. Dej sebe extra zvukař. A měli jsme zvukaře právě potom na toho agenta Jebala, tam to dopadlo super. To nám dělali kluci, co teď dělají taky zvuk na nějakým filmu, říkal, a ty jsou fakt šikovní, jako. Ty byli super, hlavně nám vyčistili zvuku toho Joseho a dodali tam strašně moc zvuku a ambientů, prostě i zvuk toho cigára nám tam nahráli, prostě fakt to, kdyby to bylo bez nich, tak je to hrozný, to se nedá poslouchat. A tohle tu zvukovou postprodukci si u těch jiných věcí ty sám neděláš? Víš, takový jako to, dělám, že ale... jak jsou ty obrazové banky na ty efekty výstřely, tak já mám tady zvukové banky, že jo, kterýma si doruchovávám nějaký věci, i třeba já to udělám jako takovej jenom návod pro zvukaře, jak si to představuju, a on to pak třeba udělá ze svých zvuků jako na finál, že u těch komerčních věcí. Ale ve spoustu mých jako autorských věcí si takhle ruchuju z těch bank, jako co mám za tu dobu. To dělám jako. Taky. A to mě docela baví tady ta práce. Jo, jako on ten zvuk potom zabere třeba den, no. No, ale mě to, jak jsi třeba mluvil o tom, že tě nebaví to frame by frame, různý tam prostě se sraní v těch afterech, tak třeba u toho zvuku, i když je to taky piplačka, tak je to zajímavé, jako mě baví dělat tu iluzi, víš, že vezmeš nějaký zvuk, který je úplně jiný a podkreslíš tím něco a tak. To ten zvuk kolikrát je důležitější jak obraz, že jo? Je důležitý, ne? To jako je lepší, když máš hnusnou webku, než když máš špatný obraz. Třeba na stream nebo na cokoliv takhle kecacího. Hele, já mám k tomuhle takovou prastarou věc, co jsem slyšel na nějaký konferenci pro motion designéry. A to byla taková věta, on to byl v angličtině, ale v češtině je to něco jako, že jako kdyby super zvuk ti nevylepší jako blbě natočenou věc, ale špatný zvuk ti může sebelepší, jako sebelíp natočenou věc jako pokurvit prostě. To je pravda, no. Že takový je tam nevyrovnaný vztah mezi tím, no.
Je, jako je, no, to je fakt. Jako tím super zvukem to nezachráníš, ale blbý zvuk ti posede pěknou věc. No. Jako je špatný zvuk, to se mi právě docela mrzelo. U té reklamy, co jsme dělali na ohňostroje, že na konci se fakt dosral ten zvuk, jak začalo foukat. Jak jsme nebyli v tom zátiší, tak tam foukalo hrozně a jako by čistil mi to nějaký klučina na Facebooku, za což děkuju, ale se tam je cítit furt to praskání malinko a není to dobrý prostě. Ještě se tady ten Fat Production pořád ptá na to, jaký filmy z toho cinetypu bys teda vypíchnul jako dobrý, jo? Ty naše, co jsme tam měli, prosím tě. Já teď nevím, co tam bylo. Ale a jsou ještě nějaký tady v českým, protože já to vlastně nevím. Kromě toho Michala Orsavy, tady v době jako fakt dělal, a to fakt beru ještě, že to je jiný typ kategorie, i jiný typ jako nějakýho, oni reagují na ty filmový, nebo víš co, no to je jedno, ale i když jsou tam taky sociál, je to jiný způsob tvoření. Jasný, jasný. Ale jako napadá tě někdo ještě další? Jako kdo tady dělá něco takhle hodně jako postprodukčního v českém YouTube prostředí? Oni jakoby, většina z nich už od těch efektů odešla mi přijde, co to dělali. Jako dřív třeba Macharovský, ten byl, ten dělal super věci, lepší jak já dneska. Ten pak s tím přestal, už je hodně starý. Vidrail dělal taky efekty, prostě nějaký Star Wars, kouzla. Vaďák taky myslím používal efekty. A ne tak moc a jako pár lidí tu je, ale není to rozsáhlý prostě, víš co. Většinou si ty větší youtubeři to nechají udělat někde, no. A když opomineme ty efekty a zeptal bych se na to samý, ale čistě jakoby přes ty, že ten tvůj content, když pominu ty vajny, ale i ty vajny, jsou to prostě skeče, dejme tomu, jsou to skečový videa, že jo, asi tak bych to mohl nazvat, všechno, i ty krátké filmečky, ty vajny a tak, není to vlogy, máš tam taky sem tam ty věci, co spadají do kategorie vlogů, ale ten main content jsou podle mě skeče, tak je tady ještě i třeba v Česku, jako, nebo konkrétně v Česku. Někoho třeba ty koukáš třeba možná. Nebo tak. Já to moc nesleduju v Česku. Ne, protože mně přijde, že to je fakt druh kontentu, který je náročnější na tu výrobu logicky. A že to prostě moc lidí nedělá. Ne? Jako jsou tady, ale většina se mi ani nelíbí jakoby z těch, co znám. Že to jsou takový ty, už i na mě cringe. A fakt mě nenapadá, jako kluci, co dělali, říkám, Vadim a Vidrel, já nevím, jestli jsi viděl třeba ten Watch Dogs od nich, jak dělali jako i sketch. Což bylo strašně hezky natočený, příběhově mě to tak nebavilo, ale bylo to hezky natočený, fakt. Pak jsme točili, vlastně, jsme dělali jakoby trailer na to How To, já nevím, jestli jsi to viděl How To vůbec. To mělo být jako... já ti tady pošlu odkaz, když tak se koukněte. Možná to, do toho Facebooku mi to pošli, protože jo. Ono by to překrylo tvojí webku. Já jsem to poslal do toho. Jo, už to poslal? Tak, ale když tak, jo, díky. Do Twitche. Tak já překlovám jenom, abych to pustil mezi námi. Peřinku. Tak tam jakoby jsem jenom hrál, což bylo taky super, když se o nic nemusíš starat, tak jsme tam jenom hráli. Oni měli jako menší režii. Měli půjčenou redku a točili prostě jakoby trailer, že z toho chtěli udělat jaký internetový seriál, no. Ale nevybrali se na to prachy, takže nevím, jestli to ještě něco bude, ale... Taky jsme tam měli hrozný fuck upy, my jsme tam měli Mustanga, kterým když se rozjel ten kaskadér vlastně, ne, on se ani nerozjel, ten Mustang se instantně odjebal. Nějaký hřídele se tam odtrhali prostě, takže to jsme museli řešit ještě náhradu auta. Ale měli tam taky praktické efekty, kaskadéry, jako všechno, že... Jo, to vypadá jakoby filmově prostě, když to takhle řeknu, no. Jo, jako jo, je to už takový větší level, no. Jakože tam fakt měli ostřiče, víš co... Všechno, no. Jo. Já to vůbec neznám, to je zajímavé, tam to se podívám potom. Je to takový myšmaš jenom tohleto, jsme to točili asi 3 dny. Jo, jasně, to... A takže to není, jo? To nevzniklo, nebo co to je teda, nebo... To měl být jakoby taková upoutávka, on tam má jeden... Je to vlastně pilot, jakoby svým způsobem. Ne, je tohle jenom teaser nějaký nebo tak něco? Je to takovej trailer pilot, protože to vyloženě o ničem není, jenom aby to... Co by tam mohlo být, aby ty lidi to nabudilo, jako no. Tady právě se nám dojebal ten Mustang, takže to museli vymyslet, jak to obejít, no.
Mustang ne, jo. Mustang nevím, jestli vůbec ještě jede. No, ale právě jsem v té kukle taky, protože jsme neměli dost lidí, takže jsem tady ještě hrál za kuklence. Ten, co je přímo proti kameře? Ten, co je ve prostřed, no. To vypadá zajímavě. Já totiž tohle vůbec tady, to je, nedávno jsem objevil, že jsou tady třeba youtubeři. Měl jsem tady jako hosta Adelu, která dělá prostě animace. Že je tady takový svět jako youtuberů, co dělají vyloženě animovanou tvorbu, víš, 2D animace, nebo i ty věci, co sdělali s tím legem, nebo tak. Ale spíš jako vyloženě počítači, normálně ploškový animace nějaký, nebo tak. 3Dčko moc ne, místama. Tak mě zajímalo, jestli je tady nějaký podobný svět, jakoby těch sketchových youtuberů. Ne? Takhle se na to nešikovně ptám. Trošku. Oni ty sketchy jsou vždycky prostě mezi těch výplní těch normálních videí typických, že jo. Jak to dělám já, jakože to není furt, no, takže jako člověk si to nemusí všimnout, protože to je zahlcený těma jinýma videama, no. To auto vypadá moc dobře. Je škoda, jo, že ten... vypadá to hezky, ale... ještě jsem si vzpomněl, ten už netočí Guy known as Eric, ten měl hrozně hezký efekty dřív. A ještě psal ten, Honza Gritz psal, že Jesse Pitela. Pitelu, Jesseho Pitelu. Že jestli se o někdo pamatuje, že dělal kdysi na YouTube VFX věci, občas já i tutoriály, si a že nějakou dobu žije v USA a dělá hodně Max. Phoenix tutoriál, pokud by to někoho zajímalo. Phoenix tutoriál, jo. Já vím, že jsem ho nesnášel, Pitelu, když jsem začínal. To byl jediný, co tu dělal ty efekty. Ale mně se nelíbily, protože mi to přišlo odfláknutý prostě v té době. A mělo to views, víš co, tak prostě mě to úplně iritovalo, že to bylo takový ohovně, nevypadalo to vyloženě hezky, ale ten se posunul jako dost, no. No, Sonic se ptá na toho Macharovskýho, toho jsi zmiňoval, že jo? To jsem zmiňoval, já nevím, jestli má něco na YouTubeku. Macharovský. Já ty zkusil nějaký druhý link. Nemůžu to najít. To je Slovák, myslím. Ten už taky moc netočil, no. A tady to, co zkusil ten druhý link, ten Guy Knows as Eric. To je Slovák, myslím, no. A ten tam měl třeba na Greenu, já nevím, jestli tam má. To Minecraft Better House, to třeba bylo hrozně hezký, jako. To je... Ten už byl jako fakt vymakaný, no, to má hezčí než my dneska i to. Jo, to je přímo to, co jsi poslal. Přestali prostě, no. Tohle video spíše na efekty, no, s čím posílám teď. Jo, tohle, no, už to vidím. Počkat, to je oboje stejný. Jo, já jsem to našel, víš. Jo, sorry. Dobrý. Jo, tak to já se pak podívám. Jsem rád, že mě to prostě baví, víš, tady ta tvorba. Jakoby jo, on... jako já jsem to taky hledal takhle. Je toho málo tady, no. A ještě přemýšlím, ještě někdo mě napadl, ale teď nevím, no. Teď se nespomínu. Nikotinec cechu, to je dobrý, ale to prostě občas lidi... Ten chat je tady od toho, aby se lidi vyjadřovali, tak se vyjadřují, no, každý podle svýho, že jo. To je na naší pozornosti, čemu to budeme věnovat. A ty si teda říkal, že mimo to, že bys chtěl víc, nebo zase dělat ty, jakoby ten, ty herní věci, herní logiku, games logic v tomhle stylu, tak zároveň, že nějaký filmeček 20-minutový, že máš ten víc jakoby víc normálně narrativní příběh, nejenom nějaká střílečka nebo něco takového. A to máš v plánu jako nějak hodně jako volně, nebo to už se nějak rysuje, že na to třeba začínáš dělat nebo něco takového? Já mám jako v hlavě ten příběh k tomu, ale potřebuju si ho domyslet pořádně. Máš ho v hlavě, nebo ho máš jako napsaný jako scénář? Nemáš no scénář.
Nemám scénář, dokud si to nerozmyslím, jak to chci, tak to nechci psát, no. Hele, a víš, že někdy... Jako měl bych to psát, já vím, jenom jsem debil. Ne, ono totiž, jakoby při tom psaní, probíhá při tom, jak to píšeš a prostě definuješ v té psané podobě, tak to je určitý proces té tvorby, který v té hlavě jako nejde udělat, víš? Že to je důležitá věc, jako, že vlastně ta určitá část vznikne v té hlavě, to je jasný. A potom ta druhá půlka té tvorby, toho námětu nebo scénáře, prostě probíhá právě tím samotným psaním. Tak jako když děláš něco v těch efektech, nebo s tím obrazem, tak taky až při té tvorbě ti dojde, tady bych měl něco přidat, tady něco ubrat, nebo tohle musím překomponovat. Víš, že to dotvoříš to až při té práci s tím, tak u toho textu je to to samý, no. Takže to napiš prostě. Dobře. Jak tam někdo píše Pavel Tuček, toho jsem myslel, no. Ale ten už taky moc netočí. Ten dělal takový krátký efektový videa přímo totiž. A měl to hezký, no. A The Few taky. The Few Productions, ty taky mají dobrý, ale ty taky snad už netočí. Bo to jsou spíš jako produkce, takže... Oni se tím začali prostě živit, tím pádem opustili tu tvorbu na tom YouTube. No jasný. Já myslím, že oni teď jedou s dronama snad, ne? Natáčejí hodně. To je zajímavý, že tady ty všichni, co posíláte, tak mají jako, i když ne, ten... O, to, že to je ten vidr, jo? Ale kde je tam to video, počkej. Mě zajímají ty odběratele, víš? Že jako kdyby... Vidr má 300 tisíc asi, no. Ale třeba ten Guy Knows Us Eric, tak ten má jenom 11, nebo jenom, no, tak furt je to dost, že jo. Ale 11 tisíc, no. Ahoj, Verunko. Jo, zdravíme všichni, co tady jsou. My už, já to zase přepnu do toho druhého layoutu, ať to tady, ať tady nemáme mezi sebou ten cvak. Tak, Petře, já to asi pomalu ten rozhovor ukončíme. Já ti moc děkuju. Já jsem to, co mě celou dobu, jak jsem se tě ptal, víš, jestli není něco, co jsme neřekli, tak to bylo, podvědomě jsem směřoval k tomu herectví tvýmu tam a to jsme probrali, tak to jsem rád, že jsem to nakonec jako vydovoval. Tak moc díky, že jsi na to udělal takhle ty 4 hodinky v nejvýšším času. Jo, nemáš zač. To uteklo rychleji, než jsem čekal, jako ty. Chápu, že tady máš pak 5hodinový streamy. jo, to... My si někdy v 10 hodin vždycky říkáme, jako, že se optám, víš hosta, jako, víš kolik je teď hodin a jsou překvapený, že už je 10 prostě, protože to nečekají. Hranosta se ještě ptá, všechno je to napodobování filmového průmyslu. Dokázal by dnešní host říct, jestli je na YouTube obsah, který je svůj, originální? Jako jestli je nějaký formát YouTubeový, který vznikl na tom YouTube a není to variace na nějakou televizní nebo filmovou, vlastně filmový formát. Asi na to se ptá Hranosta. To je hrozně těžký, tyjo, za tu dobu, co běžejí filmy, prostě. To já můžu říct prostě, že cokoliv jsme točili, není něčím originální, když to byl náš nápad, náš příběh, že jo. Jako, podle mě jsou nějaký přímo jakoby programy, když to řeknu blbě, na YouTubeku, nebo videa, které byly originální, když je někdo udělal poprvý, ale tam se všechno prostě teď kopíruje, že jo, všechno se předělává. Že to je těžký, no. Ty skeče nebo filmečky prostě vždycky budou něčím originální, když dneska, když se díváte na film, tak jako už čekáte, co se tam třeba stane, nebo někdy to je prostě předvídatelný, protože už jste to někde viděli, nebo jste to všechno ze filmu jste někde viděli, ale to neznamená, že to není dobrý, že jo. Nevím, jako, mě vyloženě tady to, jak píše, vadí, když je něco fakt okopčenýho, třeba jako sketch. Nějaký youtuber si vezme zahraniční sketch a přetočí ho. To úplně nedávám, nebo že přetočí cizí video jen... Nebo že si top kanál vezme cizí obsah a předabuje to do češtiny. To mi přijde jako úplně to nejhorší. Což je to, co dělá třeba teď ten Fizi, že jo? Jo, jako bere ty koncepty. To ještě není tak hrozně, když přetočíš něčí film, že jo? Ale kdyby ten Fizi to aspoň dělal pořádně, tam je z toho cítit, jak to prostě není reálný nic z toho. Je to taková hovadina, teď je to blbě koukal, zahraný, no. No, teď oni neumějí... Něco s tím hrozný. Luxusem, s tím hotelem, jak byli v tom... No to byla hovadina, ale teď tam má ještě horší věci, že kdo otevře bednu, dostane 50 tisíc, tyjo. A je prostě vidět, jak je to jen
Na hraní to je prostě debilní dřevěná bedna, která je zasklená, no. A on do toho řeže motorovkou ze strany, kterou ani nemůže, no to je jedno. To je zbytečný vysvětlovat vůbec to, kdo to viděl, tak bude vědět. Ale já nemluvím o dabinku, víš jak, já myslím, když předabuješ cizí věc a vydáš to jako top list prostě videa a máš jeho záběry, všechno. Prostě, že si ukradneš něčí práci a předěláš si to dabingem a vydáváš to za svý, což tady ty top listy dělají. To není dubbing. A on se ten, jako ten Hranostyle, Bohdan, on se ptal spíš na to, jestli bys dokázal i z toho youtuberského jako hlediska, jako jestli tady je formát. A já si můžu představit, že tam musí být nějaký formát, který nikdy neměl opodstatnění, jako aby byl třeba v televizi. Ani ta technologie televize to třeba neumožňuje, víš. Samozřejmě takový ty, já nevím, nějaký, jako... No to je těžký, no. Jestli je něco, co bys mohl... Co by z tvýho pohledu bylo jako to, co bys... Jestli je něco na tom YouTube, co nenajdeš vlastně v televizi nebo v kině. Ale myslím, že takhle se ptal, ale rozumím tomu, že to je možná těžké na to odpovědět, no. Case openingy, prej. No jasný, ty v televizi nebyly. No i když třeba jako i kufr. Tam se naotvíralo, že, case. Hele a teďkon, víš, jak byla teďkon ta kauza s tím, že odvezl Babiš tomu Trumpovi tu pistoli? Jo. A já bych úplně čekal, že někdo jako ty uděláš prostě mimíčko, kde bude tady ta pistole jako součást nějakého jako otvírání case, víš, jako hell case, prostě. Jako pravda vítězí na té hlavní, víš, jako to je skin do CSK jak prase, jako to mně přijde. Tohle bych udělal jako skin do CSK, no. Pravda vítězí, tyjo, Babišovu. A ještě to je CZ a co je v CSku, že jo. Je to přímo nějaká zbraň, co tam je? Jo, jako je tam, jo, je tam trošku poupravená, ale je tam jakoby ta CZ, no. Je otázka, kolik jako děcek, co hrajou CSko, ne, že by děcka, tady třeba Standašou taky hraje CSko a jsou v tom dobrý, vždycky se domlouvají si jít na Ačko nebo na Bčko, co já vím, já tomu nerozumím, ale přijde mi, že mají strategie, jo. A tak kdo to si takhle sváže s tím Babišem, no, ale... Mohl by to být funny skin tam. Já myslím, že jako ty lidi, co to hrajou a vědí to, jak si z toho možná dělají srandu, jako. Mm-hmm. Ale byl by to vtipný skin, ale je tam možná i takový docela podobný, že to je takový trošku dozlatová, jestli se nepletu. A já už jsem to dlouho nehrál, já jsem to pak přestal hrát, tak jsem přestal streamovat. A jak vyšly Battle Royale hry. Hele, my tady vždycky, když končím na tom rozhovoru, tak to někam jako posílám ty diváky. A na tebe přišlo, a to já si nedělám iluzi, protože vím ty čísla z těch mých jiných rozhovorů, tak je tady prostě jako 100 lidí, nebo víš, jako jenom kvůli tobě, tak si tak jako, že to nechci určit sám, kam ty lidi pošlem. Máš někoho na Twitchi, komu bys chtěl dát diváky, kdo to třeba teďkon vysílá? Máš tam někoho v odběrech nebo něco takového? Vidíš tam někoho, nebo koho vyberem? Kam ty Hele, diváky já vůbec pošlem? Nevím. Kam bys si mohl poslat ty diváky? Já bych věděl kam, ale to radši říkat nebudu. Jak to? To řekni. Bayer nestreamuje třeba. Nemyslím si, že on na Twitchi ještě nezačal. Já myslím, že to jednou zkoušel, že mu tam nějaký ten týpek poradil kompa, který byl totální shit. Uh-huh. A že pak už přestal, no. On má tu technologickou bariéru trošku, no. Hry? Ale je tady, samozřejmě, my tady často hostujeme, je tady Coffee Harry, to je prostě kluk, který jakoby programuje v Blenderu, dělá prostě svoji hru. Mm-hmm. A je to neuvěřitelný pracant, trošku upír, nespí. Co tím... dělá za hru? No sci-fičko, takovou adventuru, nebo jako při, jak se to jmenuje, když tam máš survival, to je. Jo, tak survival asi. Jo, a vlastně ji dělá celou sám, víš, od toho programu, programování přes tu modelování po v podstatě po ten design a tak. Jo, v Unity. Jo, kdyby, aha, takže to, že jsme řekli Blender, tak ho to asi teď nadzvedlo ze židle. Tak to je vorec. Já jsem si zkoušel v Unrealu něco stavět, jako jsem si postavil kus mapy, ale... Hele, já ti to posílám do chatu, nedal, jenom no. Odkaz na něj, se na to podívej v tom Facebooku. A jestli ti to přijde sympatický, jak bychom tam mohli ty diváky naše dnešní poslat a tím bychom ten rozhovor dneska ukončili. Já chci ještě já říct, to takhle mi... poslal klidně, když dělá hru. To je a děláš sci-fičko, jo, to je super věc. Ty jsi mluvil o tom, že jsi měl vždycky, ti přišli, že se tady nedělají ty akční filmy, tak to je takový to, co bys sem, jako, co,
To je, já to mám trošku s tím scifíčkem, víš, že mě zazajímá To hodně se to tady taky scifi. nedělá, no. Tady se dělají komedie, černý komedie z doby komoušů a historický film z druhé světové přijde. Ale i to postapo by se tady dalo dělat, jo. Na to, No ty to tady baráky je úplně máme, všude, no, prostě, no. postapu by tu šlo. To si myslím, že jako, a to už od toho scifíčka není daleko. Ostatně ani od těch zbraních, o kterých mluvíš ty. Hele, já jsem znova ještě jednou moc poděkuju za ten rozhovor. Já děkuju, že jsi mě pozval. Děkujeme divákům určitě, že se koukali za ty číry, co poslal někdo do Charlie, posílal, že jo, na kolu. A tady byly nějaký ty různý dotazy, víš, lidi ti říkali o té lenosti jsme se bavili a tak. Já bych si z toho nic nedělal. Za mě, jak jsem to říkal předtím, já jsem prostě rád, že jako čím víc lidí si budou s tím obrazem hrát, za mě je to jedině dobře prostě, no. Já to mám rád a jsem rád, že tady i na tom českém YouTube jsou tvůrci jako seš ty prostě, no. Takže ještě jako jsem moc rád, že si přijmul ten tu nabídku na ten rozhovor a že jsem tě mohl i s celým divákům tady jako představit prostě, no, takhle. Takže moc děkuju, Tak Petře. já děkuju, no. Doufám, že se nějak posunu a že nebudu prokrastinovat ještě dalších 30 let, no. Uvidíme. Hele, ono tě něco, ty podmínky YouTube tě donutí, já z tohohle nemám strach. Jo, to je asi dost možný, no. Nebo prostě přijde dítě, víš, nebo jsou takový různý vnější motivační věci, které s člověkem zamávají prostě, no, takže vůbec bych se nebal. Někdy něco přijde. Lidi, mějte se moc hezky. A tady běžte naštít Coffee Herio, modeluje tam kosmonauta. Jako musíte mu poradit, jo. Teď to zrovna svítí a myslím, že bez vaší rady to tu volumetrii tam neudělá dobře, jo. Tak mu to běžte trošku pohejtit, jo. Mějte se, díky, že jste sledovali. Jo. Čau. Čau lidi.